Vítejte u 31. epizody podcastu Myšlení finančníků. Moje jméno je Michal Doubek a vítám u nás ve studiu i mého dnešního hosta. Tím je Petr Borkovec, spolumajitel poradenské společnosti Partners. Petře, dobrý den. Dobrý Já jsem moc rád, že jste přijal pozvání k mikrofonu a, a můžeme si tak popovídat o vašem unikátním příběhu. Ale ještě než se na něj podíváme, chtěl bych poděkovat určitě našemu hlavnímu partnerovi, bez kterého by tento podcast nemohl vzniknout a tím je společnost Reynet. Reinet provozuje nejoblíbenější cloudové CRM v České republice, které pomáhá firmám jako Liftago, Remax, AAA Auto a mnoho dalším obchodníkům rukněte na jejich webové stránky www.rainet.cz a třeba zjistíte, že se bude hodit i do vašeho podnikání. A já jim samozřejmě moc děkuju za podporu. No a teď se pojďme podívat na rozhovor, na který jste se určitě moc těšili. Petře, já se všech hostů na začátku ptám na stejnou otázku. Takže i vás to nemine. A to je, zajímá mě, jakým způsobem jste se dostal do financí. Protože nevždycky je to dětský sen stát se finančním poradcem, investorem, majitelem poradenské společnosti. Tak vzpomenete si ještě, jak to bylo u vás, čím jste chtěl být jako dítě? Tak záleží na tom, v jak, které fázi. Já, já jsem neměl žádný takový ty že bych chtěl být policista, hasič nebo něco podobného. Ale už od mala mě šlo hraní člověče, nezlob se o peníze. A byl jsem v tom relativně rychlej a tehdy za komunismu vím, že si pamatuju, že jsem a chtěl být matematik, protože mi z čísly šlo. Bavilo mě to, když vám něco jde, a bavilo, tak vás to baví, a když vás to baví, jak vám to jde a, a je to taková ta spirála úspěchu. A, a když a vlastně. Samozřejmě jsem už se rozhodoval o střední škole, tak už jsem uvažoval, už to nebylo o té matematice, protože už vlastně, což jsem si neměl představit, co to je vlastně jako přesně za práci, co bych tam měl vlastně jako dělat, Já, ale už jsem měl na výběr víc možností, takže tehdy jsem se rozhodl jít na obchodní akademii, protože jsem chtěl dělat tak nějak obchod a účetnictví a a ta obchodní akademie byla taková konkrétní, matatelná oproti Gimplům, navíc u nás vlastně nikdo moc vysokou školu neměl takže já jsem chtěl po střední škole něco jako konkrétně už umět, s čím bych mohl vlastně jít teda do terénu. No a když jsem skončil střední školu, tak už jsem věděl, že chci dělat v oblasti financí a ekonomiky, ekonomie. Takže vás to nadchlo už na té střední škole teda? No, mě, mě bavily čísla prostě a, a čísla jsou k financím hrozně blízko, takže nejdřív mě, mě, bavilo asi to účetnictví a, a a, a vlastně vůbec celý ten systém těchto tehdy ještě jako finančního účetnictví. No a když jsem potom byl na výšce, tak už jsem inklinoval k financím opravdu hodně a, to už jsem věděl, že vlastně bych chtěl ty finance dělat, akorát nejdřív to bylo spíš na té akademické úrovni, kdy jsem vlastně potom byl pomocná vědecká síla a pak jsem to nějak chvilku učil a a pak se to jenom do té praxe už dostalo jako náhodou, že samozřejmě, že bych snil, že budu finanční poradce, to asi ne, to jsem si neuměl ani představit, to, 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 na tu realitu jsem narazil až později, ale ty finance, akcie, kapitálové trhy, mezinárodní finance, nebo tady ty všechny, všechny, věci v souvislosti finančním trhu mě už od výšky prostě hrozně bavily a zajímaly a chtěl jsem v tom být aktivní. A akorát samozřejmě nejdřív jsem si pod tím představoval ještě v prváku, v druháku, když jsem se účastnil takových těch private invest, uh, se to jmenuje private investor, se to mi jmenovala ta společnost uh, těch, těch, uh, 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 tehdy, tehdy, to měli jako takovou tu soutěž, že si člověk tam měl modelový portfolio a mohl vyhrát nějaký peníze, já jsem vždycky vyhrál maximálně nějaký časopis, takže to mě bavilo relativně brzo. a uh, uh, takže tak, no. Já s financím jsem inklinoval vlastně relativně, relativně brzo. Mm, Takže v podstatě o ty střední, střední školy. A vy jste nastupoval na střední školu někdy jako chvíli po revoluci, myslím, mm. nějaký 92. Mm -hmm. rok, plus, plus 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 minus. Uh, jak vlastně učila se něco, vlastně věděli ti učitelé něco o, o, o financích a o, o ekonomii v té době? <laughs> tak to jsem se nedozvěděl ani na vysoké škole. <laughs> Já myslím, že jako moje takový první přístup, prostě to musím říct, prostě do, do světa financí a ten mě natchnul a podle mě získal byla kniha Peníze a vy, a což byla ne, naprosto neuvěřitelná knížka, kterou jsem prostě snad přečetl dvakrát, a kde to prostě byl náhled do, do všeho. Tam bylo prostě teorie portfolia a všechno tak hezky jako selským rozumem jako pojato. A, tak, a, to jsem podle mě četl někde na konci střední, možná na začátku výšky, tak nějak už jsem to přesně, kdy to bylo. A pak už vím, že když jsem měl sbírat maliny a jahody do Skocka, což byl někdy prvák, druhák na výšce, prvák, tak, tak, tam už jsem si jako vezl mnohem větší jako bifle, jako finanční trhy od musílka a podobně, abych to jako chroustal a tam jsem nadšeně chodil do, do Waterstones, a teď tam chodím s dcerou, ta prostě těch pět pater prostě, miluje a je to jako úžasný, já tam tak pohledal ty, ty to know-how finanční prostě v těch zahraničních knížkách, abych to na té akademické sféře mohl, mohl používat, takže na střední ještě ne, ale na střední škole, říkám, tam to bylo o tom účetnictví, o tom finančním účetnictví, o těch poměrových ukazatelích a to prostě mě bavilo, no. mm. Takže peníze a vy, dá se to sehnat ještě někde? Já si myslím, že ne, no. že ne a je to hrozná škoda. Uh... Ani to doma už nemám, ale prostě dodnes na to nemůžu zapomenout. No? Hmm, tak, tak se můžete podívat na knížku Peníze a vy třeba v nějakých antikvariátech nebo někde v nějakých ztracených knihovnách, tak ještě, ještě najdeme. To znamená, že v podstatě ta cesta, protože vy jste v roce 96 nastoupil na PEVKU, provozní ekonomickou fakultu na Mendelové univerzitě tady v Brně, tak to vlastně se tak nabízelo asi, že, z té obchodky, nebo zkoušel jste i třeba Ma Ma Masarykou univerzitu, třeba jako ekonomickou správní fakultu, tu tehdy nevím, jestli třeba VUT už mělo tu podnikatelskou. Hmm, přiznám si, že tohle si pamatuju hrozně málo. Já si, myslím, že jsem byl tyhle dvě výšky, že jsem zkoušel a, a ani nevím, jestli mě vůbec na tu ekonomku na masaličku tehdy přijali nebo ne, ale prostě vybral jsem si Pevku a zaprvé zase jsem tam měl ten jako pocit té hmatatelnosti tím, že to bylo spojeno s tím zemědělstvím, což jsem teda. Což ne, že bych chtěl dělat to zemědělství, já jsem tomu byl úplně tragické, byly to předměty, které mě vždycky jako nešly, ale zase vždycky jsem si říkal, že hezký všechny ty operační managementy a všechny ty výpočty a všechny ty ekonomické statistiky a statistiky tak dělat nad něčím reálným, nad nějakým reálným segmentem, nad nějakým reálným oborem. Navíc tehdy tam ještě finanční obor nebyl, ba, ten obor byla vlastně manažerská ekonomika. A, takže a u nic dalšího jsem už neskoušel, byly to tyhle dvě, si myslím. Hmm. A byla to dejme tomu jako jasná cesta, že půjdete na vysokou školu, já jenom proč se na to ptám, protože já jsem si našel, že vy nepocházíte z nějaký bohatý, vysokoškolský, prostě extra převzdělaný a šlechtický rodiny. Aspoň teda, nešel jsem nějak ne. extra daleko, ale tak byla to jakoby, bylo to automatika, že půjdete prostě na vysokou školu, nebo jste i přemýšlel, že půjdete postřední do práce. Tak já jsem měl rodinný zázemí, skvělý a docela přísný, vlastně někdy do, do konce té základky a od té střední už jsem byl takový jako samoroz, že vlastně uh, rodiče samozřejmě hlídali, abych se choval slušně. A uh, u mě to zase bylo takový jako jednoduchý, já jsem byl relativně nerd, pařme na počítačové hry a všechny možné RPGčka, takže mě zase tak jako úplně, to měli horší s mojí ségrou. Uh, takže už jsem šel střední, tak to jsem jenom oznámil a tím jako vlastně skončilo tak nějak jako zájem mých rodičů úplně o to, co dělám. Do té doby se se mnou jako ba... samozřejmě mě táta třeba učil nějaké věci, ale pak tím, že opravdu jako v rodině s výškou si myslím, že jsem x generací za mě jediný, ale úplně za mnou prababička už měla jako velmi úspěšný bratry a, my jsme jako z poloviny židovská rodina, rod Landau a tam byl jako hodně chytrý lidí, někde hodně, hodně daleko, nikdy jsem vlastně jako nepotkal, a, takže, takže vedený, jsem, vedený, jsem, k tomu nebyl. Na druhou stranu a, asi jako to vzdělání v rodině vždycky bylo řečeno, jako, že vzdělání ti neuškodí a, a, asi se mě ani pracovat nechtělo nějak zásadně, že bych si říkal postřední, tak teďka super, pojďme jako něco dělat. A, a to studium mě šlo, takže jít vlastně na výšku, potom byl nějaký jako vyústění už relativně logický, že jste třídy, té obchodní akademie, já myslím, že ta obchodní akademie byla jako superová škola. A kromě toho jsem se tam naučil všema deseti psát, což jako dodnes je jako brutální know-how, za který jsem hodně vděčný, těsnopis jsem zapomněl, ale, ale bylo hodně prostě, bylo to jako prakticky, bylo to hezký, takže mi studium vlastně bavilo, takže jsem ani neuvažoval, že bych šel něco jiného než výšku zkusit mm -hmm. a, a šel jsem prostě na výšku a už jsem pak šel dál. No. Mm -hmm. Ale nelitujete toho asi před, předpokládám? Vůbec, vůbec. A já jako přestože samozřejmě ta škola je v mnoha věcech teoretická, Uh, tak uh, tak prostě já jsem ty znalosti z té výšky hrozně dlouho vlastně a dodnes je využívám. Uh, všechny ty věci, které na té škole jsou teoretické, tak v praxi se ukáž, ukazují jako praktické. A i takový nesmysl, jako uh, historie managementu, tak vlastně mi přijde, že do toho dodnes čerpám a jsem schopen pojmenovat svůj manažerský styl. Uh, takže, takže já jsem na tu školu vlastně jako hrozně rád, že jsem se tam naučil hodně věcí. A já jsem dlouho myslel, že tam i jako budu, že prostě půjdu tou akademickou uh, kariérou, mm -hmm. a, protože jsem tam, tam jsem se relativně jako rychle uchytl, měl jsem jako dobrý vlastně postavení na ústavu financí a, a pak se to jenom prostě změnilo tím, že přišly další příležitosti a, a pak tam bylo nějaký zklamání s očekávání toho, jaká ta akademická kariéra vlastně je. A, takže, takže pak jsem šel do té praxe, ještě dlouho jsem pak na té škole konec konců byl No. no, já tady mám napsaný, že vlastně od června 2000, tak to jste byl nějakým čtvrtákům, plus, plus plus minus, tak jste se stal teda asistentem, plus jste i učil vlastně finanční trhy, mezinárodní finance a tak dále, že vás to vlastně muselo fakt bavit. Hmm. Takže... Mě na začátku mě extrémně bavila analýza akcí, další taková knížka, kterou si pamatuju, já jsem za stolik jako a když už nějakou, tak mě fakt jako chytla, tak byly kost, byla kostolány o psychologická analýza. Uh, nebo takhle teorie spekulativních bublin, no ale já jsem si s toho udělal tu psychologickou analýzu, takže mě tehdy hrozně zajímala fundamentální analýza, technická analýza, psychologická analýza. Uh, diplomku jsem vlastně na to psal, uh, pak jsem na to psal i nějaký vědecký práce, nebo já jsem si myslel, že jsou to vědecké práce, a, a, vlastně o dlouhý roky jsem tam učil, pak když jsem už začal vlastně jako v praxi, tak jsem tam ještě o dlouhý roky učil vlastně jako na vedlejší úvazek, tak jak to jako asi dělala spousta lidí vlastně na tom ústavu. A, a, asi bych tam i zůstal a vyžíval se v té kreativitě, ale vlastně pak jsem myslel, že ta kreativita tam nebyla úplně jako vítaná, no? že to bylo takový, že rychle získej PhD, pak získají teda toho docenta, potřebujeme vlastně jako ty docenty a PhD na ústavu, hmm. na ústavu. A když jsem psal dizertačku, tak to bylo takový z zabitý hláškou. Hlavně nevymýšlení nic moc novýho. Já jsem začal psát v angličtině navíc, protože jsem chtěl, aby se to dalo někde publikovat. A už tedy jsem, když už jsem něco dělal, tak já jsem vždycky chtěl něco dělat jako pořádně, aby to k něčemu bylo. Tak tam bylo doporučeno, no, hlavně to nepíš v angličtině a hlavně nic moc dalšího jako velkého nevymýšlej, hlavně získej to PhD a bude to dobrý. <laughs> Ale to bylo jako specifikum té doby a toho ústavu, ne té školy. No, tam to bylo strašně individuální a já jsem byl v prostředí, který tehdy úplně k tomu jako nějaké velké kreativitě a inovativnosti nevedl. Já se teda trošku bojím, jestli to není dost podobný ještě dneska pořád, nebo vnímáte, že se to změnilo trošku k lepšímu? No tak já obecně na vzdělávací systém a školský systém v Česku mám názor, který není úplně jako dvakrát pozitivní, myslím, že by se to dal dělat uh, zádově lépe a zejména, když prostě člověk pak už absolvuje i nějaké věci v zahraničí, tak vidět ten přístup a uh, přístup uh, profesorů je někde jinde, ale z to tomu trošku odpovídá odměňování. Asi bych si víc představoval to propojení s praxí, ale myslím, že to je strašně o těch lidech. No? A stejně jak se říká, že ve financi jsou o lidech, tak to vzdělávání je tuplem o lidech. Že prostě můžete mít ústav vedený osvíceným prostě člověkem, který prostě podporuje spoustu věcí a pak, pak, pak se někdo nechá semletým systémem a vidí, že i když se bude snažit, tak to není ta pointa, že pointa je vlastně získávat ty body v rámci toho systému, který se neustále měnil. Takže já si myslím, že problém je v tom systému často. A pak samozřejmě některé lidi se mu přizpůsobí, protože to vzdají, to je asi jak s politikou, jako jít do politiky s nadějí, že něco změním, ale pak zjistím, že třeba ta realita je úplně jiná. Ne, tak ten školský systém je velmi jako podobný. Tam jako ta politika je taky velká. A na konci dne to ta škola získá ty peníze, nezíská peníze, sbírá dost těch bodů v těch jejich všech možných systémech a grantech. A pak je to o těch lidech, jestli se tomu postaví, nepostaví. Zažil jsem x lidí, kteří se tomu postavili, by v tom extrémně vlastně jako nadšený a ta škola díky tomu vlastně jako vypudila. já nevím, já sám jsem vypůzený určitě vyložený nebyl, ale třeba kamarád Olda Šoba, kterého jsem učil, pak vlastně nám pomáhal s rozjezdem vlastně FP v České republice a vlastně toho prvního vzdělávacího uh, kurzu na FA. A, a dlouho jsme spolupracovali, dneska dělá pro Igora Fajta vlastně jsme a má tam skvělou kariéru. Tam mě mrzí, že jsem jako nebyl v tom oslovení dostatečně rychlej. Uh, že jsem neoch... a, a na té škole, kde on dlouho byl a fakt se snažil a dělal pro to jako maximum a žil tím, tak vlastně byl braný jako takovou, takovou jako výstřednost, kterou tam úplně jako nechceme, protože té energie bylo, bylo moc, no. Mm -hmm. A když uh... Vás to, nebo zní mě to tak, že vás to trošku i trápí, to jako ten vzdělávací systém a to školství, tak jak je u nás nastavený. Máte nějaký prsty v nějakých projektech ve školu, my si nevlastníte? <těk> ne, ale my jsme jako chtěli zakládat školu. A jako to byl jeden z projektů deset let zpátky podle mě, vlastně, re, vlastně místo té školy jsme právě sem přivedli FPU. Mm -hmm. že tedy Marta Gelová řekla, hele, tak s tou školou vám to úplně nevyšlo tak pojďme udělat něco zajímavého jiného, co bude směřované na ten obor. My jsme chtěli dělat vysokou, my jsme chtěli dělat školu, vysokou školu podnikání. A, a, tehdy to bylo vnímáno jako velmi jako negativně právě i z mé Alma Mater, jakože, protože tam jsme samozřejmě měli ty kontakty na ty učitele, pak jsme zjistili, jaký to je a založit školu, tam není vůbec jednoduchý, vůbec levný. A je v tom zase trošičku špíny a trošku politiky a to já v tu chvíli od toho jdu, proto já strašně nadělám retail, protože jak jsem je spravedlivý a, a a nedá se uplatit. A, takže my jsme tehdy zkoušeli zakládat vlastně školu, roky jsme kolem toho běhali, barák jsme vybírali, protože vy musíte mít nejdřív dům, úvazky učitelů a pak si mm -hmm. o to můžete zažádat. To je možná ještě horší než bankovní licence, jakože, nebo teď vidím, že to tak na úrovni bankovní licence, jako co se týče, co všechno musíme mít dopředu, mm -hmm. než to dostanete. A, taky pak přijde někdo vám řekne prostě, že při určitých částkách se to dá zařídit i jako jinak a, a na tyhle hry já poskyt to, to se mě chce jako zvracet, Takže, takže tedy jsem z to, od toho úplně ustoupil. Co jsme ale udělali tedy s Mendelkou, že jsme to know-how, který jsme naplánovali, tak jsme vlastně vtěli do magisterského, to není obor, ale no asi jo, obor, ně, ně, teď nevím, jak jsem přesně říkal, je to nějaká sada předmětů. Mm -hmm. a, takže na Mendelce vlastně dlouho a, učíme už dlouhé roky a, několik předmětů. Ale vy už ne? Já už ne, já už ne, a ale vám to? já jsem tehdy ten úvazek, já jsem ještě pět, šest let jsem tam byl, ten úvazek jsem tehdy musel pustit si, sobě, abych si ho i držel a vlastně dál bych to dělal, ale vlastně ten ústav, ten úvazek potřeba pro někoho, kdo se bude věnovat mnohem víc, takže pak jsem už tam byl na pár přednáškách a organizujeme tyto věci, já, jo, já jestli třeba, jestli vám, že třeba za 15 let, 20, 60 vás neuvidím, nevezmete tweedový sako se záplatama a nepůjdete za tu katedru a, a budete přednášet. Spíš ten rolák, ale jako mo, já věřím tomu, že moje éra vzdělávání určitě jako neskončila, já jsem vždycky měl jako takový sen, protože to bylo, tak, to bylo úplně směšný, že tehdy jsem na té škole a neměl jsem samozřejmě žádný ty peníze, žádný úspěchy a miloval jsem ty analýze akcí, tak jsem toužil jako, že budu dělat ty kurzy pro ty děti a jak jsem ještě miloval Skotsko, takže ve Skotsku bude speciální detašovaný pracoviště, kde tam budeme analyzovat ty akcie a, a budeme tam dělat ty fiktivní portfolia a budeme se na tom jako učit, jak ty věci fungují a podobně, a, takže já jsem jako, vzdělávání tím, že poslední roky mi to trápí čím dál víc, protože vidím, jaký to má dopady, když to vzdělávání není takový, jaký by mohlo být. Takže vzdělávání určitě se budeme dlouhodobě jako dál věnovat teď to je formou vlastně těch oborů, není to jenom na Mendelce, když tam tu spolupráci máme zdaleka nejhlubší a nejdlouhodobější a vlastně to funguje a ty, a ty, lidé, co si vyberou, ty studenti, co si vyberou ten, ten předmět, tak, těch, tak, jsou, tak jsou nadšený, jako jim se to líbí, chodí tam lidi z praxe, my jsme tehdy i udělali podle mě jako skvělou věc, že jsme vlastně z každého segmentu finančního trhu vzali jednu instituci a její jako top zástup jsme zvali do té školy, že tam učili a takže, ale stále je to takový jako jenom lízání toho okraje a, a myslím si, že je potřeba jít vlastně mnohem hloubš. A, a ano, až ta, ta, ten čas určitě přijde. No. Na druhou stranu, tak nemůžete být asi úplně u všeho a všechno změnit. Vy jste rozkročenej poměrně hodně, co se týče jako podnikatelských aktivit a tak dále. K tomu se určitě dostaneme. Takže všechno má svůj čas. Hmm. A je, je pro mě zvláštní, protože my se neznáme samozřejmě. Já vás vidím osobně poprvé v životě a... Z, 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 z různých jako vystupování, samozřejmě z taková mediální tvář, jako mediální tvář partners a, a tak dále, tak... E mně vůbec nepřišlo, jako, nebo nikdy jsem nevěděl, že jste jako spíš analytický, analytický přemýšlivý typ, protože jsem si našel, že i v, vlastně prostě průběhu té vejšky tak jste pracoval jako analytik tady v Jihomoravské energetice uh, a říkal jste, analyzoval jsem prostě akcie a, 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 tak dále a vůbec mi to, vůbec mi to uh, nešlo, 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 dohromady. S tím, s tím biznesem, no, to asi hodně lidem. Uh, já jsem jako in předělaný introvert. <laughs> Kdo vás Tež... předělal? Ano, <laughs> sám jsem se musel předělat. No, já hrozně vyznávám to, že, že člověk určuje, kým je a kým chce být. Samozřejmě ten úplně to kor člověk nepředělá, to znamená nejvíc energie, já načerpám vždycky jenom o samotě. Mm. A, a, prostě to, to, asi člověk nezmění, ale musel jsem se jako předělat a já prostě říkám, vyznávám ten osobní růst a neustálý osobní růst a neustálý posunování, takže samozřejmě ten biznis mě naučil, že je hezký dělat finanční plány, ale vlastně, abych mohl dělat finanční plány a mohl lidem spravovat investice a dělat skvělé servisní reporty, tak je nejdřív ty klienty musím získat, což znamená, že nejdřív musím vytočit číslo, což pro mě byl vždycky jako neuvěřitelný porod a, a seznámení s klientem na analýze. Analýza pro mě vždycky by by bylo to nejhorší, co se jako může dít, kromě telefonování a zubařů. To jsou podobné věci na telefonování jsem se vždycky musel fakt psychicky připravovat, sevřený žaludek a, a, prostě bylo to jako fakt strašný, když jsem se naučil, že mám ten jeden svůj call script, ten vždycky rychle přečtu a přežiju to nějak a, a nemůžu to dělat moc často. Třeba moje, moje, manželka, ta, když, když tu jsem poznal v biznise, tak ta prostě zastavila na parkovišti a vyvolala si pár schůzek. A já, pro mě to byla jako příprava na celý den začít telefonovat. A pak samozřejmě seznamování se s těma lidmi, bylo pro mě jako těžký, protože vždycky jsem měl pocit, že na mě budou asi nějak zlí, nebo se samozřejmě odmítnutí, ten strach z toho byl velký. Ale pak už poradenství už bylo super. Já jsem jako vlastně v získávání lidí potom už dobrý a mám rád lidi obecně, jdu si na nich ty hezké věci. Takže když už je poznám, tak poradenství a servis už pro mě bylo vlastně easy. Mm -hmm. Ale ta první část, ta vždycky byla bolestivá a to stejně třeba v náboru. Já jsem jako nesnášel přijímací pohovory, jo, že prostě když jsem je mohl na někoho delegovat, tak jsem byl rád, že můžu delegovat. <kly> ale pak už rozvoj, coaching uh, a vlastně paradoxně to přednášení, ale zase přednášení a vystupování mi bavilo. To jsem se naučil už v té škole. Mm -hmm. jo, tam, když jsem měl pam, to, když jsem měl první přednášku právě na burzovní systémy a, a watchdogy na burzovních systémech, tak to jsem opravdu předstoupil před ty lidi, ještě vlastně jako ten student a a prostě jsem to jako přečet. Prostě to, co jsme vždycky vyčítali těm profesorům, že to čtou, místo aby jako do toho dali nějakou emoci, tak jsem to přečet. Ale zase tam se projevila ta snaha to dělat jako dobře, takže postupně jsem se naučil hrát prostě nějak ne úplně vědomě, ale s touhou prostě jako mít lepší vystupování. No a pak člověk zjistí, že učení je prostě krásná, skvělá věc, protože prostě se u toho naučíte to úplně nejvíc. Já jsem se třeba mezinální finance, jsem se naučil, až když se mi učil. Hmm. Do té doby jsem spoustu věcí vůbec nepochopil, jenom, ale řekli běž to učit. Ne, to nebyly mezinárodní finance, jo, mezinárodní finance, ale ještě horší byla makroekonomie otevřené ekonomiky. To byl předmět, který jsem nepochopil během té školy, ale když jsem ho začal učit, že jsem tam musel jít to odučit, tak jsem to konečně pochopil. To bylo hmm. dobré. Ale je vlastně super, že vy jste, když jsem si pár věcí načítal jako o vás na internetu, ať aspoň trošku, trošku něco vím, tak že vlastně vy už v průběhu té školy jste se jako dost snažil, jo? To znamená, že jste zmiňoval to Skocko, tak to je jedna věc, že jste vůbec se zbalil, jel do Skocka prostě sbírat jahody, maliny a tak dále, něco vydělat, to znamená samostatnost, odpovědnost, něco si zařídit, vydělat nějaký peníze a tak dále, do toho jste studoval, do jste teda učil, pak jste dělal toho analytika, to znamená, neprošel jste tu školu jenom jako, že jste prostě pět let chodil do školy na párty, na přednášky, na párty, na přednášky a pak teda jako něco. Myslíte, že tohle jako mě tomu, determinovalo ten váš jako úspěch, že už jste se v průběhu školy trošku prostě možná snažil i víc než ostatní? Tak já myslím, že to je otázka vejce nebo slepice. Těžko říct, čím to bylo. Prostě já jenom mám v sobě jako zakořeněno, když už něco dělám, tak to dělám pořádně, jak jsem říkal. Takže i když jsem třeba jsem tam hodně času, hodně let jsem pracoval na Britské radě tady v Brně, a tady jsme, tam jsem, že, tam jsem, dělal na recepci, pak jsme organizovali různé ty zkoušky, semináře každý pátek, tam jsem připravoval po židle, pak jsme chodili na stavby roky a, a já jsem jako měl asi jako drahý koníčky, to znamená, já jsem ty počítačové hry, samozřejmě spoustu z toho se dalo okopírovat na disketách, pak jsem si chtěl i nějaký koupit, něco se na to vydělat. A potom jsem začal mít rád to cestování, takže na těch, na těch malinách jsme si chtěli vydělat peníze, já jsem je tam zase vyšel, velmi rychle jako utratil, protože se stejně rychle jako umím vydělávat, tak já umím teda i spotřebovávat, to se projevilo už tam. A, myslím, že to ale byla taková i odraz té doby, že, jako, že kolem mě, samozřejmě asi bylo hodně těch, co na to kašlali, ale zase my jsme tehdy jako věděli, že ten pracovní trh, a určitě jako nebude fungovat, takže se tady postavíme, tak jsme tady, teď se z nás jako finan... pracovní trhu ber nás, přeplácej nás, tak si myslím, že tehdy ta doba nebyla a že jsme jako byli vychováni, že se jako máme starat, snažit, uh, takže prostě pro mě, pro mě jako brigády bylo jako už od školy jako něco naprosto automatického. Uh, co je potřeba dělat, ale samozřejmě ve chvíli, kdy děláte jako x let na stavbách, a pak, začne, pak máte možnost začít dělat na, na, na Britské radě, to má mnohem čistší práci. Ono přece jenom, uh, já jsem nesnášel to daní vstávání, ale zase jsem měl vždycky jako strašně dobrý pocit z toho, když jsme odvedli tu práci. Že, já si pamatuju, že jsme jeli někam tady vedle Brna, tam jsme odklízeli úplně příšernou jako zahradu, kde bylo mraky jako kmenů, pak tam byly poházené poházený okna a, a, desky a nevím, co všechno tam bylo a my jsme odešli, odjeli po tom dnu a, a, bylo to jako čistý, uklizený, takže ten pocit s dobře odrovené práci mi vždycky jako hrozně bavil. A zároveň jsme se teda něco jako vydělali, a, ale pak když jsme mohli, mohli začít dělat něco jako čistšího a samozřejmě čím dál lepšího, tak to bylo dobrý. A tím, jak jsem měl rávět ten středověk, tak samozřejmě do Skocka, sbírat maliny a zároveň být v tom Skocku. A já jsem vždycky měl spojený s tím cestováním po Anglii a, a po, po vůbec po ostrovech. Tak to bylo takový zase příjemný s zároveň jako bylo skvělý, že prostě to Skocko mě naučilo tu výkonovou mzdu. Prostě od té doby jsem věděl, že to je to, co chci, že ovlivním já svůj pracovním výkonem, ovlivním ten výstup a vstupy hmm. rovná se výstup. A, a tam bylo krásně vidět, jak některý prostě jako kamarádi, se chodili jako během dne na záchod normálně. Jako aniž by pochopili, že prostě, když jdu na malou, tak to je jedna a půl libry a když jdu na velkou, tak to je aspoň tři a půl libry. A dvě, za dvě libry jsem si koupil gyrovaný kuře, což jako většina zase žili na plechovkách, ale takže my jsme jeli od rána do večera, abychom prostě jako si viděli co nejvíc. A zlepšovali jsme ty metody pickingu, aby to bylo prostě stále lepší a rychlejší. A, takže to bylo jako počátky určitě, no. Hmm. Teď mě ještě napadá, když jste takový milovník počítačových her. Jak to, že nejste profesionální hráč? Tehdy to neexistovalo, ani mě to nenapadlo. A jako to, že miluji počítačové hry a že se mi hrál tedy opravdu hodně, tak já jsem tam tu kariéru neviděl, no, tu profesionalizaci. A zároveň, já už jsem tehdy v těch, já jsem hrával RPGčka, jako navíc to je další věc, jakože asi kdybych hrál střílečky nebo nějaký tehdy sportovní hry, ty FIFA a tak, což jsem hrál velmi okrajově, ani jsem v tom nebyl dobrý, tak, tak asi by to možná i na stole bylo, jako já, já až po mých dlouhých pařanských letech přišly hry jako Call of Duty a Counter Strike, což jsem hrál snad jednou, dvakrát na nějakých Lamparty, jinak já jsem byl jako fantasy strategie a hlavně RPGčka a a v tom jako se úplně profesionálně nic hrát nedalo, takže jediné, co by se dalo dělat, bylo jako být redaktor v časopisu, mm -hmm. A ale to už jsem byl zase jako směrem k těm financím hodně inklinovaný a, a zároveň jak tím, jak jsem hrál ty role-playing games, tak já jsem si to prostě poměrně rychle asi jako spojil s tím reálným životem, že prostě ten život je vlastně jako dobrodružství a ta, ta, a ta svobodná práce i na té akademické sféře byla jako dobrodružství, bylo to vylepšování sám sebe, o tom levelení, mě vyskyšťovaly hry, co mají, co mají strop, tak tohle strop nemá, no? ten reálný život a reálný biznis a, a reálná práce. A to i kdybych byl v zaměstnání v nějaké korporaci, tak tam je taky jako nějaký károžebřebíček, který se dá jako vlastně zdolávat, i když samozřejmě člověk to má mnohem méně pod kontrolou než potom ten reálný život podnikatelský. Takže, takže ne, no, neuvažoval jsem o tom. Nebo takhle napadlo mě to. Pak vlastně byla ta fáze, kdy jsem měl jako to studio, tomu se možná dostaneme, ale. Takže tak, no. A ono je to možná, u, těch her je to takový těžký, protože mě vždycky přijde, že ve chvíli, kdybych se tou hrou, tím hraním těch her měl živit, tak v tu chvíli mě ta hra vlastně přestane bavit. Taky jsem nad tím tak přemýšlel, jestli to tak je nebo není, ale tím, že jsem nezažil, tak těžko říct. Přijde mi, že ty redaktoři z těch score, z levelů a tak, co tehdy bylo, nebo Excalibru, tak, takže tam byly ale hrozně dlouho, hrozně se tím světem zabývali, že to asi jako nemohlo být tak, že by to úplně odradilo. Hmm takže asi jako si to našlo ty správný lidi a tím, že tedy opravdu e-sport business a e-sport jako Myslím, neexistoval uh, a, a, je pravda, že kdyby byl, tak třeba v Hardstone, jak jsem, to byla jedna hra, které jsem se pak věnoval x let, už v pozdější fázi, protože se dala hrát v podstatě kdekoliv, na letišti ve frontě, tak kdyby jako to tehdy bylo, protože já jsem byl magikář ještě, tak, tak, bych se možná tomu věnoval jako víc, no. hmm, Tak kdo ví, jak by to bylo, kdybyste se narodil v pár let později. <laughs> to v každém případě. A tak třeba bych zůstal i na té škole, jako já jsem, chotím, jako tím, že mě nikdy jako nehnali samotný ty peníze, ale spíš jako zdolávání těch met, tak kdybych je neměl, tak bych na to ani nepřišel, abych bych v pohodě jako na té škole. Tam za škola byla skvělá, že měla nejlepší jako net na vůbec jako, co byl. Takže to je, jako pak... je pravda, že si nějakou střílečku jsem hodně, jak to byl Half-Life, protože ten tehdy jel na škole a tehdy, Cymetru. jsem měl, Supernet a spoustu partiáků, kteří jsou ochotní kdykoliv to hrát. No to jsou, to je, to je historie. Vy jste v roce, a vy máte tak jako mi ten životopis taky jako předpisový, tak jako obchodní, teda obchodní škola, pak ta ekonomická vysoká, v průběhu jste teda učil i vlastně na té vysoké škole a v roce 2001 jste teda se stal inženýrem a tu školu jste teda dokončil, vy jste říkal, že jste tam zůstal na té akademické sféře až v podstatě do roku 2007 a... V tom roce 2001, já jsem si teda našel v jednom článku, kde se píše, v roce 2001 mu přišlo do školního mailu pozvání společnosti OVB na informativní seminář do hotelu v Brně, kde tehdy přednášel Radim Lukeš, se kterým vlastně spoluvlastníte dneska společnost, společnost Partners. Teď se to tak vlastně i tak sešlo, že to vlastně bylo jako na konci té, té, té školy a pak už vlastně se v tom jenom pokračovalo. No, tak to ještě trvalo tak rok minimálně, kdy byl takový přechodový období, jsem nevěděl, co bude to hlavní. Já myslím, ten přelom byl strašně rychlý potom, protože, řekl bych, skoro čtyřměsíční. Já jsem si tedy zažádal o Erasmus na Aston University v Birminghamu, což bylo někdy v roce 2002, 2002, tedy jsem do OVB nastoupil 2001, a bylo to takový klasický pomalý rozjezdy. Uh, dokonce to nebyl jenom hotel v Brně, to byl hotel Brno mm -hmm. Hot v Brně, <laughs> což bylo jako hustý. Uh, to bylo tak, že já jsem vlastně mě přišel e-mail uh, plus to, to šel všem čtvrtákům pátákům, se asi podařilo tehdy někomu dostat na tu školu a poslat tady tenhle spam, uh, A pak to bylo i na obrazovce to svítilo. Aha. A bylo to jako tam ani nebylo podle mě OVB napsaný a SEO, tak, tak se to nepamatuju. Hradi měl už taky nějakou svou značku. Ne, bojit. ne, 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 my jsme vždycky byli OVB, my jsme za značku bojovali. Uh, takže to ne, ale bylo tam prostě německá firma do finanční mm. poradce a teď jsem říkal, ty to zní vlastně jako dobře, finanční poradce, kdo jiný by měl jako radí ve financích, než ten, kdo to jako teda učí a, a studuje a tak, takže to bylo jako dobrý a já jsem byl jako hrozně naivní a hrozně neinformovaný, jako když vezmu o tom světě kolem, uh, takže zároveň vůbec jsem neznal, i když už s tím tehdy jako, uh, jich s lidí kolem mě asi zkušenosti mělo, tak jak jsem žil prostě v té své bublině nebo v nějakém tom váku, tak jsem, to neřešil. A, a, to je vlastně hrozně jako hezký příběh, že, takže já jsem šel na nějaký ten pohovor, tam byl vlastně Vlasta a tehdy to byl vlastně Radimův člověk tady v Brně, uh, ten mě napovídal spoustu věcí, které jsem prostě koupil. Byl to úplně jako, to úplně klásný nesmysl. Hele, říkají, ty životní pojistky jsou jako skvělé, protože ty životní pojistky jsou důležitý pro lidi a tedy byly kapitálový, že jo, lidi hmm. si naspoří a ty dostaneš provizi 35% ročního pojistného nebo na 40, 50, se úplně samozřejmě na dnešní době jako maličko, ale boješ to dostává každý rok a klient furt jako vydělá peníze. A já jsem to koupil, kdo, no, to je dobrý. Ani jsem na tím moc neuvažoval, prostě, proč by někdo kecal, že jo. A že vlastně, až dostanu nějaké pozice, jak to dostanu zpětně, říkám, OK, tak to zní jako dobře. A, a takže jsem jako absolvoval v kavárně ty voli, podle mě tehdy ten jako pohovor. A pak jsem šel tam na tady tenhle, ten, to byl v pondělí, od pěti do 7 a pak od 7 do 9. Od 5 do 7 vždycky byly pro nemáčky, od 7 do 9 byly vlastně pro, pro, ty, už, pro ty ostatní, co už tam jako nějakou dobu byly, tak aby byly ty sedánky. Mm -hmm. A to byla ta pravidelnost. Každý pondělí byly sedánky v hotelu Brno. A já jsem tam tedy šel a fakt jsem měl štěstí, že tam ten radím byl, protože on namaloval to sluníčko v podobě finančního trhu, že prostě na tom je tolika a tolik institucí a, tolik, a kolik je tady bank. A, Říkám, OK, to nevím. No to, ne, prostě to, je, dva, se, to je od Radima, jo? Nebo a ten, to, to odko... to koupil někde asi jako od žemličky možná ještě, co já vím. A prostě, ten od Němců. No, je, co... je to možný, jasně, ještě od Finka možná mu to sám namaloval, ale prostě sluníčko a to bylo jako hrozně hezký že klasicky ty otázky, že víte, kolik je tady bank, my jsme jim pět třeba, no 32, třicet 32 dva, třicet dva bank, no to je neuvěřitelný, kolik je tady pojišťoven, a teď jsme už věděli, že to asi bude jako hodina, říkáme 15, říká nejde i 40. tak to je hustý. Já teď namaloval celý to sluníčko, vidíte to, a jak si člověk má vybrat, je ta pohádka celá tam vlastně jako byla. Zároveň ta nás tam bylo tak 27, 20, no, skoro ke 30. tam bylo lidí narvaných v té místnosti, a tedy podle mě se, no raději jenom maloval, tedy nebyl ani meotár, ani jako projektor, projektor jsem zavedla až já, a do nějakou dobu tam byly ještě ty meotary a, a a teď jako Radim vždycky dával takový ty otázky do pléna. A teď se rozlišou naše příběhy, naše verze toho příběhu. Můj příběh je ten, že Radim dal otázku, já jsem se přihlásil, že se hlásila nějaká paní a já jsem vždycky odpověděl správně a bylo to jako úžasný. A Radim říká, ano, ale... Takže Radim říká, že jako vždycky jsem úplně nějaký nesmysl, já si pamatuju, jako, že to bylo skvělý. Že jsem pochopil základní princip, o čem všem to je a měl jsem z toho jako nadšený. Měl jsem samozřejmě tehdy svůj teda maturitní oblek, měl jsem tam ten batůžek, prostě určitě bylý ponožky, prostě všechno jako tak, jak má být asi vlastně, jako na začátku. No a, a, takže a vlastně tam si pamatuju, že o přestávce, pak s, za mnou Radim přišel s tím vlastou a říkají, Petře, pojďte stranou, víš, to trošku něco jiného než ostatní. Ty jo, tak to je hustý. Konečně to někdo pochopil. Kone... Radím je o, o, kolik starší než Radím je, myslím, o pět let starší asi. Jo. Hmm. Takže tady byl mladý, že mě bylo, to bylo 2001, takže mě bylo vlastně 24, tak Radimovi nebylo ani 30. No. A takže tedy se mi jako, to ego dostalo jako pořádně jako no. nakrmeno, takže tím se mě získali. Navíc mě mi hodně jako teda pomohlo. Asi, asi to byla taky zase důležitá věc, že, že vlastně, já jsem, když tam přišel do té místnosti, tak jsem na tak jsem uviděl Kláru Chypíkovou, což byla jako holka ze školy, která už tehdy jsem, jsem nevěděl, se znal jsem ju, že dělá už nevím, pár měsíců jako FOFOB, pak tam byla ještě jedna její kamarádka, dva, tři lidi, kteří jsem znal ze školy, vlastně že jinak jsem tam nikoho neznal, hmm. jako pro mě já jsem byla ten inzerát, takže takže jsem tam chytl nějakou vazbu a pak jsme šli z toho semináře a na české jsme potkali člověka, my jsme měli ty igilitky o VB. Ten se je, vy jste z OVB. Říkám, to je hustá firma, prostě tady se budu seznamovat. A to byl Vítěz Jeřábek, si ho pamatuju, Vítěz Jeřábek, on dneska taky ještě ve financích asi někde je, on byl v střebíče a v nějaké jiné firmě už dávno, ale a, tak to, to, si jako, to, to byly ty důležité věci. A proč to bylo důležitý? Protože o týden později jsem šel zase teda, zase na to stejný, a byl tam nějaký, nějaký, bývo, nějaký, bývalý policajt, a ten se jenom věnoval jako machrování a tokání s nějakýma dvěma babama, tam jsem vydržel prostě půl hodiny a bylo že jsem proti mě, tak, tak jsem šel ven a a, vlastně takhle to běželo i z měsíců, kdy jsme se jako potkávali v to pondělí v tom hotelu Brno, 5 až 7 byli ty nováci, 7 až 9 byli ty pokročilí a tam se jako filozofovalo, vlastně tam nebylo ta, ani to know-how, až, až, později jsem pochopil, že asi jako to sluníčko bych měl klientům malovat, abych jim vysvětlil, o čem je princip té služby a nikdo mi to ale také neřekl, takže já jsem také takhle jako používal, že to jako fungovalo abych vysvětlil tu službu aspoň nějak, protože jinak samozřejmě ty první schůzky vždycky byly o tom, že jsem se potkal s někým, když jsem někoho sehnal, tak co potřebuješ a co, co potřebujete? A nic, já jsem v pohodě. Takže ve financích úplně všechno, jo, jo, jo. A tak já už zase jdu. <laughs> Takže to si pamatuju pár schůzek tohle typu úplně jako, a ještě mi zaplatili ty džusíčky, co jsme jako většinou měli, buď to je ty voli kavárně nebo zemanové kavárně ale to, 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 si myslím, že to, že tam byl radím, a že jsem pochopil princip té, té služby a toho, toho, že mám v té tašce těch 12 finančních institucí a že těch opou těch institucí je tam relativně hodně, tak, tak bylo jako rozhodující, abych se v tom vlastně jako dál vyvíjel. Samozřejmě pak se ukázalo, že z těch 27 lidí, co nás tam bylo na tom infu, tak jenom dva byli ti nováci, já a ta paní, co se hlásila. Všichni ostatní už tam byli jako nějakou dobu, takže tam byl jako po mně velký křový, takže nebylo tak těžké jako vyniknout, ale prostě byl to jako začátek. No. A bylo to, přemýšlel v té době, že půjdete jako ještě někam jinam, pokud teda jste začal až 2002, tak přemýšlel jste tak, teď jsem po škole, jste, jste se hlasoval na ten Erasmus ještě teda, a tak bylo něco jako tak, nebo spíš mě zajímá, jako chtěl jste třeba pracovat v bance, chtěl jste pracovat v nějaký investiční společnosti, chtěl jste nějakého analytika, jaká vlastně byla vize? Hmm. Ta vize, Takhle, já jsem v tom čtvrtáku, pátáku, jsem dělal pro tu jihomalskou energetiku, tam jsem dělal tu analýzu kapitálových účastí, tam si pamatuju, že jsem tedy analyzoval Aliatel plus z dalších jako firm, co jihomalská energetika tehdy vlastnila. Já měl jsem tam skvělýho vlastně šéfa, ale vlastně pochopil jsem, jako, jak funguje korporace. Prostě já jsem fakt, jako, jako vždycky jsem do toho dal všechno. Když si představte, že uděláte tu analýzu, jste o tom přesvědčen, jak je to super, a teď to padne do té černé korporátní jámy. Prostě a nestane se vůbec nic. Vůbec nic. A také to děláte jako měsíce, měsíce, vyděláte si nějaký peníze, baví vás to, ale vidíte, že to je úplně k ničemu, že jako vlastně ten čas byl jako promarněný. Pak zjistíte, že ty analýzy tam dělá x dalších lidí kolem vás. Ne, ne, ne a třeba těch stejných, ale x dalších podobných. A teď, takže jsem pochopil, že tak tohle ne no, tohle úplně není ono. A tehdy jsem samozřejmě jezdil na všechny ty career days ve čtvrtáku, pátáku. Uh, start, start day, se já nevím, co všechno tedy bylo. A tady byly dvě, tak, dva takové směry. Chvilku byly ty směry. Jeden byly samozřejmě uh, velká, tedy ještě pětka, že jo, Je existovali. ještě existovaly. A tam jsem jako pochopil, že to nechci dělat. Že prostě přesto, že účetnictví audit někdy si dávno bavili a dne ze základu účetnictví, já prostě jako těžím, prostě mi ta logika se hrozně líbí, uh, tak, tak jsem věděl, že bych byl buď coffee manažer nebo copy manažer a, a vlastně jako, že by to bylo jako nebylo úplně ono. A pak byl druhý typ firm, a to byly ty marketingové firmy Procter Gamble a Unilever, kde se mi hrozně líbila ta myšlenka tak, a teď ti dají na starosti ano brand čokoládové tyčinky, Zase se to byl naivní samozřejmě pohled, a ty zařídíš, aby se ty čokoládové tyčinky prodávalo hodně. Vůbec jsem tomu nerozuměl, ale líbila se mi ta představa, že mám za úkol jednu věc a je měřitelná. A nicméně během té doby, toho čtvrtáku, pátáku, když jsem tohle absolvoval, tak jsem se rozvíjel v té škole a rozvíjela se ta kariéra v té škole. Já jsem opravdu na tom ústavu financí měl jako dobrý postavení, učení mě bavilo, dařilo se mě psát ty věci, zjistil jsem, že ta svoboda je super. Tehdy jsem měl, i, i, vlastně já jsem vydělával ve škole, jsem ještě za 2,2 dva, dva, a 2,3 tři si myslím, že jsem vydělal ve škole víc, než bylo jako v podnikání. Uh, tak jako za 2,2 dva, dva to bylo jednoduché, to si pamatuju, jsem vydělal 97 tisíc a za 2,3 jsem měl daným přiznání 50 tisíc a ve škole už tehdy jsem měl jako x úvazků, že jo, odborný asistent, měl jsem ten grant, na konci roku se rozdávalo kde co, už ani jak se jmenovali ty granty, takže tedy jsem jako furt věřil a proto říkám, že vlastně v tom 2.2 to bylo takový přelomový období, kdy jsem teda ještě věřil v plnou kariéru ve škole, mm -hmm a UVB se nebral jako vedlejšák, ale jako dlouhodobá praxe. Já jsem jako, já jsem vlastně do UVB nikdy nešel stavit lidi. Jo, to jako dneska, dodnes ještě najednou za čas najdu, já bych těm lidem nejradši jako něco udělal, říkají, no já jsem nešel, já nejdělám finance, já pracuji s lidmi, já prostě tady jako buduju lidi. Jo, a prostě říkám, a tak to, to nechápu, jako ty finance přece musíš mít rád, můžu udělat finanční poradenství. Takže já jsem ten multilevel systém vůbec neznal, nerozuměl jsem mu, Viděl jsem tam ten Karvej Šebříček, ten mi něco říkal, tomu jsem rozuměl a, a, a chtěl jsem má dělat ty finance. Hmm. A, a, teď vlastně v tom roce 2002, kdy jsem se žádal o ten, o ten Erasmus, měl jsem na něho jet, tak tedy si pamatuju, že jsem říkal na začátku větu, byl bych hloupý, kdybych nejel. Protože už tehdy mě samozřejmě masírovali, že bych jako, že přece na nějakou školu, že mám tady tuhle obrovskou kariéru před sebou, můžu budovat tu firmu a tak a tada. A já jsem vždycky říkal tohle. No a asi o 4-5 měsíců později, jsem jim říkal, byl bych hloupý, kdybych jel a to už jsem zase říkal těm jiným, to už jsem říkal dovnitř té firmy, to jsem říkal těm lidem kolem mě a vlastně tehdy místo mě jela Stáňa tedy Stanislava Bartošová, která vlastně dneska je ve firmě a vlastně vede jako nejlepší pobočku marketovou, a tak ta jela místo mě na ten Aston University, hrozně si to teda užila, ale já už jsem byl tedy jako zafokusovaný do toho biznesu, že v tom roce 2002 prostě najednou jsem kolem jsem měl fakt, jako, že jsem udělal to, co asi jako dělá každý člověk, buduje podnikání, bo jako chce, budu, se podnikat. bez toho, že bych teda jako v tom viděl to, že hledám ty lidi, tak jsem oslovil pár svých dobrých kámošů, ale mě tahle služba dává smysl, pojďme v tom podnikat. A to byly jako vlastně lidi z té, z té obchodky a z té výšky a dali jsme dohromady vlastně takovou skupinku. Jste a začal... se tvořil tu přímou linii. Ano, ano, ale bez, že bych věděl, že to je nějaká přímá linie. <laughs> jenom jsem v tom nechtěl být sám Jasně. a chtěl jsem to dělat s kámošama, který posí jako znám a bylo přirozený, když někdo z nás něčím přijde, tak tím se jako oslovíme a, a řekneme, hele, tak pojďme to jako spolu teda dělat. A pamatuju si, jak jsme tedy se potkali v bytě u jednoho z nich, na Flipchartu jsme malovali, co všechno je potřeba. On měl zkušenost teda ze Siemensu a, a byl, jako, byl právě z té rodiny, která jako formovala tím správným způsobem, takže ten už chápal projektor, meotár a, a, chápal prostě jako vlastně, že to byl Flipchart. My jsme jako ve škole malovali křídou na tabulu, že jo? takže on měl Flipchart a bylo to jako hustý, on měl plný vybavení. No, takže tam jsme vymýšleli všechny ty věci, jak to vlastně jako budeme dělat. A, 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 pak už tam byly takové ty klasické chyby, že než jsme si řekli, tak jsme z Brna rozjedeme Ostravu. Takže jsme jako začali rozjíždět Ostravu, on byl, on byl z ISECu, takže měl jako databázi všech možných ISECářů, takže jsme jim poslali maila, a otevřeli jsme tam kancelář, protože jsme ještě žádnou kancelář neměli. Pak jsme řekli, tak Ostrava jako to bylo pase, to vůbec nevyšlo, jsme z GIFu dokola nic z toho. Tak jsme řekli, tak nic, tak otevřeme Prahu, když jsme z toho Brna. Tak jsme otevřeli Prahu, jezdili jsme fůr do Prahy, a mezi tím jeden z těch tří, co jsem jako měl, což byl, jak říká jeden z těch kolegů, který byl právě ten formovaný tou rodinou, takzvaný muž z lidu, ten jediný, co dělá, říkal kamošům, co dělá. A on řekl, že to se mi líbí, to chci dělat s tebou. <laughs> Takže ten to měl jako vymakaný. A vlastně, jak ta skupina rostla, tak pak už jsem vyskyl, že opravdu jako mě to baví a že to chci vlastně jako dělat. Takže už jsem jako na Aston University nejel, na škole jsem zůstal, ale už se to jako svičlo na to, že vlastně hlavní byl vlastně ten uh, biznis a podnikání vlastně ve financích. Uh, a vlastně škola začala být jako vedlejší. Sice něco, co mě baví, ale zároveň mi to poskytovalo zdroje. No, jakože tam prostě zaprvé přišli, byly jsou nějaký peníze, aspoň bylo z čeho žít, i když já jsem žil dlouho u rodičů. Uh, ale zároveň samozřejmě oni tam měli ten projektor, oni tam měli ten meotar, uh, oni tam měli kopírku, takže prostě uh, zároveň se samozřejmě pak ukázalo, že taky jsou tam lidi, že můžou můžu oslovit. Takže x lidí, kteří na začátku s náma ten biznis dělali a dlouho tam s náma pak leta byli a někteří velmi úspěšně, tak, uh, tak jsem vlastně učil a byli z té škole, školy, to, což mi na začátku vůbec nenapadlo. ale uh, a zase nebylo to takový to, co bych jako neuměl, úplně to hromadné oslovení, ale uměl jsem chodit tak dlouho kolem té kaše, až si ty lidi řekli sami. Hmm. Co na to rodiče říkali tehda? Vůbec nevěděli. Vůbec. Jako, že... nevěděli, co děláte, nebo ne? ne no, já, jako asi věděli, protože nějaký, jako... rodiče vlastně nebyli nikdy ani klienti. A uh, táta vždycky jako říkal, že že vlastně stát se postará, stejně brzo umřu, furt kouřím, uh, takže, uh, takže, takže vlastně tam ani ta ta, ta, motivace vlastně jako řešit ty finance nebyla, stavebka jsem jim uzavřel na ty rodní čísla, to bylo To byl mimochodem další takový prvek, proč ten úspěch je hrozně důležitý, že vlastně já jsem, přestože v tom, na konci roku 2001 jsme jako vlastně nic moc nedělali, nic moc jsem neuměli, ale já jsem uzavřel devět stavebek a byl jsem za Kinga. A tedy za to bylo, to bylo, no kolik to bylo, no prostě nějakých, prostě dvěstky jednotek jsem do konce roku dál, což znamená, že jsem byl R2, a, to tam nikdo jako nedokázal. Takže jsem byl jako hvězda, takže to mi zase jako pomohlo, že zase, a zase jsem viděl to, že ovlivním svojí prací jako vlastně ten výsledek. Pak samozřejmě jsem myslel, jak je to těžký, protože jsem to dosáhl tím, že jsem uzavřel hodně stavebek kolem svých známých a stavebko bylo jako dobrý perpetu mobile. A něco z toho bylo a vlastně ty na to slyšel, já jsem to jako vyzkoušel. Uh, získal jsem samozřejmě doporučení, to jsme jako neuměli, neměli jsme to know-how obchodnický, uh, prezentační, prostě neuměli jsme asi nic, ale snažili jsme se to tvořit a získali jsme ten tvůrčí drive a snahu jako to zvládnout a překonávat. No. Uh, <těk> kdy se vlastně, nebo měl jste i třeba jako chvíli, kdy jste říkal, že já prostě, protože OVB, nebo protože taky pocházím z OVB, tak vždycky to je OVB je o budování struktur vlastně, jo, a těch manažerských pozic a, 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 tak dále, vlastně nejde moc o poradenství a o ty finance, jo, proto já se tady celou dobu usmívám za tím mikrofonem, když to vyprávíte. A tak přemýšlel jste, že budete dělat, že půjde, protože tam, pokud si pamatuju, byly i myslím dvě vodnožetý kariéry, že buď vlastně mohl být člověk samostatný porad a anebo jít tou manažerskou cestou. Vy jste ale přece jenom šel manažerskou cestou a byl jste poměrně úspěšný, protože jste v podstatě předtím, ještě než jste odešel, jste mohl být i zemský, i zemský ředitel. Mm -hmm. To už si myslím, že i v té době není úplně, nebyla úplně sranda. To určitě ano. Tak samozřejmě z tohle střetu kultur to byl jako velký fight, hlavně jako s Radimem, kdy opravdu ty naše diskuze byly jako že se mi pak o nich zdálo a vyřikoval jsem jako Radimovo jméno ze spaní. Ale já jsem se a to už se neděje teď, ale ne? Ne, teď se to neděje, <laughs> teď se to neděje a dlouhé lety se to jako dělalo a myslím, že tím jsme se navzájem jako pozitivně ovlivňovali, protože určitě jako mě ovlivňovalo to prostředí a to prostředí formuje. Dneska to prostředí v mnoha částech partners logicky formuje jak té profesionální práce, jak a, a, manažerská cesta je dneska už jako vlastně jenom pro nějakou část lidí, který vlastně, je to vlastně těžší cesta. Na druhou stranu tehdy, a, a tedy to byla i pravda, já jsem jako, když si vezmu, jaký jsem měl klienty, to znamená, to já jsem měl prostě samý jako číšníky, pekaře a lidi vlastně z toho gastro segmentu, tak já jsem neměl úplně jako top klientelů, se kterou byste investoval do těch akcí a vrchol jako investování byl, bylo sporo konto jako od, od JB Trustu a později, později od Pioneeru. Takže a to jsem věděl, že, jako, že, to není úplně to, co mě jako naplňuje. A až vlastně v třetí fázi rozvoje klientely, že jako první je takový ty nejbližší známí, pak je, to jsou ty první doporučení a pak se člověk zase vrací ke známým, který už si ale vybírá sám a postupně si u nich vytváří jméno, tak až v třetí fázi jsem začal mít vlastně jako opravdu klienty, co mě bavili a, dodnes se vlastně jako mám, to byly vlastně jako, za to už byli advokáti hodně, no vlastně nejvíc advokáti, tam jsem se jako snažil, a to, to mě bavilo, to bylo super, ale už jsem měl rozjetou tu manažerskou kariéru a už jsem byl naspídovaný vlastně jako na budování toho biznesu ve velkým a hlavně už jsem žil i v tom, že, že vlastně tu poradenskou práci v tom stavu, ve kterým trh tehdy byl, tak prostě dlouhodobě člověk nedokáže dělat, že to je repetitivní, člověk vyhoří, nerozvíjí se, a já jsem furt byl ten jako rozvojový typ a mě jako bavilo vytváření těch systémů. Že já jsem si asi tu analýzu tu techničnost našel v té systematičnosti budování té struktury, mm -hmm. kdy vlastně jako já jsem je všechno nalajnovaný. My jsme měli jako první CD nová, CD vedoucí, kde opravdu byl každý krok té práce s klientem nebo každý krok zapracování člověka, prostě od chvíle, od chvíle před pohovoru, pohovoru až po vlastně jako akademie po dvou, třech letech vlastně ve firmě, všechno tohle bylo brutálně nalajnovaný. Takže já jsem se na, na, našel v tom budování těchto systémů a najednou jsem měl pocit, že to dělá velkým. Zároveň vlastně ta garantská práce s klienty mě provázela dlouhý roky. My jsme, to, to, to mě vlastně někdy dneska štve, že některý manažeři to stále jako vlastně podceňují, přestože my jsme na tom vyrostli a vyrostli jsme na garantských poradenstvích a na tom, že, že nováček prostě teoreticky zvládne sám analýzu, dejme tomu jak štač ale vlastně jako na poradenství už musí být ten zkušený člověk. Já jsem s každým člověkem absolvoval minimálně 10 garantských poradenství a vytvářel jsem mu finanční plány třeba jako půl roku, takže takže jako vlastně ta technická část tam furt byla, pak mě hrozně bavil, vlastně jako nad tím, jak má fungovat servis a jak má fungovat servisní složka, servisní vůbec analýza. A pak jsme začali budovat vlastně první systém ještě v OVB, protože OVB samozřejmě měl žádný zázemí, takže stávající CEO Partners, který už je vlastně v Partners od začátku, tak pro mě už pracoval a pro, vlastně pro mě i pro Radima a pro ostatní manažeři už pracoval dávno předtím, to je brácha právě, právě stání Liškové, a takže jsem, takže a dělali jsme první FIP, který vlastně máme v Partners, tak, tak jsme dělali už v OVB, a vlastně já jsem se našel v tomhle, v tom, zase, zase to bylo to budování vlastně jako těch, těch, těch systémů a těch procesů, Uh, a samozřejmě pak mě bavilo, jako já jsem zase jako motivovatelný velmi snadno, jako mě, když vidím, že můžu makat víc a, a někde se to projeví mm. na, na jednotkách, na objemu, na počtech lidí, na počtech klientů, uh, tak tak to prostě, tak mě to baví, no. to Pro vás byl ten styl práce jak stvořený v podstatě, mm. jste mohl vlastně ovlivnit to, že jo, jste tu svobodu, mohl jste ovlivnit svůj výsledek. Přesně tak, přesně tak. A, a, přesně a, tak. a, a, a tak dál. A uh, jak vypadalo poradenství v tom roce 2002-2003 v porovnání s tím, jak vypadá dnes? Tak samozřejmě celý ten business byl, uh, je ten ten rozdíl je až tak diametrálně odlišný, úplně brutální. Teď jsem slyšel uh, vlastně, že na, na, na finfestu Kloga z Kapitolu říkal, říkal prostě, proč vlastně MLM už dneska vlastně nemůže úplně jako fungovat a vlastně tím i říkal, proč tady fungoval. Protože příkon jako nových lidí do oboru byl v podstatě neomezený, uh, produkt byl jednoduchý, certifikace žádný, uh, produktový, my jsme tady měli produktový manuál, který popisoval produkty, které tady existovaly a měl vlastně 10-15 stránek, prostě vlastně nic, dneska má asi jenom ten základní pro má prostě ani 80 stránek a je to naprostý základ, takže tedy ty bariéry do odvětví byly jako úplně jako nicotný. Na druhou stranu, jak já jsem byl ten technik, a to byly právě ty moje diskuze s Radimem, protože oni samozřejmě to měli postavit strašně rychle. Životko je základem každého portfolia. A funguje tak a tak. A teď já jsem jako samozřejmě, tedy už jsem jako ztrácel pst, pst, tu naivitu a už jsem získával sebevědomí, takže už jsem oponoval v těch věcech, jakože některé věci přece fungují trošičku jinak. A tam bylo asi nejvíce diskuzí a tam byl jako největší asi střet, tedy, tedy, myslím, že tedy se trošku lámal ten chleba, ale na druhou stranu Radim vždycky byl v tomhle jako hrozně účinlivý a vždycky dával jako prostor. Takže vlastně on nešel až do toho finálního fajtu a říká, a vlastně on to nikdy neřekl nahlas, ale pokud to funguje, tak OK, tak to pojďme dělat takhle. A nechal se tím vlastně jako strhnout a vlastně my jsme pak získávali jako zásadně chytřejší lidi do oboru, než vlastně v té době tam byli. Já si pamatuju, že jsem vzal, to byl první vlastně zase takový neúspěch, když jsem vzal tedy ty svý tři kamarády, nebo vlastně se dva z výšky, jsem vzal na, na info, kde měl přednášet pan Šíma, Uh, což bylo tehdy kápo a já říkám, borci, to je hrozný borec, prostě jen bere 400 tisíc měsíčně a když přijde za klientem, tak jenom řekne, tady to podepíš a je to vlastně podepsaný. Uh, a jak, tak jenom jsem opakoval to, jak mi bylo jako prodaný. A to byl svou VB někdo? To bylo VB, no, byl jako, to byl Štěpánek, Šíma, prostě Žemlička, to byl prostě jeden z těch z první vlny, co stavebková vlna je vyhnala na ty stromy, oni tam už mm -hmm. a já jsem to nevěděl. A to bylo v domě od na Maliňáku. A tam přijel tedy jako opravdu autobus jako z Ostravy, prostě ty, bor, ty lidi prostě ty, podle mě jako vyfárali z dolů zrovna a přivezli je tam. Já jsem tam vzal tyhle ty lidi. A ten jeden byl teda z, z, té rodiny a ještě jako z toho Siemensu a, a, a z toho Iseku a prezident Iseku ve Zlíně, jo? Takže, takže, to jsem i já se u to cítil a teď tam byl se mnou ten Balia, a, který mě to jako prodal a říká, no ne, tak se, budeme se učit, jak se to nemá dělat. A tak tehdy jako samozřejmě teď to, ty to nerozdýchali. Ten, ten kamarád tehdy jel na tři měsíce, potom měl někam do zahraničí studovat. A ten druhý ten se jako dlouho ještě jako rozmýšlel a musel se mi dlouho zpracovávat. A já jsem sám se z toho musel jako chvilku dostávat. Nicméně my, my jsme tam tehdy pak dostávali jako řádově jako chytřejší lidi. Měli jsme ten zájem, měli jsme zájem to změnit. Tak jsme začali pracovat i na tom, jaký ty systémy vůbec jsou, jaký finanční plán děláme. a, a, a vlastně my jsme tehdy měli jako, když jsem tehdy přinesl první vytištěný finanční plán, je byl vytištěný, ne, že se jako maloval a byla, mal, něco a přinesl smlouvy, že často ten finanční plán opravdu byl takový, že, že, jste přišli jako ta, a otevřeli jsme první kanceláře a velký kanceláře a drahý, takže to jsme si hned na sebe usili byť, tak se tedy ten finanční plán opravdu v některých případech dělal, že přišel někdo do toho skladu, do toho, my jsme tam měli trezor, takhle vytáhl tři smlouvy, že jo, pak šel namaloval obrázek a to jako mě silně nevyhovovalo a já jsem velmi rychle začal dělat jako finanční plán jako propracovaný, takže nejdřív byly samozřejmě v x variantách, a byly samozřejmě, ale byly vytěštěný, byly zpracovaný, abych to měl ty komentáře. Pak jsme chvilku dělali finanční plány, já všechny tohle mám uložený, ty měly 20 MB, což na tehdejší dobu bylo fakt hodně, mm -hmm. tam bylo mraky obrázků a to, to, bylo jako hodně stránek a to, tato ta firma úplně nekousla, ani ty klienti to úplně nebrali, jako by to jako z toho byli nadšený. Takže jsme ladili to, jak ten finanční plán má vlastně jako vypadat, až později jsme samozřejmě přišli k nějakým jako systémům, který to pomáhá vlastně jako vůbec ten finanční plán dělat. Mimochodem, já si pamatuju na Míru Krause, který vlastně tehdy dělal pro Generali, což my jsme na tom jako vyrostli tehdy, tak nám vždycky ty partneři vám ten sklad vlastně zásobovali sami, že on vždycky přijel za ten balík, hodilo do toho našeho Trezoru na ten Neumance, a se odjel. A, takže vlastně no, bylo to jako dynamický právě v té, v té kreativitě a v tom vytváření. A, a, vlastně ten rozdíl dnes je strašně jiný. V šíři těch produktů, samozřejmě náročnosti těch certifikací, a, ale hlavně i třeba v těch klientech samotných. Přestože finanční gramotnost se říká, že není moc vysoká. A samozřejmě, když vidíme, kolik lidí kupuje jako všechny možný skemový jako kryptoprojekty a dluhopisové jako letadla, a já nevím co všechno, tak asi jako není. Na druhou stranu tedy to bylo výrazně horší mm -hmm. a ty lidi neměli vůbec žádnou životní zkušenost. A přece jenom jako těch 20 let čtení všech možných příloh o financích a, a zkrachovalých kampeliček a některých i pojišťoven a, a těch životních zkušeností, tak ty lidi. Bylo to dost čerství zase v té hmm. době, hmm. i jako pokuponovce pořád ještě přesně, že? a tak dále. Jo? Takže... A, a, a zase prodávaly se i konzervativní produkty, hlavně že? jako podílový fond byl jako zakázaný slovo, jo? Hmm. To jako, stejně jako ičo, tak podílový fond byly jako dvě největší bariéry, který tehdy a investice obecně slovo bylo jako velmi negativně vnímaný. Uh, takže, takže ta doba byla opravdu jako jiná, jednodušší, rychlejší, ale zase byla opravdu jako velmi kreativní, i když ta kreativita dneska je furt stejná, jenom prostě to bylo jako jiný, no, bylo to jako čerství, jak říkáte. Vy jste byl pro Radima uh, nejdůležitější, nebo jeden z těch hlavních jako přímáků? Uh, myslím si, že nepamatuju si přesně ten vývoj, uh, jak v těch číslech byl. A když jsme zakládali partners, tak už jsem byl v kariéře zdaleka jako nejrychlejší a vlastně největší ředitelství jsme měli. A pak už byl vlastně Petr Kroupa jako vlastně takový třetí parťák, který vlastně měl nějaký srovnatelné čísla. A který ale začínal pálet vlastně jako přede mnou. A byl to vlastně v první člověk, možná s tím vlastnou balijou. A, ale už od toho roku 2004, já jsem vlastně ten růst, já jsem ho měl na začátku pomalej a pak jsem ho měl extrémně rychlej. Hmm na tu kariéru. Takže já vlastně na, na tu GST jsem šel, to jsem byl vlastně prvního, první 2003 jsem šel na GST a prvního pátý 2004, 2004 jsem šel na, na BL a pak už jsem šel rok, co rok jako vlastně až na, pro, na, pro. Na, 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 regionálního ředitele. Hmm. A tedy už jsem byl jako asi velmi důležitý. A hlavně já si myslím, že důležitý jsem byl hlavně v tom, že já jsem se už ve škole jsem se naučil, že pokud to bylo jako důležité pravidlo a dodnes jako vyznávám, pokud to nic neudělá tobě, tak dávej. Pokud to neublíží, tak dávej a rozdávej. Samozřejmě, takže když za mnou jako samozřejmě přišel jednou jeden kolega a říkal, ty máš hodně lidí, tak mě nějaký dej, ať jsme jako vyrovnaný, tak to mě přišlo jako zcestný, na to jsem moc racionální, ale pokud šlo o vytváření jako vzdělávacích věcí, a já jsem to vytvářel hrozně moc a neustále, protože to jako zase to byly ty věci, co mě naplňovaly, tak jsem mi dával všem automaticky. A byli tam takový lidi, kteří říkali, no hele, tobě to dám, Petře, protože ty vytváříš, ale jako tam tomu to nedávej, protože něco. To je úplně jako cestní a hloupý. A já jsem si vlastně jako vytvořil, nevědomě, jsem si vytvořil nějaký brand. A vlastně asi i to okolí na mě začalo už tehdy vlastně do jisté míry jako spolíhat, že teda jako přináším ty věci a my jsme jako celá firma, tedy pod radním vedením, jsme byli extrémně neustále připraveni na změnu. Jako dneska, když vezmu, jak je, jak je vlastně jako firmní kultura, jako ta uh, prostě učící se learning company, jak je dneska jako ten, ten buzzword, tak je to jako důležité v tom biznesu obecně, tak my jsme byli jako prototyp. A tedy to neznal nikdo. My jsme prostě byli, když přišla novinka, jakákoliv, tak jsme byli připraveni zapracovat, včera bylo pozdě, takže okamžitě. A tím, jak jsme tím žili, tak jsme byli schopni to zapracovávat. A my jsme byli hrtali všude všechno, co šlo. A vlastně pro nás jako velmi zlomovým okamžikem bylo, když jsme potkali Petra Křená, tedy Kamilu Křenovou, který prostě nám najednou úplně otevřeli oči úplně strašným způsobem. Zaprvé nás naučili získávat doporučení. Kamila byla jako skvělá obchodnice, a oni to říkali s takovou grácí a lehkostí. Přitom, my, já si pamatuju, jak jsme jednou byli u jednoho klienta a narazili jsme tam na, na gránské zkoušce a narazili jsme tam na manuál. A ty mi si manuál vůbec neměli. A to, říkám, to, je jaký divný, jaký keci, kdo podle toho jako může vlastně jet. A vůbec jsme to neprobrali. A pak vlastně radím zařídit spolupráci vlastně s Petrem Křenem, a tady byla i snaha, že bychom tam jako přešli a bylo by to super. A my jsme k Petrovi jako vzlíželi úplně jako, fakt jako k polobohovi. On byl o tolik, kval... o, tolik, delší dobu v OVB než vy? Tak nevím, jak delší, asi byl delší, on byl jako skoro od začátku. No. Jakože Radím začal poprvé 98 a reálně 2000. A Petr byl podle mě už snad 94-95. Takže on byl mnohem vejš než, než, hmm. než Radim. On byl no. No, skokově byl. Skokově byl hmm. vejší. Já jsem tady hlížel hodně k Pavlovi Milanovi Černému, který byl tedy kápo a vlastně ten, ten soutěžil tak s tím Radimem. A Petr Havel tam ještě byl a tak ty spolu tak soutěžili. A Radim, a Petr, Petr byl jako nad náma výrazně. A oni nám tedy dali hrozný jako to obchodnícky novou. Ani ne tak poradenství, i když oni tu porenskou filozofii měli vlastně docela hezkou, ale ono to vlastně nebylo vůbec produktový, ani ne tak budovatelskou, protože v tom jsme možná byl i lepší, jak v těch systémech zapracování a podobně, ale v tom obchodnickým nás posunuli jako o dekády, prostě o dekádu třeba. Jak tvoří finanční plán, vlastně ten manuál, takže i v tom zapracování nám to vlastně extrémně pomohlo, ale byl ten základní rozdíl v tom, že oni byli jako hrozně pišní na to, co umí, a jaký byli kápa tehdy, a jako když vezmu jako tu dobu, tak oni tehdy byli driverou VB. Mm -hmm. Ale byl to ten jiný driver, než později Zoubek a Spol, který to jako úplně šíleným způsobem. Oni byli opravdu takový ten jako driver prostě s, secký, bych řekl, pro ten finanční trh a, a pro ten obchod samotný. Naušili nás i bojovat za tu značku, no? Jakože, a, že prostě to nebylo takový pocit vytvořit si nějakou pseu dobré. Ne, prostě někdo za tu bračku, značku musí bojovat. A my jsme tedy jako chodili hrdě OVB, prostě pak samozřejmě Helvak nám do toho jako, to úplně jako nepomohl psychicky. A ten jsme jako my nezažili obchodně, ale pak jsme si to vyžadali vlastně ve chvíli, se to při, přišlo jako ven. Asi. Ale ještě jsme to jako odpružili, naučili jsme se, že média opravdu, že staré zprávy jsou jako den starý a pak už nehrajou roli. A, <hýk> ale naučili nás oporučení, naučili nás finanční plán, naučili nás analýzu, naučili nás obchodní vlastně setkání s klientem. Ale rozdíl byl v tom, co jsem se chtěl dostat, že oni vlastně jako nerostli dál. Čísla mají, ale i už ne tolik ale nedostali jako tolik osobnostně systém, oni to nezlepšovali. Pro nás to byl jako skokový nárůst a my jsme se jenom od něho odrazili k dalšímu růstu, že jsme měli potřebu no to dál potom, ne? Hmm, čísla má určitě, ale velmi rychle jsme ho hlavně předehnali v tom vytváření těch věcí. My jsme se dostali na jeho úroveň, protože nám to know-how spolupracovali jsme a bylo to jako super. A Petr je prostě jako uh, skvělej vlastně v té komunikaci a, jak jako mě jako nastaví člověka. A já si pamatuju Petrovou jako info jedna, Tehdy v Praze, prostě od, od půl de, od, od devíti, prostě v sedm jsme skončili a s a Jakou Grácí to prostě dál a pak jsme pak byli s námi v kanceláři na Neumannové s bráchama, tůmama. Prostě bylo to jako skvělý období, a, ale vlastně po nějaké době my jsme se chtěli vyvíjet dál a oni už se tak nevyvíjeli, protože tam, a tam tedy jsem pochopil jako nebezpečí, arogance se a zastavení se na místě, mm. kdy už si myslím, že už jsem jako skvělý a oni skvělí byli na tehdejší mm. dobu. Mm. Ale jako je to. moje základní poučka je, svět je hrozná svině. Nikdy se nezastaví. A vždycky je nějaký hajzlí v nějaké garáži, který vytváří něco, co tě může disruptovat, co tě může sejmout. Takže prostě buď teda budeš rychlejší, anebo budeš chytřejší, ale nezastavíš. Prostě to nejde. A takže vy jste se nikdy nedostal uh, do fáze ve vašem životě, že teď už jsem na vrcholku a zpomalil jste? Máte jako pořád celý život prostě jedete v tom driveu? To asi jedu. Otázka je, kam ten drive je pak směřovaný, protože v jednu fázi jsem měl takovou demotivační, nebo lehce demotivačně jsem se jako tomu hlavnímu biznesu nedrajvoval tolik, kolik bych chtěl, protože jako mě, jsem se, aniž bych si to uvědomil, tak jsem se nechal jako demotivovat pár lidmi a vlastně skoro bych řekl, že to možná ublížilo všem těm, kteří byli úplně v pohodě a o kterých bych mohl tu energii čerpat a to bylo až v pozdějších letech to se pak projevilo v těch dalších podnikatelských věcech, které jsem jako vytvářel. Uh, takže to jediný, ale jako ten drive, ta kreativita, ta touha vytvářet věci, prostě to je to RPG, až to je to hraní té hry, prostě to, že, uh, že prostě ta, ta tvůrčí energie mě provází a, někdo tomu, a přitom jako se tomu nedá říkat ani workoholismus, protože prostě říkám, já si jako večer roky si vybírám, jestli budu číst nějakou fantasy knížku, případně nějakou chytrou knížku, to nevydržím úplně dlouho, většinou nějaký to fantazy, budu pařit nějakou hru, nebo si zapařím prostě nějaký koncept biznisový, nějakou prezentaci, nějaký manuál, nějaký nový proces, anebo a se budu dívat na seriál na Netflixu prostě a pro mě to jako, a nebo se budu samozřejmě rodně a to, tohle se bavím o chvíli, kdy spí, tak a já jsem noční pták, takže prostě to je pro mě jako rovnocený. No. Mm. A vy jste tehdy ale teda pro UVB byl, byli jako hodně důležití e, partneři, co se týče obratu a tak dále. Jak, jak, velcí jste byli? Já myslím, že jsme vyrostli na třetinu. My jsme vyrostli na třetinu, tehdy 30% OVB jsme tedy psali v bankovních jednotkách. Samozřejmě v cashflow si myslím, že už by to bylo jiný a tady jsme cashflow vůbec nerozuměli. Takže v bankovní notkách jsme dělali 30% a měli jsme no, nějakých 500 lidí, asi jsme měli, takže to bylo hodně. Mm -hmm. A kdo, kdo, vám takhle, kromě ještě Petra na jako šlapal na paty, nebo jste ujeli pak jako úplně všem v té době? Mm, myslím, že tehdy už jsme jako ujeli. Tak samozřejmě tam byly jako úspěšný velký ředitelství, které jsou tam dodnes. Celá vlastně žemličková struktura, pan Hrubý, paní Benáčková, pak tam vlastně se postupně tedy vznikal pod šafrem uh, Horák, a pak tam byli vlastně jako Křenovci, no, který je jako si jediný, už si ty Rangles úplně nepamatuju, Radim je má někde uložený pravidelně, jako jednou za čas ukazuje nějaké prezentaci. Ale když už Radim byl uh, D2, je, je, je fakt, že já už jsem to pak poznal v kariéře, že já vlastně tím, jak jsem šel zpomaleně, tak pak jsem vlastně na každou pozici, na kterou jsem šel, tak jsem byl hned vlastně jako jsem šel s brutálním nadvýkonem, který než, než vyžadoval ten karový plán, protože tam byl minimum rok a my jsme fakt rostli extrémně rychle. Takže vlastně pak už jsem vyhrával vlastně každou pozici a Radim vyhrával každou svoji pozici. Takže jsme byli jako fakt asi velký. No. Radim byl taky tak pracovitý jako vy? Radim, uh, Radim je jiný, samozřejmě úplně jiný než jsem já, a, ale co se týče energie a času a zájmu a zanícení pro ten biznes, je to úplně stejný. Uh -huh. Jenom je to prostě jako jiný v té náplni, že já jsem opravdu jako mnohem víc ten systematický, technický, mám tam potřebu dávat samozřejmě i tu motivaci a to srdce. Radim je takové jako neustále jako motor. Jo? On jako vlastně ty věci nevytvoří, ale jak má na ně narazí, tak je bude pušovat a bude je vlastně driveovat. Já jsem vždycky říkal, že Radimová jako nejsilnější stránka, jako bylo jich pár a jedna z nich je právě ta připravenost té změně a právě ta snaha neustále tu změnu driveovat a pušovat a po mu volá s nápadama jako furt, jako pojďme si říct, že polovina z nich byly jako nesmysly, ale tím že, to, tím, že ale šla z něho ta síla, ta energie, ty změny jako dál realizovat. A druhá samozřejmě silná stránka, že prostě uměl umít důvěřovat lidem a, a, nemá potřebu vlastně jako se protlačovat někam, kde, kde jeho silná stránka není. A, a... Takže vždycky jste, proč se na to totiž ptám, vždycky jste věděli v té vaší spolupráci, že se v podstatě jako navzájem potřebujete, že to nebylo nikdy, že třeba jeden nebo druhý měl pocit, spíš teda vy, spíš o něm, protože byl nad váma, neměl jste nikdy pocit, že mu to vlastně, že vlastně makáte za něj, že mu vyděláváte prachy a on už prostě třeba a tak dále. Nebyly tam nikdy nějaký takovýhle třenice? Byly různé fáze, ale ne z pohledu třenicí, byly spíš různé fáze našeho vztahu. Třenice jsme s Radimem neměli vlastně reálně žádný nikdy protože prostě a, a, že se potřebujeme, to bylo, jako, to bylo, to bylo jasný, asi od začátku jsme to třeba neviděli a jak říkám, radím vlastně, uh, je v tomhle idealista a já taky a vidíme, že to je vztah, do kterého potřeba investovat a přestože ano, určitě byly fáze, kdybych si mohl říct, že já jsem hrozně jako chytrý, já ty věci vymýšlím a vytvářím a vlastně toho radím a nepotřebuju. Ale pak zažijete jako spoustu věcí, spoustu chvíl, kdy jako toho radina potřebujete, protože potřebujete se o někoho opřít, a zase byly chvíle, třeba když jsme odcházeli právě sou OVB, tak to bylo úplně brutální, jak nejdříve já jsem byl ten, který se tomu jako bránil. A, a Radim naopak byl vlastně jako ten, kdo to jako driveoval. A pak vlastně bylo vidět, jak Radim v jednu chvíli vlastně zakolísal, ale to už já jsem zase byl jako naspídovaný, že jsme se navzájem vlastně jako furt popoháněli a dělali ty kroky. A, takže ty fáze spíš byly takový, že na začátku to byly ty diskuse, že jo, já jsem byl ten spolupracovník, ta R2 přidrzla, která prostě má nějaký jako divný názory a nepochopil, že děláme multilevel a já jsem to jako vždycky říkal vůbec. A když jsem řekl, a di, a di, no, to byly různé situace a scény, tak tam jsme těch diskuzí měli opravdu hodně a, a pak se to postupně přetvářelo v nějaké jako partnerství a řekl bych do takové té dospělosti, kdy už to umíme jako oba dva identifikovat a myslím, že s přírodem, do partners byla první taková jako větší fáze toho, kdy jsme si jako řekli, kde budou třeba ty role, kde jsou ty vzájemné očekávání. A, ale jako ano, a dodnes, ta, dodnes to je vlastně jako stejný, e, ta vzájemná vlastně jako potřeba e, a vůbec jako do celé té firmy, to, my jsme jako v tomhle hrozně silní. to vždycky říkal Jakub Stanát, hele nejhorší, když přejeme na jednání obarva, protože radím, prostě si umí říkat o peníze. E, jako opravdu umí, no. A to, ono to není, a, a, a vlastně jako, no, já, jako mě, mě, já si o toho říkat neumím, jo? což u partnerů, jako pak jsem se musel ještě až ve skvíru, jsem se jako naučil, jak důležitá je ta zadní marže a jak důležité je to vyjednávání a radím je dobrý vyjednáváč. Já jsem takový, že se snažím furt přemýšlet jako ta druhá strana a jak on to vůbec nedělá, tak ho to vůbec netrápí. protože <laughs> on si řekne to, takže my přijdeme o barva a pak už je to jednoduchý. On si říká o peníze, já si říkám o nízký poplatky. <laughs> takže já chci skvělý produkt a on chce peníze a ten partner se s musí jako nějak poprat. A takže nejhorší, když přejeme oba dva, no? To jako... A jste spíš, držíte si jako nějaký osobní odstup, že jste celou dobu spíš jako velmi dobří obchodní partneři, nebo se dá se říct, že jste i nejlepší kamarádi? Ne, ne, určitě. Já myslím, že přátelé jsme, ale, ale tím, jak jsme opravdu, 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 opravdu velmi jiní, i tím prostředím, kde žijeme, jaký máme lidi kolem nás, jaký máme koníčky. Mm -hmm tak spolu jako vlastně času trávíme opravdu jenom v tom biznesu, případně na nějakých tripech. Velmi výjimečně jsme jako absolvovali něco společně rodině a vlastně ani nám to jako úplně nefungovalo. My jsme spolu barák na sejšelách, ani jednou jsme tam nebyli vlastně jako spolu. A, a to, to, je samozřejmě jako vždycky jako těžký. A pak i samozřejmě každý máme naši polovičku, že jo, a ta nás pozbuzuje v tom, jak jsme my přece ty dobrý a důležitý a, a to je vždycky jako zase v tom podnikatelském vztahu to je potřeba jako úplně odstínit, a... protože a samozřejmě každý ví, každá ta polovička, což je to hezký, že jo, v nás vidí nás a to, co, v čem jsme dobrý, ale, ale nevidí třeba důležitost jako toho, toho druhého člověka, nebo není třeba schopná respektovat. A, takže, takže vlastně a ne, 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 Jo, netrávíme spolu nějak zásadně moc soukromého času, naprosté minimum, ale zase v biznesu trávíme až až, takže jsme spíš partneři. No. Hmm. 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 Vy jste zmiňoval, že pak teda jste se, a to je všeobecně asi známo, že jste odešli z OVB a založili jste teda společnost Partners. Uh, jaký byl vlastně, co se stalo, co byl ten první impuls? že to teda v Radimovi, pokud on teda přišel s tou myšlenkou, jestli to teda byl on, jestli to nebyl někdo nad ním nebo vedle, že jako kde vznikla ta myšlenka, že to začalo hlodat, hele, musí, půjdeme asi někam pryč, protože tady prostě nám něco nevyhovuje. Tak nás, no to do nějaké míry hlodalo v každém z nás. Ty impulzy byly pro každého trošku někde jinde, já myslím, že jako co si pamatuju, ty zásadní impulzy, tehdy, tehdy, se rozjíždělo Fincentrum. A Fincentrum přineslo jako jednu věc na tom trhu dobrou, všechny ostatní podle mě moc dobrý nebyli, ale jednu dobrou a to je jako otevřelo oči, o, transparentnost informací. My jsme tehdy, vemte si, že to doba, to byla krásná podnikatelská doba, my jsme neřešili provize. Vůbec, to nikdo neřešil. Je malá, velká, je prostě taková. Je taková A tady je tohle naše odměna. Pokud chci mít vyšší provizek, proto musím udělat tohle. A nejlepší způsob je pracovat a být úspěšný, ať už v podnikání nebo při budování struktury nebo finanční, v obchodě. A oni tedy začali toto dělat. A tedy se to, bylo, to byl první půl. No, to byl vlastně první půl, mm -hmm. i když to jsem neříkal, to byl první půl, protože vlastně dával v svobodu, každý si mohl dělat, co chtěl. Pro nás tohle bylo už tohle bylo pro mě jako něco nepředstavitelného, protože já jsem zvěřil v kvalitu služby postavenou na, na, nějaké homogenitě, na systematičnosti, na opakovatelnosti té služby, zejména právě v tom širokém retailu. Uh, ale, ale to byl první impuls. Druhý impuls samozřejmě bylo, že jak jsme se už jako postupně, já jsem byl tehdy vlastně 6 let už v OVB, ale jak na začátku byl člověk slepý a věnoval se jenom sám sobě a neživ tomu té finančně poradenské částky, pak té obchodní částky, pak té manažerské částky, tak nebyl moc čas se jako zastavovat na to, jak některé věci fungují. A, a já si pamatuju, ale jedno takový prozření, byl jsem na školní jaksi a začal jsem se ptát jako na úplně, to bylo jako, uh, uh, to bylo jako, to byly nebezpečné otázky. Uh, je, jaký je tam poplatek, jako v té, je to No, tam v podstatě žádný poplatek není. Říkám, a co je tady ten, co je tady těch 5%? No, to není poplatek, to je na rozdíl nákupní a projení ceny, ale to jako není poplatek. OK, dobře, to nás na škole neučili takovéhle věci. Uh, tak jsem říkal, no, dobře, dobře, tak jo, ale prostě tak to je divný, ne? Že ten člověk to koupí, pak to může prodat jako levně, jenom jako zpátky za to dostane míň. Uh, tehdy byly jako počáteční a jednotky, že jo, tak to bylo úplně jako vlastně black box mm. brutální. A, a nikdo z nás tomu jako nerozuměl. A my jsme v tom roce 2006 to byl jako, jako první impulzy, kdy vlastně jsme najednou ta už byli velký, teď jsme viděli, jak ty lidi kolem nás jako přestávají pracovat, přestávají se rozvíjet, ty co byli nahoře. Mm -hmm. A a vlastně kupovali si ty byty ve španělsku. Takže to a to došlo i k vám vlastně i do vaší struktury. Ne, to ne, to bylo kolem nás, to bylo ten ten Petr třeba, aha, mm -hmm. jo, jako že, že tehdy Pavel Mila, Pavel Černý si tady koupil to Porsche a, a my jsme na tohle nikdy jako nebyli. Dlouho jsme na to nebyli a, a Petr Ksen si tehdy, myslím, koupil ten byt v tom Španělsku a, a, a slyšeli jsme kolem ty zemský ředitel, jak si kupovali ty jako tyhle a teď jsme říkali, a to bylo právě to rozhraní, kdy jeden z těch impulzů právě bylo, jako jestli chceme jako jít stejnou cestou, takže teď nám tak chodí ty peníze, začneme si je užívat, ale vlastně jako skončíme, anebo se budeme někam rozvíjet. A to byl právě ten střet, když jako, jsme říkali, OK, tak jako mě vadilo tohle, Radimu už třeba vadilo to, že že tedy byl uh, Martin Gardavský byl šéf centrálie a to nebyl úplně dobrý šéf. Vlastně on byl dobrý šéf z pohledu těch technických věcí, ale špatný šéf z pohledu toho a té netransparentnosti. On nechápal, že potřeba lhát a hodně. <laughs> jo, takže vlastně já si pamatuju, jak jsme stáli tady na terase a říkali, to OVB je největší v Evropě, že jo? A on jako říká, no, to není největší v Evropě. No, moment, to nám říkali, ale celý život, že OVB je největší v Evropě prostě. A pak jsme zjistili, že těch tisíce analytiků jako nikde nejsou, takže mě trápily vlastně ty technické věci, ale třeba Radima trápilo to, že Martin Garavský přišel a řekl, dal kartu do bankomatu a to je 120 milionů, to teďka pošlo do Německa. A to jako byl pak impulsy pro mě a teď jsme najednou zjištili, že ty věci, co jako prodáváme, nejsou jako moc dobrý, Uh, že, že, to jako vlastně nefunguje ta konkurence, že se jako nezlepšují ty věci a že jsou na, na můj vkus jsou jako drahý. A teď, a teď vlastně přišlo ta Finko, který začal dávat vysoké odměny a pro mě ta hlavní motivace byly, pro mě ty hlavní motivace byly dvě. První, vlastně my můžeme dostávat stejný provize jako v OFB a mít výrazně kvalitnější produkty, nebo lépe řečeno, levnější pojistky. Uh, takže můžeme prodávat levnější pojistky, pro klienta lepší produkt a můžeme mít stejný provize. To je super. Dokonce vlastně na pravidelných investicích, které se tedy rozjížděly, můžeme mít velmi podobné po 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 peníze, jako jsme dostávali z pojistek z OVB. Takže vlastně nebudeme závisí na tom, abychom museli dělat spořící kapitálové pojistky, nebo jdeme, tedy, tedy už ne kapitál, tedy už se valí dlouhé roky ty IJPčka. že jo? Uh, tak, uh, takže vlastně... Je to tak IJP, tak 2, 4, ne? No, 2, na to, to, bylo to vlastně to general, to byl ten clever a tak. A dělám, co dělám, všichni mají clever. Uh, a což jako byl dobrý produkt, protože tehdy investice opravdu bylo zprostý slovo a prostě vlastně bylo to hold, jako kdyby člověk si chtěl kupovat lepší počítač, že on tady ještě neexistoval. No a uh, tady to byl jeden impuls. A druhý impuls, že jsme, se pro mě, když jsem teda jako zjistil, že že ty analytici nejsou a že na té centrále fakt není nikdo, kdo by nám jako dával to know-how a že je potřeba začít otevírat oči. Takže jak ta první fáze byla budovatelská z pohledu toho obchodního, finančního, manažerského know-how, tak najednou jsme se dostali do produktového a technického a marketingového know-how a začali jsme chápat, o čem ty firmy jsou. A jak fakt, že jeden z důvodů byl určitě jako vliv Fincentra, který jako začal zvyšovat tu transparentnost, tím hmm. otevíralo jako určitý okna, a možná bychom si k tomu dopracovali stejně. Navíc tam byl další impuls, byl ještě ten Jan Miller na Slovensku, který vlastně, ten si myslím, že to měl spolu prachu jednoznačně, prostě uh, můžeme vydělávat mnohem víc. Radím si myslím, že to měl tak někde mezi mnou, že měl impuls od Janka a měl impuls jako ode mě. A nicméně moje strategie byla tehdy změňme OVB, takže já jsem tehdy vlastně chodil za Gardavským, říkám, hele, musíte prostě přidat, změnit přerozdělování, je potřeba zainvestovat do toho a do toho. pak brutální bylo, když jsme ještě, to bylo ještě dva roky předtím, jsme stavili, no možná tři vlastně, klientský centrum v Brně na Středové, třeba první jako pobočka s otevírací dobou a s, s recepcí a brandingem OVB, tak, tak to stalo 3,5 milionů, na to tehdy jako dali grant 200 000 korun. Tak takže tam těch věcí najednou začalo přibývat, že ta podpora se ukázala, že je opravdu bídná. A takže teda, jakoby problém byl v tom, že OVB si bralo, nebo i ti Němci potažmo se jako si brali, že tam byly velký náklady. A hmm. velký, jako... Jo, určitě jsme viděli v té marži, no, 40% marže, prostě najednou, víte co, tam bylo i zase další téma, který bylo naprosto zakázaný. Bylo kolik je teda nahoře? My jsme jako nevěděli. Vědělo, no, nevěděl se, že 10 euro je jako ten strop, který se dělí a, a, pak jo a další impuls, když jsme vyskli, jaký bonusy ty partneři dávají. Takže a teď, teď samozřejmě, že nám říkali, že to v těch produktech není, ale samozřejmě to v těch produktech všechno logicky muselo být, že v těch nákladech. Takže teď vidíte, že OK, takže 6 euro, to bylo, myslím, že strop zemského ředitele měl 6 euro, 10 euro získávala centrála, což opravdu tak bylo a bylo to systematický. Pak samozřejmě byly tam nějaký ty renty uh, následný, tak to tehdy ani téma nebylo. A, ale pak tam byly ještě ty bonusy. A te, tak tedy tehdy samozřejmě radím, viděl opravdu ty obrovské množství peněz, které tam tekly. O VB přišel, prostě přišlo jako no Unice 5 milionů pošli, jedeme na trip, jo, 5 milionů pošli tady na stánek. Jo, prostě jako, a on tam viděl, kolik těch peněz tam všude je, kolik tam teče. Ke mi se dostávala informace, já jsem si ji přeložil do ceny produktů a, a do toho, co, by nám, co bychom mohli dokázat, kdybychom ty produkty změnili. A, a tehdy akorát jsem nejdřív myslel, že bychom to mohli ještě změnit v OVB, to jsem jako, to jako jsem, jsem nepochopil, že jdu čura proti větru, že prostě, že to je takový moloch a, tak, a, že to vlastně nevlastní žádný franta, se kterým se domluvíte, a že to vlastní akcionáři, že to je na burze vlastně, že to, to musí generovat dividendu a že to je nezastavitelný. Ale chvilku jsem tomu věřil a kopal za to a pak samozřejmě už aj mě na tom začátku roku 2007 došlo, že to tak není, že s tím nic neděláme, takže už jsem to pak i já začal bušit vlastně jako kopat do toho, abychom tu firmu vlastně jako vybudovali, vytvořili, našli si jako skvělý parťáky, silné lidi a vytvořili něco skvělého. Radíma jsem přesvědčil o tom, že, a, že to musí být o velikosti objemu a že ten dosáhneme jenom jako lepšíma věcma, ne s v podobě jako provizí. Takže vlastně ta naše strategie budou ty nízkonákladové produkty, na tehdejší dobu nízkonákladové produkty a, a šířka toho portfolia. A vlastně, a, po, a pojďme to budovat. No. Mm -hmm. Takže v podstatě vám vadilo, že prostě spoustu peněz zmizí někde. Vy to, nejenom, že vy z toho samozřejmě nemáte část, ale nemáte ani za to žádnou prostě třeba podporu větší, nebo prostě nevidíte, že by se ty peníze někde, mně to připomnělo dost, jak se furt říká, platíme furt daně, daně, daně. Ale pak vlastně to teda nevidíme, že v tom státu se to vlastně někde ztratí, tak v tom UFAU, to bylo dost podobné. A bylo to o tom, že ty peníze nedostanou. Zaplatí je klienti, že nedostanou je klienti, zaplatí je naopak v těch vysokých jako poplacích a, a cenách těch produktů, které se tedy prodávaly. Nejde to zpátky do nás, do zázemí, do podpory. A provize říkám, se tedy nikdo neřešil. Provize jsme začali řešit až ve chvíli, kdy najednou zjistíte, že nejste konkurenceschopný v zaplacení lidí. Mm -hmm. Takže jako mě poslední, co mě trápilo, jestli já mám víc nebo ne, já jsem dělal jako už, tehdy už jako dobrý peníze, navíc jsem věděl, že to poroste, takže mě tady nápadlo ani jako přemýšlet nad tím, že bych si mohl vydělat víc, kdybych šel do Brokoho Consultingu do no, Fincentra, které nás tady a tak, lákali. Mm -hmm. A navíc jako by byla stejně stejná, že to by nehrálo vůbec roli, ale pointa je, že se to nevracelo zpátky do biznesu a nám se snižovala konkurenceschopnost. Mm -hmm a, viděli jsme, že, a to byl jsem, že byl i pro Janka, pro Radima a pro mě vlastně jako největší motiv, byla právě ta snižující se konkurence. Jak to bude vypadat za tři, za čtyři, pět let? Těch peněz je tam hrozně moc a někdo je dá do provizí, OK, zaplatí lidi. Někdo je dá do produktu, takže to dá klientům, že má lepší výhodu v tomhle. A někdo to dá do systému, a říká, my jsme si tehdy, jako OVB, nám nedávalo ani maily. My jsme měli jako vlastní servery, my jsme si platili každý měsíc servery, měli jsme vlastní jako domény, které jsme používali, OVB mail a pak ještě OVB finance, něco takového, všechno to bylo OVB. To OVB mail jsem měl taky, to nebylo jako pod. To... No, tedy se to jmenovalo nějak jinak, mm -hmm. ten náš. My jsme měli jo. dvě domény, které jsme jako nějak našli a které jsme jako používali, pak až bylo OVB mail, který vlastně jako oni teda udělali. Uh, měli jsme vlastní jako samozřejmě nástěnku a měli jsme ten vlastní FIB, kde se teda, jsme tak zadávali klienty, samozřejmě ručně, nešlo nic, to jo, prostě my už jsme tehdy jako v OVB dva roky vlastně jsme budovali firmu, ani jsme to věděli, protože jsme tak byli naučení, že OVB vlastně dává jenom sklad v centráli v Praze yeah. hmm. uh, a pak nějaký brand, který je vám k ničemu, ale dává vám ty partnery, a ne zjistíte, že to může být jiný. No? Kdo byl největší konkurence vlastně na tom trhu v té době vašeho největšího tom roce, 2005, 2006? Bylo teda Fincentrum, který ale pak Petr Hrubý s Broker Consultingem. Mm, mm. nej, nejvíc jsme vnímali, takhle, obecně byl nejvíc vnímaný ZFP. Mm -hmm. Nebylo to brány jako konkurence, ale bylo to nejvíc vnímaný jako velká firma, mm -hmm. protože ta byla opravdu jako velká. Pak byl Capitol. Belkade, naráželi jsme na něj relativně často, Broku Consulting, na něj si jako ani nepamatuju, že bychom na něj nějak zásadně narážili. Tím, jak to bylo jako Plzeň a my jsme byli, my jsme byli to Brno, a samozřejmě v Praze něco bylo, ale, ale když už jsme pak odcházeli, tak jsme si i dělali to kolečko, že jsme byli jako u Broukru a s Petr nás jako hodně lákal, abychom šli k němu. To jsem se chtěl zeptat, jestli jste právě, jestli vás jako někdo oslouval, aby jo, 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 jo. už, jo, když už, když už se proslýchalo, že chceme jít, tak jsme strávili čas jako ve Four v restauraci, nás vzal nejedlí se Stuchlíkem, tak tam jsme byli, a to už jsme, ale to už byly všechno takový, ty, že jsme poznali, my už jsme věděli, že, jako, že už to budeme chytat určitě sami. Takže jste, jako, ani nebyla chvíle, že byste přemýšleli, ne, připojíme ne. se k někomu. Ne, nebylo to tady úplně jako fair k tomu jako Petrovi a, mm -hmm. k, a ke Stuchlíkovi a Nejdlýmu, zase jako na druhou skončení nikdy neříká nikdy, takže taky jsme tam mohli poznat věci, které by nám řekly, mm -hmm. to je někde jinde ale upřímně jako Petr jako byl skvělá osobnost tehdy a hezky nám to namaloval. A když jsme poznali ty, tu firmu a ty lidi tehdy, tak to bylo jako hodně jiný, než jsme byli my. On to měl hodně obchodnický. A když jsme byli na konferenci, jako, jestli jako OV něco mělo dobrýho, tak to byly ty konference. Ty jako byly hustý. A, když jsme pak byli u Petra, tak to bylo takový, jako říkám, aha, OK. Nebo já teda radím, radím na tyhle věci. U nás typy konference, všechny tyhle věci já radím a děláme skvěle, protože jako radím a má na to cit. A, a, a ve Finku, tam nám ty, nám ty kluci byli takhle extrémně nesympatický, protože zatímco Petr nám byl aspoň sympatický v tom, že vlastně jako to byl vlastně srdcař. Petr Suchlík to vždycky, Petr hlubý, Petr Sluchlík to měl vždycky tak, že jednou mi to řekl příklad, hele Petře, já budu klidně prodávat papír, když se to bude dobře prodávat. Jo, pro mě jako, to, to, tím, tím co pro mě zavřeli všechny no. dveře. Jo, oni byli opatrnistky, to znamená, vidíme tam nějaký biznis, vidíme tam gap, tak pojďme do něho zautočit a pak v nějaké, bylo jasně to jako prodaj v nějaké fázi. Hmm. Uh, už tehdy to bylo jasný a zkoušeli to xkrát a bylo to pointa to nabustovat a pak to jako prodat, protože jako nejedli byla taková ta chladná kalkulačka, nebo je chladná kalkulačka uh, a bylo mu to úplně úplně, ale úplně. Uh, my pro nás, jako, ať už to působilo, jako, tak pro nás to bylo jako srdcovka ten biznis. My jsme věděli, že ho chceme dělat jako do smrti, a, a, že ho chceme dělat jako čím dál líp. Finko zase bylo jako technicky jako dobře vlastně vybavený, tedy ty první findata vlastně podle mě jako byly opravdu na úrovni, kterou tady jako nikdo moc neměl. Než my jsme jako vytvořili našeho jako Promete a přišli jsme něčím, tak a uměli to zároveň prodat. Do toho ten, ta, ta, propozice nebyla špatná. Takže na Finko jsme naráželi potom už hodně, protože, jak říkám, začali oslovat naše lidi. Nikdo nám tedy neodešel, protože to nastavení bylo dobrý, ale věděli jsme, že se začínáme blížit do trhu, kde ta konkurenceschopnost bude brutálně špatná a OVB s tím nebyl ochotný nic udělat. Dokonce by možná nás přesvědčili, jenom kdyby změnili o 10% přerozdělování. tak bychom tomu ještě možná i chvilku dali šanci. Hmm. Na druhou stranu už tehdy se jako roztáčely ty kolečka té toho potenciálu, co byl před náma v té kreativitě, co můžeme jako dokázat. No a už to bylo ono asi... Je, ono je otázka, jestli je to samozřejmě kdyby, jo, ale jestli, co, co by vlastně všechno museli udělat, abyste, uh, abyste tam zůstali třeba dodnes, jo, když se podíváme dneska, co děláte za projekty, co vytváříte a tak dále, tak to vlastně v podstatě vy v IFOVB asi pravděpodobně vlastně ani nikdy nešlo. Hmm, jo? Ano. Hmm. Uh, no ale vy jste, vy jste říkal, že v té době jste byl třetino, byla třetina OVB. Uh, vy jste byli první takový jako největší odchod z OVB od těch devadesátek? Myslím, že tam určitě nějaké jako odchody byly, nějaký maličký. Uh, uh, ja. Protože Petr Ksen odešel až po vás. Mm, jo, jo, dávno, do, do, roky, roky po nás. Tak my jsme byli zároveň s Jankem na Slovensku v Česku. Janka, vlastně Janka technicky vyhodili před náma. Mm -hmm. uh, přijel do Německa na rozhovor a už byl od tam od tu vyhozený. Buď chtěl být vyhozený, nebo si byl vyhozený. Já vím, že před náma nějaký menší, Petr Krištofovič snad taky byl možná o na Slovensku mm -hmm. a vytvářel pak to Salve nebo ještě jako co on tam měl za ty firmy. Takže nějaký menší tam byli. Ano, byli jsme jako první z těch opravdu velkých. A uh, i to je nepřesvědčilo, že jako neudělají <coughs> změnu, teď to museli přece, tak. Po pár letech první změnu udělali, oni si jako pozor, jako o se pak začalo měnit, ale, ale hrozně jako pomalu uh, No, a navíc, jako my jsme tehdy ten odchod, dokonce jsme se byli ochotni vyplatit, že jo? My jsme, tehdy, uh, my jsme tehdy připravili vlastně, jako nás vůbec nenapadlo, že bychom jako odcházeli ve smyslu, že dáme výpověď a pak něco jako založíme. My jsme uh, měli připravenou smlouvu. U nás výhodě na základě toho, že jsme jim dodali smluvní dokumentaci, kde jsme se za 30 milionů chtěli vyplatit. Mm -hmm. Kde jsme řekli, dáme vám 30 milionů, nebudeme, garantujeme, že nebudeme nic přepojišťovat, nebudeme přetahovat žádný další lidi vlastně v OVB, odejdeme my jako skupina, kdo chce, kdo nechce, tak zůstane v FVB a dáme vám za to 30 milionů. Dokonce tehdy jsme to řešili hodně s Romanem Pospíšilem, který háněl peníze, že by vlastně už tedy v nás měl vlastně mít podíl nějaká instituce, což za pať pámu, že se to nestalo, ale, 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 vlastně byla varianta, že, že do nás stoupí Unikredito a, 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 a což byla tady úplně jiná banka, ale a, a vlastně, že by dali 100 milionů, abychom se vyplatili až tady penězma. Samozřejmě pro tehdy Fráner s Gramlichem to vůbec nepochopil, jako co, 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 to je, co, co, se jako děje tady, jako že by někdo se chtěl vyplácet, že se museli zbláznit, že nás hned vypověděli. Pozvali jsme jim to tam a byli jsme jako vypovězení. A, a, to mohli takhle jednostranně. Tak mohli, tak pak byly soudy na téma provize, co nám zastavili, ty jsme pak vyhráli. Poslali nám samozřejmě spoustu výhružných dopisů, tak ta období jako nebylo jednoduchý. Pro mě to bylo ještě o to složitější, asi proto i v tom jsem byl jako konzervativní, že já jsem jako do roku 2005, i když jsem byl už Dčko nebo ředitel, tak co, co, co jsem viděl, jak jsem vrazil zpátky. Si tu ten rok, když jsem viděl 3,5 milionů, což byl podle mě ten 2,5 nebo 2,6, jedno z toho, 2,6 možná, no. 2,2, 90, 2,3, 270, 2,4, 900, jo, tak 2,5, 2,5 to hrozně rychle vyroslo. no tak tak jsem to ještě furt utratil. Všechno se zpátky na zpátky na, na akce, tripy, podporu kanceláře, na růst, na to klinický centrum. A v tom roce, dva, na přelomu 26-27, zaprvé se mě narodilo, narodila Eliška, a, takže to jsem začal jako, bych měl začít být trošku konzervativnější. A poprvé mě chodili peníze, které jsem nedokázal utratit, mm -hmm. prostě v biznesu zpátky. Ne nějakým jako extravaganty jako auto, já jsem měl Fábku, že jo, ale až později jsem měl jako Superba dlouhý léta. Uh, a to ještě jako ze Škodovky přímo, takže za dobrý peníze a uh, byl jsem v pronájmu dlouhé roky. Zase až v pátna si myslím, že jsem měl vlastně jako daleko da, jako v jsem měl vlastně až barák. Uh, takže, ale bylo to jako da, za business a tam se mi to poprvé a teď najednou to mám zahodit. Jo. Pamatuju, že Radimovi tehdy snad přišlo jako 5 milionů měsíčně na provizích. A my jsme to jako vlastně jako se tohle vzdali, uh, protože jsme věřili, že to prostě vlastně jako bude fungovat a šli jsme do toho naslepo. A do jisté, do jisté míry, samozřejmě, co jsme mohli, jak jsme dali dohromady dobrý tým a tak. A, takže, no, to bylo jako těžký období. Hmm. No a tak, jestli teda jste schopen, a minimálně mě, protože je mně jasný, že lidi z Partners asi samozřejmě tady tu příběhovou linku znají. Já vůbec. A mě by zajímalo, protože doteď, já jsem se těšil na ten rozhovor, jestli vás na to zeptám, protože já doteď vlastně vůbec nechápu. Jak, jak, to vlastně na tom začátku bylo. Jo, protože samozřejmě v roce 2006 prostě, že jo, tady nějaký právník z Brna založil teda akciovku Nostimo, to pravděpodobně možná už tehdy byla ještě jenom prázdná schránka, mm, jako jenom to na, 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 prodej a tak dále. A pak teda se to přejmenovalo, že jo, na teda Partners for Life Planning mm -hmm. a, a, s tím ale, že vlastně vy jste tam vůbec, vůbec nebyli, že jo, že vlastně... Dušančídlo. No, je... <laughs> představím, byl Dušančídlo, ale v podstatě podstatě všude v médiích nebo i na Wikipedii a tak dále se píše, partner založili Pavel Kohout, Tomáš Prouza, Jan Majer a Kateřina Volínová, Rozená Pálková. Hmm. Tady, tyhle, tady tyhle čtyři. A já jsem a pak i právě, že na investujeme CZ, myslím, tak jeho vyšel článek na začátku roku 2008, na trh přichází nová firma, chce to změnit a tak dále. Jo? Vy sám jste vlastně v sestavenstvu byl, myslím, až v roce 2010 podle, podle justice. Jak to vlastně teda tehdá bylo? Vy jste hmm. někde vzadu dali někomu, našli jste nějaký lidi a dali jste nějaký pokyn, uh, anebo oni založili nějakou firmu, vy jste si, jak, jak, tam to celé vzniklo? Já myslím, že to bylo jako mnohem jako jednodušší, prozajištější. Uh, my jsme věděli zase, jako, že já jsem neměl tedy ambice a důvěru ve své schopnosti, že, bychom byli, že bych byl schopen jako řídit centrálu nebo budovat centrálu. a mm -hmm. uh, radím už tuplem. Už jsem byl tady produťák, takže jako mě zajímaly ty produkty, ale vlastně jako vybudovat tu firmu pro nás bylo jako nemožné. Zároveň jsme chtěli, a jak říkám, jsme chtěli do biznesu přivést zajímavý jako silný lidi, kterým bychom opravdu tu vlnu nějakou udělali. Takže nám šlo o ty osobnosti a zároveň o lidi, se kterými ten biznis vybudujeme. To byl jeden, jedna, jed, jeden, jedna, jeden, vstup do té rovnice. Druhý vstup do té rovnice byl, že jsme se oFOB jako fakt báli. Jo, jako vemte si, že my jsme <coughs> nás tedy varovali, bacha na telefonáty, bacha na anonymy, bacha na to, že dostanete přes došku, bacha na to, že se má zabi na zabijáky a podobně. Na to, na já jsem říkal tehdy už, UVB bylo na burze, takže už jako praktiky, které asi možná i byly třeba zvyklem x let předtím, tak nebyly úplně možný. Takže to, o to, to, jsme se úplně nebáli, ale opravdu jsme se jako báli uh, těch soudních sporů. Hmm. My jsme jako my zase... To v ty... podstatě mohlo zaseknout, že jo, v tom biznise, že? zaseknout v biznise, mohlo nás to zlikvidovat Tak hmm. jak říkám, my jsme tehdy jako, já jsem měl malé dítě, uh, v prostě poprvé jsme začali brát nějaký peníze, rezervy jsme teda jako neměli, my jsme jako moc peněz vlastně jako obecně neměli, Radí možná už nějaký asi jo, na, ale, ale, já teda vůbec. A takže, takže my jsme tu výbornou strukturu, je fakt, že tehdy nám jako hodně pomohla ta AXA, tehdy jako Petr Žaluda, že, že vlastně nám věřil a šli do toho s náma. Jo? to znamená, nám poskytli vlastně ten první úvěr na to, na základě kterého jsme mohli vlastně vybudovat tu firmu, mohli jsme zaplatit lidem. Takže celá ta story byla taková, že někdy na konci 2006 na konci 2006 byly takový ty první vlastně společní meetingy s lidma, hele, nelíbí se nám tohle, líbí se nám tohle, myslím, že jsem tedy vytvořil první prezentaci, a svět se mění prostě, nebo jak by to mohlo vypadat, kdyby vlastně jako jsme dělali ty věci jako jinak. Ještě tedy s tím, že by je mohl udělat OVB, ale už jsme věděli, že to asi jako OVB neudělá. A začali jsme zhánět jako osobnosti kolem nás, se kterými bychom to vybudovali. A teď přemýšlím, myslím, že vlastně úplně první byl Honza Majer, který dělal časopis OVB žurnál tedy jako do, do OVB, takže jsme ho znali. A Honza znal všechny, takže Honza znal Kačku Pálkou, kterou jsme tady s Pajony taky. A, a Ale Honza nám podle mě řekl, hele, Kačka je nespokojená a bude chtít končit. Kačka tedy dostala nabídku podle mě v Citibance nebo někde a my jsme ji vlastně tehdy oslovili a jde s náma vybudovat centrálu. Takže Kačku jsme vyloženě oslovili pod děla centrály. Zároveň v té době zároveň Honza, Honza Mer byl idealista, snílek. A, a, že on má i ten web psychologie, prostě takový eterický člověk. Takže úplně jiný zase než my, ale vlastně se nám to líbilo. A, a, věděli jsme, že on bude dělat ty média a marketing, ne, že vy nám vybude centrálu, to zase on sám věděl, on měl vždycky problém vůbec jako s fakturama samotnýma a to byly jako ty nejdůležitější věci. Ale jak říkám, měl ty kontakty, takže on tedy přišel s, jako s tím, že hele, Prouza. Prouza by byl skvělej, prostě náměstek města financí, uh, zastánce za stánce, za kvalitu, bojovní za kvalitu, chce to posedět skvěle, úžasně, bla, To jsme ještě nevěděli, že to je fakt jako politik. A, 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 Prouza tady nastoupil, nebo Tomáš Prouza tady nastoupil do ČSOB jako ombudsman, nebo něco takového, co měli tu pozici tehdy tam. Ale ten, a to jsme mysleli, že by nám taky pomohl vybudovat tu centrálu, ale on já ne, nedá tu výpověď. On byl jako alibista, politik prostě, no, takže tam zůstane a nám bude pomáhat. On byl rád u všeho, ale nikdy jako ne na trh. Takže, ale byl v tom týmu a zase Tomáš je prostě jako extrémně jako chytrý člověk takže a má nějaký kontakty s, médi, s mediálně, si fakt, že až později jsme jsi, že stejný počet dveří jako nám otevře, jak nám i zavře, tehdy to jméno bylo jako kontroverzní, tím, jak jako náměstek byl fakt silný náměstek a byl jako do všeho, tomu jako zůstalo ta rejpavost. A, a, takže Tomáš pouze byl další do týmu, no a pak Honza Majer do, do při, přivedl vlastně jako, přinesl nápad Pavel Kohout. A ty to by bylo jméno. Pavel už byl tedy známý ekonom. samozřejmě tehdy jsme, jako, jak říká Aleš Michal, takový ten, takový, taková ta děvka, jako ten ksecht té firmy, to jsme jako tehdy ta praxe nebyla. My jsme opravdu chtěli jako chytrý, chytrou hlavu, která nám bude pomáhat prostě jako vytvářet tu produktovou strategii. A, a, což se ukázalo, že Pavel je jako hodně nepraktický, ale zároveň prostě skvělej skvělý showman, skvělé ve vzdělávání. Prostě on byl fakt hustý. Já, nevím, já dodnes nevím, jestli byl vtipný úmyslně nebo ne ale jako hosta tam dali Mar Leoša Mareša vedle něho Pavla Kouta, Pavel byl vtipnější. No, jakože on byl fakt jako hustej. No. To bych a teda nikdy neřekl. jsme vytvořili tuhle čtveřici a teď jsme jako, my jsme zamotivovali podílám, protože bychom na mě neměli ty peníze, takže jsme každému dali nějaký peníze a dali jsme každému asi vlastně 5% firmy, které se koupili za, za, cenu základního kapitálu, přestože my jsme přivezli teda ty lidi. My jsme měli tedy 80% a nějaký slip, já jsem tedy měl 30 a 50, a pak jsme ještě říká 5%, ale bylo to skrytý, u, u má to vlastně táta, u mě to, Vlastnila si manželka, no? jo, jo, Takže se koupila teda ta, ta akciovka, přejmenovalo se to a vlastně nasadili se tam v podstatě ty čtyři lidi v uvozovkách. kteří ale jako... dělali reálnou práci. Jasně, jsme, nebyli jenom jsme... dosazený jako, jako loutky, Cresný. ale vyloženě budovali prostě tu centrálu, to jméno a, firma, a tak dále. A vy jste tak. donesli v podstatě ty lidi ten obchod, to A mákali jsme s tou sítí mm -hmm. a vlastně byla to jako hezká synergie, zajímavá doba, kdy jsme se samozřejmě, já jsem jako poznával, co znamená být na druhé straně. Jo? To jako bylo hustý jak prostě to bylo jiný, jste v té síti a máte jenom ty požadavky a najednou někdo má požadavky na vás, protože my jsme byli to pojítko. Já jsem tedy přivedl Petra Bartoše, vlastně jako extrémně důležitýho člověka, na kterým vlastně dodnes ta firma vlastně stojí po vše, veškeré té technické stránce. on byl tedy jako sice pod Martinem Výchou, který byl COO a vlastně postupně jsme jako vytlačili z centrály vlastně tu, ty lidi, ty korporátní lidi a vychovali jsme si vlastně vlastní, který dneska vlastně na té centrále jsou jako úžasný lidi, ale všichni tam začali vlastně úplně jako od že se postupně jako propracovali na ty pozice. Já jsem postupně teda převzal jako vlastně řízení té firmy v nějaké, nějaké pozdější době, ale v té době my jsme jako, tedy tomu i říkalo Dream Team, prostě nejen, že my jsme tomu tak říkali ale i média, tomu no říkali vlastně jako, nebo ten, ne media ven, ale media v to, oborový media, tomu říkali Dream Team, protože to opravdu Dream Team byl. Tam byl ještě vlastně tady právě Dušan Šídlo, který vlastně než právě Kačka mohla, než mohl Tomáš nechtěl, než mohla Kačka, tak vlastně Dušan byl možná ještě možná chvilku před Pavlem Kohoutem, hmm. takže Dušan byl vlastně tady jako v představenstvu, byl šef představenstva, podepsal tedy tu půjčku od té axi, ne, což bylo jako 20 milionů. bez uh, toho byste to nedali, jo? Vy jste ne jako neměli ten kapitál. Neměli vůbec, no. Vůbec. Ne, to, bez té podpory vůbec, no. Asi bychom si nějak poradili jinak, že jo? Zajímavé, když jste vydělávali tolik peněz. Já ne, tak já, já jsem tedy začal, říkám, já jsem tehdy, tedy mě poprvé začal chodit přes milion korun měsíčně. Ale vlastně to bylo chvilku a do té doby jsem všechno utratil. Takže já fakt, jsem... že 18. Jestli jste z toho platil všechny ty kancly a, a ty mm. náklady, asistentky mm. a tak, tak ono vlastně ve skutečnosti fakt nic. No vás... jasně, no tak jako dokud to bylo pár set tisíc, tak jsem fakt mm. neměl nic. Měl jsem nějaký spořící produkty, samozřejmě, kterých se jako. Tak já mám pravidlo, že musím mít všechno, co dáváme klientům. Mm. Takže jsem měl hlavně pojistky, z těch toho moc nevyberete, a pak jsem měl, že. Vlastně nějaký... nebylo to, že našetříte prostě tím biznesem 100 mega, ale vlastně. že vám naučím. Mm. Hmm. Fakt... Radím, radím si, myslím, že něco měl, měl a měl to spíš jako v. V nemovitostech, takže ne úplně taky likvidní. Takže tam těch, jako něco jsme do toho asi dali, nějaký drobný, a, ale jako těch, a my jsme pozor, to nebylo 20 milionů, to bylo jako celkem jsme o taksi dostali tady 50 milionů. Dva... A to byla půjčka nebo za podíl? Ne, ne, to vůbec. Jako to se říkalo vždycky, že jak nám koupili auta, já nevím, co všechno nám koupili, jak tam mají podíl. Ona ta nabídka tam teda byla jednu chvíli, ale byla tak, jako že jsme stáli před hotelem, a co kdyby, kdyby. A to bylo pro nás absolutně jako nepředstavitelné, že by nás vlastně, jako vlastně se dostanete to do toho stejného no, jasně. No, vůbec. Uh, byla to, ale byla to jako půjčka, která se jim vyplatila, protože my jsme jako první měsíc, v červnu 2007, kdy jsme jako měli první půlční měsíc, jsme pro Axu udělali 25 milionů předepsaného pojistního. No teď mě ještě, ale, no ale teď mě ještě napadá OK, neměli podíl, ale že vám půjčili peníze, nepsali jste pak jenom Maxu. No tak my jsme jako samozřejmě ten tlak tam byl, a my, my, jsme jako v duši poradci, takže jako my se tím jako nenecháme úplně. Bez nás nic s tomu nenutilo. Mm -hmm. Ani bychom to nedokázali. To je další věc. To i dodnes to furt je, že ty lidi nám vždycky jako předkládají, prostě jako, že jak něco dokážeme, ale my jako jediní, co nedokážeme, je ovlivnit produkci. Právě v době, kdy jako i pozdější, pozdější letech, kdy to Saxo přestalo fungovat technicky servisem, a fakt jsme je chtěli psát, protože to byla univerzální instituce. Život, neživot, penze, investice a dobré investice. Takže vlastně opravdu super partner, ale byli naprosto marní. Takže i kdybychom se rozkrájeli, tak ty poradci by prostě nepsali. Jako, já nemůžu přijít tamhle uh, za Pepo, uchytilem jako Pepo, budeš psát tohle. A ve chvíli to udělám, tak to udělám jednou. A už ho tam neuvidím nikdy. <laughs> jo, prostě ty lidi by to jako nekousli. Ani já bych to nekousl. Takže my jsme měli půjčku, no má 20 milionů, tu jsme splatili. Ještě ten rok jsme už splatili. Mm -hmm. A pak jsme dostali 30 milionů, byla, byla záloha na provize, na poruční bonus na tři roky, kde jsme měli opravdu nějaký jako, uh, objemový kritéria. Uh, ale my jsme to tady neřešili, prostě upřímně jako dodnes bychom to neřešili, prostě pojišťujeme ráda za jakoukoliv produkci uh, a, a, a vlastně vždycky, když jste velký, tak se tam vždycky dostatek produkce objeví. My jsme tady jako velmi, a my jsme spíš naopak tady opravdu měli ale problém, ne protože bychom AXU museli psát, ale AXA nám udělala první partners T100P, prostě skvělý produkt, který opravdu byl jako nízkonákový, Vyšel nám jako vstříc ve všem, takže opravdu ty první 2-3 roky to fungovalo skvěle. Nicméně věděli jsme, že potřebujeme další partnery, který s náma nikdo nechtěl dělat. Unika nás odmítla. Kromě Axi, kterou na, zároveň ale vypověděla o FOB, nebo FOB s přestala dělat, tak General League, se kterou jsme měli top spolupráci, tak ještě jsme, pamatuju, že jsme měli mít ještě jeden jakýsi bowling a ten zrušili už. Jako myslíte, že kvůli o No jasně, jasně. Generalka s náma nedělala, kooperativa s náma nedělala, Unika s náma nedělala. V vpíraný všichni ty hlavní. A konec jo. peníze jsou až na vždycky až na prvním místě. Tak tam jako ten tlak té velké firmy, které navíc jako měli jako mezinárodní díly a byly pro ně jako velký celkově, mm -hmm. tak, tak tak byl jako obrovský, takže ty velký si s náma prostě nemohli jako dovolit dělat. Takže já jsem byl pak vděčný vlastně za Egon, který vstoupil do, Repu do České republiky, to byl náš druhý hlavní partner. Pak jsme byli rádi za ČPP, za Jardu Besperáta. Tak jsme ještě nevěděli, jaká s ním bude sranda, ale s ním a s, s, s Vojčem jsme vytvořili zase tedy suprový produkty. Tak, tak. tak, proto se tehrá tak psalo ČPP a AXA. Jsem vždycky potkával od lidí z Partners. No, ale ještě víc bylo Egon, jo. a, ale ten byl jenom Praha. Tak pokud tady na Moravě jste byl, tak na Moravě bylo jednoznačně AXA a ČPP. Praha byla hodně Egonová. A, tak, a tam já jsem pro ten produkt úplně nezahořel, mi vždycky přišel jako prostě drahej dražší, než by mohl, musel být, ale zase tam byl Tomáš Vystrčil, který se v tom jako vyznal chlapec a to byl jako těžký parťák na, jako vyjednávání a na, na, na a, a, pak byl ještě MetLife, nebo Aviva mm -hmm. No a pak přišel pátý, to byla p -česka, ta se má Flexinou, to ještě vlastně, to, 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 bylo v době, kdy vlastně kooperativa totiž si to rozdělila, že kooperativa s vlastně náma dělat nemůže, protože dělá s so VB, ale ČPPčko mohlo a pak jsme oslovili v PČESku a Flexinu, a ty byly jako velmi samozřejmě jako razantně neflexibilní v tom, jako jaký produkt s náma můžou dělat nebo nemůžou, protože mají jednu platformu hotovo. Jediné, co jsme tedy jako ukecali, že jsme si nebrali část provize, 35% ročního pojistného jsme si nebrali a šlo to klientům. Mm -hmm. Oni nám nevytvořili produkt. My jsme do té doby neměli tu vratku klientům a měli jsme ho v poplacích. Jediní s nimi jsme se naučili tohle, protože oni nebyli ochotní změnit poplatky, ale byli řekli, OK, když jsme se tu provizi mu pošlem klientovi. Takže se to jako udělalo. A, a no, a, takže jako partenama to bylo fakt těžký. Konsex s náma nedělal, nechtěl dělat, nemohl. Tak jako na to s tím asi. Pro bylo OFOB obrovský, že? Tam to to trvalo prostě asi dva roky, takže jsme, ale, ale Amundi nás sadilo, nebo Pioneer Roman pospíšil nás sadil, takže jsme dělali s, s Romanem dlouhé roky a s Axou jsme si vytvořili vlastně první prav, generaci jejich první produkt pravidelného investování. Tady s těma partnerama to bylo na začátku jako těžké. No. Mm. A to vy jste chodil za těma partnerama, nebo to dělala centrála, nebo jaké jak, vlastně tam byly rozdělené ty role, co jste vlastně udělal? Myslím si, že jsme chodili hodně s Radimem za těma partnerama, protože my jsme byli jako ta produkční síla. Spolu. A my jsme byli jako v roli školitelů. Ano a spolu správně a, a to se říkalo pojišťoven, banky dělala mnohem víc Kačka Pálková, asi to tehdy jako vyžadala se třeba na Raiffeisence, která se chovala opravdu zajímavě tehdy. Ale na banky na tu, na, tu hru jako OVB tady úplně nepřistoupila, že tam jsme jako ty smlouvy nakonec dostali. Jediná rajvka byla taková jako no hodně nepříjemná a bylo tam pár nepříjemných jako situací, ale ostatní s náma dělali. Naučili jsme, OVB tady hypotéky skoro se vlastně nedělo. My jsme naopak na nich začali brutálně růst. Takže, takže investice a hypotéky dělala kačka a už tady byli produktáci, že my jsme už tady měli vlastně analytiky pro každou oblast a ta centrála fakt rychle rostla a, a vlastně my jsme zatím dělali pojišťovny. Ale muselo to být vlastně jako pro vás úžasný v období, že ten rok 2007, protože vlastně zase už jste byli nějak velcí, že už jste měli hodně lidí a tak dále, došli jste do nějakého bodu a teď jste v podstatě zase najednou byli v uvozovkách na začátku. Nová značka, mm. nový systémy, prostě mohli jste měnit nějaké věci. Mm. To muselo být super. Já myslím, že jako upřímně super je to celých posledních 20 let, až na jako krátkou periodu, což je toho finančního biznesu. A ano, tam to bylo takový to jedno z těch dalších otevřených očí. Jo, mě se někdo jednou za čas ptá, jestli když, jsme jako, když jsem začal na finance, jestli jsem chtěl jako zakládat banku, já jsem to vždycky měl postavený tak, že, že kam vidím, tam chci jít. Takže vidím, tedy jsem viděl zemského ředitele, jsem makal na tom, abychom teda jako, se, abychom rostli. A byl jsem ten zemský ředitel, měl jsem tu mrkev. A vlastně ten horizont se vám prostě prodlužuje, jak roste vaše osobnost, zkušenosti, sebevědomí, možnosti, že jo, kontakty, znalosti a ty věci. Zase, kdybych já neměl ty mezifáze v té spolupráci, já nevím, co jsem se všechno pak naučil od NRNu, od, od lidí z Mytonu, od z jiných firm, od Usana a tak dále. Prostě to jsou věci, které vás ovlivňují a tehdy nás určitě ovlivňovala ta zkušenost, ta najednou opravdu ta zelená louka, na které jsme si mohli postavit tu firmu. Ale ještě jsme neměli ty zkušenosti, dali jsme dohromady nějaký lidi a co šlo, tak jsme tedy vlastně vytvořili, já jsem už tedy vlastně vybral ten IT systém to bylo jako skvělý, jako víte co, jako největší wow efekt byl tady v Inter uh, prostě v Brně jsme měli tady jako první vlastně start, tam jsme při, velký potles přišli ty čtyři jako ty hvězdy, že jo, uh, a, teď jsme teď ten Petr Bart, to už ukázal toho proměte a tady online vidíte ty smlouvy a tady klikněte a je tam scan. Wow, tam je scan. Normálně viděl, co tam je scan. <laughs> tam prostě já si kliknu na smlouvu a já tam vidím scan Což smlouvy. dneska zase, že jo, z dnešního to pohledu. Jasně, ale tehdy úplně neuvěřitelný, jakože tady, tady o poradci vidím všechno, o, o klientech, o smlouvách vidím všechno a teď tam vidím scan té smlouvy. To je hustý, vy to naskenujete, dáte nám to tam, no to je jako hustý. Teď se ještě koukám tady na ty poznámky a bliká tady mě to Partners. Uh, jak vlastně vzniklo? vznikl ten název? Je mi že jste chtěli být prostě asi jako že jo, partners for life planning, tak partneři pro teda to životní plánování, hmm, hmm. ale byly na stole i vlastně nějaký jiný návrhy ten název vznikl tak, já si dodnes si pamatuju, když jsme se proto rozhodli, protože jsem spal s Radimem v posteli. To zní úplně hrozně, byl jsem u něho doma v bytě a spali jsme spolu v posteli. Protože tak jsem jste byl možná přece jenom kamarádi. tehdy mohem víc asi než tohle. Tehdy jsme spolu trávili fakt extrémní množství času. A, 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 a to bylo dřív, tak jako dřív jsme neměli na hoteli, že Radim spával u mě v Brně, já jsem spával u něho vlastně v Praze. A tehdy vlastně jako my jsme projížděli, jako já jsme si, kteří naše už existoval internet, nevím jestli Google, ale prostě v Exploreru jsme si jako našli, jak se jmenují různé firmy jako v zahraničí. A teď nám padaly různé jména, neměli jsme na to marketing agenturu nic, prostě padaly jména a tam pak bylo to partners a for pro něco. A prostě Tehdy v noci jsme se rozhodli, že to bude partners for a pak vlastně někde vzniklo to life planning, to životní plánování, to jsem asi jako chtěl já, aby to bylo to životní plánování. Takže vzniklo to jako ze skupiny názvů, které jsme viděli na internetu a pak jsme řekli, jo víc, my jsme vlastně ty partneři, jsme partiáci, to je skvělý nápad. A říkám, tady jsme neřešili ani doménu, pak jsme jako relativně draze kupovali někde, prostě když vezmu, jak dneska jsme tvořili brand pro simple třeba, mm -hmm. Tak samozřejmě ten přístup tady byl úplně jiný. No, byl mm -hmm. prostě takový, jsme si našli jako různé názvy, různý slova a hledali jsme, co by, mělo, co by nám mohlo být sympatický. Janko Miller na Slovensku přišel úplně s úžasnou věcí s panem Berenekem, že by se jmenovali Daimonium Group, což bylo něco jako vnitřní pnutí tak jsme věděli, že Diamonding Group fakt jako nechceme být teda, ale že ať jsou, ale o nich s ním se taky partners jako hodně líbilo, takže oni se pak nazvali Partners Group, což ta hned přišel nám e, i jim do Česka dopis ze švýcarské investiční skupiny Partners Group, která už tedy zpracovala, spravovala asi 20 miliard švýcarských franků, e, že tohle ne, my jsme se jako zalekli, takže a, a tím, že jsme chtěli vždycky být Partners for Life Money, tak to bylo easy, takže jsme ani nenazvali firmu Partners Group, Janko si ji tak nazval. Ale vy jste ale... spolu neměli nic společného? Majetkově ne. No. Ale jako biznisově, my jsme měli stejný Karový plán, velmi podobný Karový plán, uh, měli jsme společnou komunikaci na partnery a my jsme strašně moc. Spolu... No, ale on společných byl u vedle bokem, že jo? Hmm? Jo, to je ono. On, jo. Byl, on byl po tu slovenskou větví. No. Hmm. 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 no a nepřemýšleli jste někdy v té době, uh, že byste byli, já nevím, Lukáš a Borkovec? Uh, myslím, a partneři. Ne, myslím si, že v té době vůbec, v té vůbec, navíc mě, moje jméno mi přijde úplně jako divný na nějakou takovou věc. I když teď se mě to hodí, teď tady i na tašce mám, mě udělali v Londýně na tažce mě udělali PB, že mi nabídli monogram a pak jsem si uvědomil, že to je vlastně partners banka, takže jako, jako, to je vlastně partners banka nebo Petr Borkovec, takže konečně to jméno k něčemu je. A vím, že pak někde tohle s tím jménem někde zaznívalo a, teď, a bylo to podle mě až v pozdějších jako dobách, že tady ne, tady jsme o jménech vlastně neuvažovali. No. A pak jste teda od 1. 1. 2012 jste to přejmenovali na Partners Financial Services, hmm. ono stejně to dneska nikdo neví, protože jste prostě partner, stečka. Jasně, no. že hmm. ono to je, ale proč proběhla jako ta, ta, ta změna? Tak za prvé Pavel Kohout si z toho aniž věděl, si z toho dělal furt slandu, jako teda jako si povedl tu, poradu, protože jsme teda seděli s tím Pavlem a ostatním a s tím to bylo legrační. For life planning, to je jako nějaký jako rodičovský plánování, nebo jako co to jako děláme teda vlastně. no a tak, takže jako vlastně z toho jednou začas někdo dělal stranu, že jako life planning, že teda jako děláme fok jako to rodičovský plánování. A nebo to rodinní plánování, že to je jako jiný, to je jedna věc. A druhá věc, my už zase tedy se nám rozšiřovaly ty obzory a už jsme se na to dívali jenom jako na finanční plánování ale na, prostě na finanční služby, a že chceme prostě poskytovat skvělé finanční služby, takže jsme se přejmenovali na Partners Financial Services. A já mám pocit, že totiž firma Partners byla už nějaká, že? Ne s váma, ale že název, nebo nepřemýšleli jste, že budete jenom Partners AS? Uh, to si myslím, že bylo ano, ale ne, ne tehdy jsme o tom tak nepřemýšleli. Hm, tehdy skutečně chceme být partneři, ale chceme i proto jako for, já nevím, jsme dali pro for financial planning, proč jsme dali ten life planning, ale byly za to možná nějaká hluboká naše jako hnutí vnitřní právě, že jsme si řekli, jako chceme pomáhat lidem plánovat ten jejich život, takže asi proto to bylo life planning. Tam tam bylo vložené ten dovětek, tam měl smysl, že to nebyl jenom partner. Mm -hmm. Já jsem si tady e, našel na Wikipedii nějaký milníky společnosti Partners rok, rok po roce, takže my se k jednotlivým nějak krátce na to podíváme, protože mě právě zajímá hlavně právě to, to, myšlení, jak jste na to přišli, prostě to udělali, jaký chyby jste udělali a podobně. Ale ještě předtím, když zůstaneme jenom v tom majetkovém složení, nejdřív vlastně odešel s partner s Honza Majer. že se chtěl soustředit na jiné svoje projekty. jste říkal, že má ten web psychologie.cz a tak dále. to znamená, že on ten podíl teda prodal, vy jste ho v podstatě vyplatili. Jo? Tam to bylo tak, tehdy my jsme v nějakou fázi, to byl který rok, kdy odcházel ten Honza? Já mám pocit. A 29, 28, Je to možný, no, nemám 29, to tady napsané. by to mohlo být. Tam hrálo několik věcí roli. Samozřejmě za prvé ten tým byl složen velmi uměle, takže logicky začalo ne všechno bylo jako určitě jako růžový. No, to se má mezi Kačkou a Honzou. Kačka byla extrémně jako pořádná a konzervativní ženská. Honza byl úplně někde jinde, takže to, to jako vyvádělo opravdu z míry některé ty věci. Tak to, to možná byl jeden z impulzů, ale primárně to bylo to, my jsme v nějakou fázi přišli a řekli jsme: Hele, chceme to budovat velký. A, takže tady jsme začali už přemýšlet o, o, o nějaké zahraniční expanzi. A já nevím, co jsme tady všechno měli na mysli, ale v každém jsme začali jsme vyhrožovat tím, že to bude velký, že budeme skupinu, ať jsou připraveni je na velký drive a růst. A kdo, a, kdo, a, kdo tam, a kdo tam jako nechce, a bylo, že to tak bylo, kdo tam nechce být a do tohle sama nechce podstupovat tak ať včas prostě jako hmm. skončí, že pak už tu možnost třeba vůbec nemusí dostat. A Honza... Uh, <laughs> se přihlásil teda, že hon, hon, no, a myslím, že tam hrálo roli i jako kdyby nějaká ta nespokojenost, že se od něho očekávalo něco, co bylo jako proti jeho povaze yeah. hmm. uh, tvůrčí. A tedy už tímto marketingu, už to bylo jako jiný. Prostě já myslím, že Honza je takový jako roz, rozjížděč hodně. A opravdu, jako když vezmu jeho roli na začátku, v tom people managementu, v tom získávání lidí, ale prostě jako pak už, je to, pak už to je jiný. Já už jsem zase Honzu hrozně dlouho neviděl, ale on byl jako, jako, super člověk, ale prostě jako v tom biznesu by i mě jako asi jako mm -hmm. přiváděl k šílenství. A, takže Honza přišel a říká, jo, hele, já bych to vlastně jako prodal. Tedy jsem to od něho vlastně odkupoval z většiny já, a něco si myslím, že koupila kačka. A, a... a jste to koupila jako fyzická osoba? Jako osoba. Hm. Jo, hm. protože on teda dostal pětiprocentní podíl, to dostal, rozjel to a tak dále. Tady teda, myslím si, že to je z Wikipedia, jsem si nenapsal, ale píšou tady, že teda vlastnil pět procent akcí, což asi mohlo dělat mezi 11 až 36 miliony korun, Takže za to dostal. dostal 8 si, dostal osm nebo 9 milionů. Jo, hm. takže to jste normálně zaplatil prostě z vlastní kapsy, okay. poslal na účet mm. v uvozovkách no. a posledanou. No jasně. Jo. No. Uh, -ta -ta, on už ta jeho role postupně upadávala, že už... Vlastně A tak to nebyly špatné těch... dva roky pro něho, ne? Toto, to, to já myslím, že, hele, já myslím, že všichni čtyři jsou velmi spokojení. Samozřejmě jako, bylo to postupný. Jo? Honza dostal podle mě 8, 9, možná i 10 milionů, něco podobného. Na ten jeho, na to, to stačilo. O nějakou dobu později, vlastně odcházel pak Tomáš Prouza, Uh, taky už to bylo takový, že už tam byla ponorka a Tomáš máš jako specificky on je extrémně efektivní, že za dvě, dvě hodiny dokáže udělat mraky práce, ale mě, nám jako docela dozvadil, že nedělá ty zbylý hodiny. <laughs> uh, a asi proto nehořel a navíc jako, Jasně. on jako bojoval za tu kvalitu, vždycky říkal ty, ty, ale vlastně reálně o tom jako mluvil a nedělal to, jo, takže a tak nějakou roli splnil a přesně, šlo, šlo se. Vodal, jo, pro jo. tu firmu byl hmm. důležitý. Samozřejmě každý tenhle zásah pak už byl jako bolestivý, relativně i pro tu integritu. Odcházeli ty odsové zakladatelé. Vlastně, takže uh, každým Tomáš, myslím, že dostal už jako dvojnásobek. A o hodně let později už odcházela pak kačka a Pavel Kohout uh, v nějakých etapách, různě a tam už to bylo řádově vyšší peníze. Hmm. Co jako dostali. Hmm. Za... A až vlastně teda po odchodu úplně všech, tak se začaly uh, prodávat podíly jakoby partnerům, jako v rámci firmy. To si nejsem úplně jistý, jak byla přesně ta časová souslednost. Uh, to, že partneři, a, a že, že, partneři budou stávat nějaký podíly a že bude akciový program pro všechny ostatní, to jsme viděli vždycky. My jsme vlastně slíbili, že já s Radímem vždycky budeme vlastně 51%, abychom tu firmu zdrželi stabilní. Zároveň jsme slíbili, že prostě jako Mezi do firmy dáme až 25% nebo 20% vlastně jako podílů, uh, což se vlastně jako reálně nikdy nezrealizovalo, ale dneska jsme nějakých... 10? Ne, ne, dneska 10 jsme 10 výš. Hm. To, oni oni jsou tam obce, kteří se teďka Jasně, budou slučovat do akcí, uh, takže reálně je mimo firmu, že na centrále, 3% mají lidi na centrále, uh, partneři uh, mají dneska nějakých... Uh, Jo, mají vlastně nějaký k nějakým 10% a 5% vlastně v rámci obcí mají vlastně nižší manažeři nebo hlavně profíci, francízanti, tak tím mají nějaký 5,25. Takže já myslím, že jsme nějak reálně na nějakých 17-18% asi budeme, když vezmu jako centrálu stávající, vezmu partnery, co dostávají partnerský podíl a vezmu, co dostávají vlastně, co dostali lidi v rámci akciových programů. Ale tam zároveň byl i různý, my jsme garantovali vždycky odkupní hodnotu, že o ty lidi to kupovali třeba tu obci za 9 korun nebo za 8 korun, nejvyšší cena myslím byla 10 korun a dneska jako odkupujeme za 25 korun, takže někteří to jednou za čas využili, teď už teda ne, protože vidí, že dneska ta hodnota je relativně rychle, ale byl nějaký fáze, kdy ztráceli důvěru, takže jako reálně se rozdělilo víc a pak se zase prodávalo zpátky. A Radim dneska, jestli máte teda na půl dneska ty podíly, nebo pořád má Radim víc? Ne, ne, Radim má víc, uh, Radim má víc, já jsem postupně přikupoval a uh, podle mě jsem, uh, chvilku, chvilku to bylo tak, že Radim měl 50, já 37, ale byly ještě vedle ty obce, ten EZOP. Uh, dneska je to tak, že Radim má 47, uh, Radim má 47 a já mám 30. 6 asi mm -hmm. na pár jako takové. A pak když teda dostá, jako přichází na nový partneři a oni pravděpodobně budou asi ještě jakoby mm. toto, tak se pak ředí ty vaše podíly? Jo, teď to dáváme ze svýho, ze svých podílů. My jsme jako vymezili část podílů, právě když třeba jsme měli tu kauzu Sirius a odcházel uh, Opel s, s Marouškem, tak tam vlastně se uvolnil podíl, takže my jsme jako rovnou připravili vlastně pro ostatní ale ano, to šlo vždycky z našich podílů, jenom vlastně pak se to třeba, já nevím, 5%, myslím, že z toho, co prodávali ty čtyři na začátku, tak se dalo bokem vlastně na to firma a měli to, je to bylo to připraveno právě buď pro partnery nebo na ty držitele obce. Takže různě, teď to je tak, že vlastně část podílů, že vznikla firma Partneri, partneri Partners, kterou vlastně vlastní primárně vlastně partneři, ta má 10% partners a, a a nebo te bude mít, protože to je teďka součást teďka všech machinací, co se teďka dělají v rámci restrukturalizace holdingu. Mm -hmm. a, a, tam jsme dali, tam máme ještě my s Radimem nějakých 25%, Jsme má 2,5% na, na holdingu a to je připravené pro vás pro další partnery. Teďka letos dostali dva partneři každý po procentu, nebo dostali polovičku si kupují, polovičku stávají zadarmo. Mm -hmm. Takže musí, já jsem se chtěl zeptat, jestli musí vložit vlastně teda nějaký kapitál. Polovičku, polovičku, si kupují, polovičku vlastně uh, dostávají. Ty první to měly trošku lepší samozřejmě. Teďka, teď už je na to relativně je, jako je ustálený systém, že vlastně říkáme, staneš se partner, dostaneš vlastně jako 10 milionů provizní bonus, uh, za to si koupíš vlastně tu část akcí, uh, jednu část a druhou část si za aktuální cenu, <coughs> za kterou vlastně je hodnota, si můžeš koupit druhou část, není to povinný, s tím, že se snažíme, aby partner měl procento. To teďka skončilo, teďka noví partneři už na procento nedosáhnou. Ono už to dávno mělo být teda 400 tisíc kusů, to znamená 0,4%, my jsme to vlastně drželi pak nahoře, protože ty partneři, kteří teďka přicházeli, byli fakt dobrý, silný a, a vlastně, do, vlastně zasloužili to jako relativně těžké době a už bylo jasně, to bude postupně klesat, aby vlastně zbyl prostor pro další teďka ti partneři se budou dostávat někde kolem 0,5 a podle toho, kolik mají ještě v obcích, ale furt zůstane ten provizní bonus pro všechny na, na to, aby si koupili za aktuální hodnotu, což teďka stačilo na ně celý to půl procento nebo 0,4 a druhou půlku si mohli koupit a je to jako individuální. Mně se tady ten model hrozně líbí jo? a myslím si, že takhle by to mělo fungovat i právě jako díky motivaci těch, těch, lidí, tomu, že se na to můžou podílet, tomu, že vlastně mají možnost vidět to světlo na konci tunelu, že to není jenom tak a teď jsem viděl tolik a víc a už ano. se víc nemůžu podílet. Dokážete si ale představit, že by Partners byla tak úspěšná i uh, bez toho? To znamená, že byste to prostě celý vlastně jenom vy zradíme a nikomu byste nedali ani... <kly> Těžko říct, protože to není o tom jenom akciovém programu, ale je to o tom uh, přístupu, schopnost se jako rozdělit a zapojit ostatní, což vyžaduje nějakou důvěru, ke které jsme se taky museli teda upřímně dopracovat. Uh, a taky jsme zažili ty bolísky. Takže ano, myslím, že partners by nemohla být tak úspěšná, kdybychom to jako nedělali, ale myslím, že mnohem je důležitější je ne z důvodu toho dělání akciového programu, jako spíš z důvodu toho, že jsme jako ready se jako rozdělit. Mm -hmm. A jinak samozřejmě někdy je to těžký, uh, typicky jako na centrále jsem musel skoro lidi přemlouvat, aby si to jako vzali ten podíl, <laughs> uh, aby vlastně jako pochopili, k čemu to je. Ta mentalita v Česku fakt je v tomhle jako blbá. Tamže dneska to vnímám ještě řádově někde jinde, než dřív, právě z těch startupových projektů, uh, uh, z příběhu o PayPalové mafii, v Americe, že jo, kde prostě vlastně jako opravdu to dneska vnímám, že je opravdu jako důležitý budovat bohatý a ideálně chytrý investory. Jo, je vlastně jako hezký, že třeba jako ten Honza Majer za ty peníze opravdu jako dál něco šel tvořit. A konec konců Michael Opel s Karlem Marouškem taky dostali peníze, taky šli něco tvořit. takže myslím si, že, to je jako důležitý, no. Mm -hmm. Pojďme se teda podívat uh, majetkovou strukturu, kterou máme, máme, danou, ale vy jste v tomhle poměrně dost transparentní v těch výročních zprávách a tak dále. Sice je to teda pavouk jak prase. To to je. <laughs> ale, ale, myslím si, že pro nějaký základní pochopení, tak jsme si to dali dohromady, aby jsme teda všichni věděli a pojďme se podívat na nějaké ty milníky, v rámci Partners. V roce 2009 vlastně tak vznikají nebo vznikaly různě se konsolidovat a tak dále v podstatě nějaká jakoby Partners média, to znamená vlastníte, vlastníte různé média jako Peníze.cz, CZ, a tak dále, možná toho bude víc, ale to není úplně tak podstatný. Bylo to, jako, bylo to něco jako důležitýho, něco takového vytvořit, je to jako bylo to stěžení pro, pro něco, pro ten růst, pro podporu Byla... brandu a tak hmm, dále? myslím si, že jo. Byla to taková první vize toho, že jednou ten online bude hrát nějakou významnější roli a že je dobrý v něm být a doména peníze CZ zní sakra dobře. Bylo to první v vlastně ochutnání toho, že se dá něco i koupit, nejen budovat a vytvářet. My jsme tady Finmax jsme dělali ještě podle mě sami. to bylo nejdřív jako časopis a to nevyšlo. po nějaké době jsme to jako zavřeli až pak Martin byl to celý zase jako oživil, jak web, fungoval dál, a pak znovu oživili časopis a, a, funguje dodnes vlastně skvěle. A peníze CZ prostě byly na prodej, nám to jako dávalo smysl, bylo to teda za hodně peněz, tehdy jako na nás, 15, 16, 17 milionů, myslím, že to jako stálo. Kdy to prodával nějaká skupina nebo ně, někdo? já myslím, že to koupili brácho, že to tehdy měli bráchové kasové, Aha. ještě s někým dalším. Tady jsem je vůbec neznal, Petra známe dneska, myslím, relativně dobře, Martina jako mi z rychlíku, ale ale, ale tedy to vlastně okládá, Ta znamená Petr Kasa vlastně to prodával, no. Ale to jsme odtedy neznali. Byl tam ještě nějaký matematik, ještě tam někdo byl, ale já jsem jako to chtěl koupit, ale ten, ten samotný díl a tu transakci zařizoval Tomáš Prouza, v on peníze se zakládal. To byla úplná halu, že on je vlastně zakládal, pak byl teda dělal úplně něco jiného, pak se to k němu se vrátil zpátky, že tam byl jako takový hezký příběh, vrací jako teda koci zakladateli. Já jsem tam měl za tím tu vizu to generování lídů a a, a vlastně jako přítomnosti na internetu, že když lidi, když hledají informace o peníze, tak chceme, aby narazili na nás, tak je dobrý na to mít tu platformu. To byla taková jako nejasná vize, protože jsme nevěděli, co to znamená. Ušetří peníze, CZ vzniklo až mnohem později jako platforma. A, pak tam vyrostl vlastně Maltím nás přetavil to a vytvořil z toho vlastně jako relativně úspěšnou, rostoucí mediální skupinu, kde toho je relativně hodně teďka jako plánují obrat přes 40 milionů a vlastně jo, jsou dobrý. Ne? Je to byl docela jako důležitý uh, krok asi tady v tomhle. Pro samotnou partners tolik ne, ale myslím, hmm. že v to přemýšlení, že ten svět je větší, než se nám zdál zase, tak ano. Mm -hmm. A to, to kupovala partners, jakoby hmm. Peníze, hmm. peníze, Bylo to hodně té době pro partners? Nebo to jako... By... bylo to hodně, jako, jo? tak pro Radima dodnes, jako přijít za a říct, Radima koupíme něco za 18 milionů, tak se mě podívá, jestli mě nezmlátí, že jakože... <laughs> to jako, to, je, to, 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 je zmík peněz. Já dostanu míň. my jasně radíme, velikost, budujeme velikost. A, takže jako ne, to zase ho není zase na český tak těžký jako přemluvit, ale jo, 18 milionů je hodně peněz i dneska. Hmm, ale vyplatilo se to asi. Jo, jo, tak ono, to vlastně jako posup tam, jo, vrací se to, podle mě se to možná i finančně vrátilo, hodnota té firmy dneska, Martin Milan říká, že ta média, že hodnota mediální skupiny je aspoň 100 milionů, asi kdybychom to chtěli prodat, tak někoho, kdo nám za to dá 60, najdeme. A vy tam máte jaký podíl? To vlastníme celý. Celý, celý mm. jo, takže je tam 100%, 100% mm. to vlastní. Martin Milan má jako motivační podíl právě na Partners. Jo, jo. A, a, vy jste přemýšleli nad tím, že by se to třeba nebo dává to vlastně vůbec smysl uh, to prodat jako samostatně? Ne, ne, A. asi ne. Tak, jo, tak jako, jo, to by dávalo. Pozor, ty nabídky, jako ty, ty nějaký hm, teoretický návrhy, jako že by to někdo koupil, tak tady určitě byly. to médium je fakt dobrý, to je, to je nejnačí, nejnačí ve o penězích. Uh, Akorát pro nás to samozřejmě finančně nedává nějakou cenu, že by, to ne, že by nám to nic moc nedalo, nějaký byste, pár korun. Co byste s tím dělali, že? A, Ale samozřejmě jako někoho tam třeba pustit, s kým to bude větší. My jako média, hel, podobně jako rodiče přistupovali ke mně, tak já přistupuju ke svým ředitelům a tuplen k Martinovi Vilnasovi. Takže jako moje první idea byla vůbec to jako koupit. A druhá idea byla mít tam někdy jako nějaký ten liganátor a tím moje ideje ohledně jako mediální skupiny úplně jako skončily a vlastně Martin tam vybudoval prostě jako brutální vlastně podnik, kde jako x naprosto jako skvělých novinářů, uh, jsou jako velmi nezávislí, Martin si furt tam jako my vlastně se nedíváme na to, jestli to vydělává, nevydělává, nemělo by to být jako ztrátový a necháme ho tvořit. Takže on hmm. opravdu jako třeba heroinu, hustý projekt, prostě jako pro ženský, jako nejlepší časopis pro ženy. to uh, v... to spadá taky pod vás. No jasně. Hmm. Hmm. Ano, pod nás, jako Martina Vlnase, no. ano, ano, majetko je to vlastně pod nás, ale je to jako jeho práce. A, takže, takže třeba obsahově to jde úplně mimo nás. Ano, snažíme se tam čerpat nějaký obsahové synergie v tom, že třeba když děl, dělá nějaký newsletter o novinkách na trhu, tak to jde i našim poradcům a podobně, ale to je tak všechno. Mm -hmm. A peníze CZ funguje jako lídovač? Jo, jo. přes normálně? Měsíce lidí, měsíce, no. Hm. To generuje, Ono to jako nekvalitních, ne, ne, ne neověřených, jak se tomu říká lídů, to generuje uh, vy, vyšší tisíce a, a jinak je to nás nejúspěšnější lídovač uh, já nevím, těch těch ověřených, o, provolaných call centrem, uh, nevím, 2000 měsíčně něco. A vy to taky, potom jo. jako hažete nějak do té sítě? Nebo... Část jsme dokonce prodávali teda jako bankám, <laughs> protože dávali za to tolik, že se to nevyplatilo dávat poradcům skoro. <laughs> Ale jako to bylo maličko, jo. Vše, máme, máme nějakou skupinu lidí ověřených, kteří jako mají nějakou konverzi, něco umějí, jsou proškolení a jdou jim vlastně tyhle lid, typy lídů. Mm -hmm. mm -hmm. Ale nenabíráte jako lidi na základě toho, te dělat finanční poradenství, dostat lidí. lidi. Ne, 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 ne. No, to, jako někdo to dělá, tak tak samozřejmě asi to v nějaké broži je možná napsané máme. Minimum, ve Jo. tam jako ta vize je, původní vize teda byla, že, fr že franšízy budou dostávat hodně ty lídů, že na to budou dobrý, pak se ukázalo, že na tom jsou stejně dobrý jako jakýkoliv jiný poradce, to znamená jak kdo, jak kde, jak zvládli ten systém. Uh, takže, uh, takže někde to jako napsaný máme, ale ne nováček to nedostává. Ne? Ok, tak Partners Méria super, tak to byl dobrý projekt. V roce 2010 jste začali spolupracovat s Unicredit Bank dost, dosti úzce a začali jste vlastně poskytovat i bankovní bankovní služby těm klientům, hmm. aby se to nějak provázalo, navázalo a tak dále. Uh, proč to tak bylo? Nebyli, to jste možná první, ne? Byli no, takhle, určitě, takovouhle určitě. spoluprací. No jasně, uh, to jsme byli ta, tak my už jsme tehdy, bylo už 2.9, jsme si dělali projekt na banku. A zaplatili jsme aj mi, milion, dva miliony, možná asi dva miliony KPMG, kdy byl jeden z těch chytřejších senior analytiků, co tam s náma dělali, tak nám vlastně na čísle ukázal, že nejsme připravení banku, že to je úplně nesmysl, že, nám, že, se, že pokud nebudeme prodávat hodně úvěru, tak se nám to vůbec nemůže nikdy zaplatit a my jsme spotřebitelé taky neprodávali. Hmm. A, a já jsem to tedy koupil, ani jsem tomu pořád nerozuměl tomu modelu. Ale pochopil jsem, že ten kapitál je, Když vezmu, jaký tehdy byly požadavky kapitálu, jaký jsou dneska, tak vlastně si říkám, sakra, kdybych to pochopil. A, ale jako byli jsme malí, neměli jsme seberomý znalosti, vůbec jsme na to nebyli ani připraveni nijak. Tady jsme si zaplatili důvod, proč to nemít, ale nic to neznamenalo na tom, že jsme, že jsme chtěli vyřešit ten samotný problém. A ten problém banky byl v tom, nebo ten use case, proč jsme chtěli banku, bylo data a zamčení klienta. To znamená, my jsme věděli, že dlouhodobě, prostě hlavní konkurent poradenských firm jsou prostě banky, přesto jsou zároveň partneři a na produktové oblasti můžeme spolupracovat, tak jednoznačně banky jsou prodejní mašiny. A v mnoha zemích jsou banky jediná prodejní mašina na finanční produkty, v mnoha zemích evropských. Když nevezmu jako Ameriku, Británii, tak vlastně jako Španělsko, Francie, samozřejmě Švýcarsko, i to Německo je tak jako mnohem víc bankovní, než poradenský, to tak 50-50 bych si řekl. A takže bylo jasné, že ty banky jako jsou a budou Uh, u klientů, jako a my jsme tady měli představu, že chceme milion klientů, ani bychom věděli, že nám stačí mnohem méně a budeme velmi úspěšní. Uh, takže jako to byla první věc uh, a, věděli jsme, že nechceme, aby ty klienti byli jako absolvovaný, krosilovaný, takže jsme chtěli, se chtěli zamčít, měla to být ochrana a chtěli jsme mít ty data pro lepší práci. A uh, dělali jsme si tady výběrko, kdo je schopen co, vlastně v poslední kole byla Rajivka a Unicredito, to jediný měl nějaký systém do budoucna pro Blbý je, že samozřejmě jako tady nám naslibovali kde co, a realita pak byla jako úplně jako, ta exekuce pak byla úplně jiná. Do, té doby se, do, té, do, toho se tam změnilo vedení, tady tam přišel Paolo, Paolo Janone, což je člověk, který mám velmi rád, ale, ale, prostě on řekl, no tak tohle se řeklo a už to neplatí, prostě je to takhle. Mm -hmm. <laughs> jo, protože buď to neumíme, nebo to nechceme umět. Takže vlastně ty daty, jo, my jsme tehdy zainvestovali, tyjo, to bylo strašný pro 3 miliony, jsme sami dali do toho, aby klienti, kterým prodáme účet Unicredit, měli v Unicreditním bankovnictví přístup do dat partners. My už jsme tehdy, už roku 2009, se nám fakt podařilo, podle mě husarský kousek na téhlejší dobu, že jsme byli napojeni na finanční instituce, a data o pojistným, o aktuální hodnotě na smlouvě, o dokumentech tekli do našeho systému jednotného Prometea, takže už tam nebyl jen ten scan smlouvy, ale už tam byly data partnera a tam jste viděl, my jsme říkali VSP1, protože to bylo jen, my jsme ty data nestahovali, ale se koukalo se na ně. Takže poradce viděl, na servisu se mohl připravit, viděl historii pladeb, viděl prostě aktuální stav smlouvy u investic, u pojistek a u některých penzijek. A my jsme tohle chtěli propojit do toho bankovnictví Unicredita, což už tedy jsme zjistili, jak ta korporace, která má mezinárodní bankovnictví, funguje a že to bylo fakt strašný. Nakonec jsme to tam dostali, nebo to moc hezký. Data k nám reálně netekly, ale klientům to nějakou přidanou hodnotu dávalo, že tam něco našli, pak stejně bylo, vlastně, máš moje partner vlastně jako portál, byl v tomhle jako lepší. A, a, ale vlastně jako data k nám netekly, zamčení klienty nějaký bylo. Nejdřív proto bylo velký nadšení, ale bohužel ten proces byl naprosto šílený a odměňování žádný. My jsme to nedělali kvůli provizím, to jsme viděli, že to odměňování nebude jako úplně žádná sláva, až potom s pobočkama aspoň něco bylo jako z depozitů, ale my jsme vlastně tedy za to bylo pětistovku, ale to znamenalo 17 stránek smlouvy, hmm. který jste udělal, zapečetěné obálce, my jsme rozdávali ty obálky, a teď tam má brutální chybovost, takže ten proces, to měli dva lidi na centrále, které nedělali nic, že napravovali proces. Byli jsme podle mě první firma, která v Česku obecně rozjela mobilitu, tehdy bankovní. Myslím, že jsme ji tedy i trošku jako prosadili, A, takže to trošku pomáhalo, ale to bylo hrozný. No? Hmm. no ale z dlouhodobí nějaký perspektivy, tak ten krok byl správný. Určitě jo, něco jsme se naučili, nám to pomohlo pak asi až v těch franšízách, když no. jsme jako o něco později začali budovat franšízové pobočky, začali jsme tam mít ty koutky unikrytí, tak to pomohlo ve vnímání té pobočky. Hm. No to bylo vlastně o dva roky později, v roce 2012, myslím, jsme si to otevřeli, první Partners Market, uh, to vzniklo jak ta myšlenka, protože to je poměrně úspěšný, úspěšný, úspěšný projekt, mám pocit, že dneska jsem někde četl, že to snad dělá třetí, že ty Partners Markety dělají třetinu obratů, mm, uh, tak uh, kdo s tím přišel? To myslel vy? Myslí? Jo, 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 to jsem myslel já. Já prostě, jsem bo... tam. Hmm. a tak jako já fakt miluju z vymýšlení těchto věcí. Já říkám, já neumím malovat obrazy, ale umím malovat prostě uh, strategie a, a, projekty a samozřejmě spoustu hloupých a některé jednou za čas výjdou. Uh, byly jako extrémně, jsou extrémně úspěšný projekt. Já vlastně věřím tomu, že tohle a poradenské kanceláře jsou budoucnost opravdu jako finančního trhu a vůbec spolu klienta, ne spolu distribuce, a spolu klienta, to jsou věci, které dávají největší smysl. Samozřejmě v propojení s onlinem. To vzniklo tak, já si pamatuju, my jsme měli na Grilovačce u Marky Lišky, bylo tam x lidí od nás, a vlastně teď jsme jako debatili, jak vlastně do toho biznesu získat vlastně jako další typy lidí. To bylo 2.11, 2.10, 2.11. Podle mě ta myšlenka samozřejmě nějakou dobu inkubovala. Tehdy jsme byli jako na vrcholu, se nám fakt jako dařilo a. Uh, jak získat do našeho biznesu jiný typy lidí, než jako ty nováčky, než jenom ty jako absolventy nebo studenty, uh, jak mít jako zajímavější propozici. A ne, jako ne na přetahování, protože věděli jsme, že na přetahování fakt nejsme, jsme si páka zkusili a vždycky to dopadlo vlastně jako blbě. Uh, takže to byla jako první taková myšlenka. Už v té době jsem ale měl potřebu, abychom změnili poradenství se služby, která jako opravdu vyjde z kanálu někdo, něco jako udělá a zase do toho kanálu jako zmizí a není po něm vidu slechu a ta firma se nehlásí těm lidem, tomu brandu a vlastně je to takový jako nehmatatelný, neviděný a, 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 podle mě špatný na to, jako tu odpovědnost znamená. Takže my jsme tady budovali ty klientský centra, A to byly, jako my jsme měli třeba dost, podle mě možná 20-30 klientských center, co bylo vybrané, co jsme podporovali finančně, ale těm klinickým centrum chyběla právě ta osobnost, která by z toho udělala jako monetizovatelnou věc. Prostě to jako komunismus. Někdo zaplatil klinický centrum, nějak se to platí a teď ti lidi tam teda chodili, a nechápali vlastně jako proč. A klienti samotným to taky tudíž nechápali. Takže bylo to jako hezký, jsme měli ten brand na venek, ale vlastně nakonec to bylo jenom jako blbá věc, protože to jenom zatěžovalo nákladově. Tedy mm -hmm. Tady hodně Petr Kloupa si to srandu, že máme jako hodně metrů čtverečních a málo lidí. A na, takže vlastně ta, ta frančíza a vlastně ta, na té párti to začalo ta myšlenka a pak se to jako postupně spojovalo, postupně jsem jako kolem toho vytvářel nějaký dokument, nějaký projekt, by to mohlo fungovat. Samozřejmě nejdřív to bylo jako brutálně odmítaný. Zase radím je pro každý nápak, tedy hele, pokud porosteme, stav franšízy. úplně v pohodě. Sice on je sám strukturální domorku kosky ten jako dodnes furt bude jako bušit, polské škola, podnikání, potřebuje mladí lidi, jinak hrozně zestárneme. Ale chodničkou <coughs> už nakreslí, ne? To ne, ale bude o něm klidně mluvit, ale v každém své on jako, on prostě hrozně, jestli on má z něčeho strachy, zase zestárnutí mm -hmm. firmy, protože samozřejmě ano, ten průměr věkový dneska jako ve firmě i klientské, i poradenské je dávno někde jinde a, a takže jako a bojí se, abych ten, ten, mladý materiál jsme jako nestratili a byli jsme schopni vychovávat. Hmm. A franšízy cílí na nějakou jinou cílovou skupinu. Nejdřív to bylo hodně odmítané vlastně jako ve té firmy, protože ta firma se v tu chvíli začala, ta síť začala bát, že je chceme vyměnit. Jo, a to bylo tehdy jako i počátek té demotivace, jsem začal bojovat s tou mal, m, lidskou malostí, kdy ty lidi seděli u těch korítek, teď tam žrali, prostě to jídlo, jak to jako peníze létají sami a nebyli schopni se měnit. Já jsem viděl, že ten trh se kolem měnit prostě bude. Nutně se bude měnit. A vidíme, co, kde je dneska ZFP, že jo, co s čím si prošla, kde je její kapitol, ale jsou ty další firmy. Takže tohle prosadit bylo jako těžký. Vzbudilo to zároveň určitě jako negativní vlnu. Do toho ještě jsme tady začali to dělat ty porenské kanceláře. No a vzniklo to s tím, teda dvě cílovky jsme tam měli až potom vznikla třetí. První cílovka byla zajímavý lidi, kteří vlastní ty pobočky. Podnikatelé, zkušenější manažeři, lidi, co už něco prožili, rychleji se budou učit a tak dále. A bude to mimo vlastně jako vychovávaný a vedení to bude ne tolik síťově, ale centrálním týmem. Přestože to bude zasazený v síti, a do kariéry a do, bude tam nějaká rozdílovka, jenom ta rozdílovka bude samozřejmě výrazně menší, co se bude rozdílovat mezi ty manažery, ale bude tam. Že to byl vlastně další kanál, jak vlastně získat další partnery, spolupracovníky, Přesně tak. který byste jinak vlastně nezískali. Přesně tak. A i trošku hmm. jiný klienty. A zároveň druhá cílovka, tam byli zaměstnanci. Jo, poské, já jsem tedy už, už roky předtím jsem viděl jako projekt Kunden Service uh, M, MBI, nebo jak jsou Malkes, no, MBI, hmm. prostě z, z Rakouska, hmm. že velký mulťák jo, A první. oni vedle mulťáku měli vlastně jako co byli zaměstnanci nebo polozaměstnanci, kteří se starali o to všechno, co z toho mulťáku vylezlo. Hmm. Takže jako to byli ti, co to dělali vlastně jako to farmaření, což bylo jako dobrý. A já jsem říkal, OK, tak, tak to je vlastně jako dobrý, oni mají tam ty zaměstnance a teď ty francízanti už nebudou mít vztah B2B podnikatel podnikatel ale takže zatímco podnikatelama jsme mířili na hrozně malý segment jako na hrozně malý segment pracovního trhu, tak tady jsme začali mířit na mnohem širší segment pracovního trhu. Bankéřů vždycky bylo víc než poradců, těch skutečných. A takže jsme vlastně chtěli mít ty zaměstnance a růst obratově i přes zaměstnance. No a pak třetí, co se tam objevilo, to koupilo nejvíc radima, bylo právě to OK, tak jako my teda generujeme velký množství vlastně jako nových klientů, nejsme schopni se o ně postarat, takže když vybudujeme pobočkou síť, co se o ně bude starat, tak to bude super. A, a vlastně vytvořil se franchise servisu, a že poradce, který se vlastně nestíhá, nebo manažer, který mu skončí poradce, padnou na něho klienty, tak bude mít kam nazdílet, bude z toho něco mít, 50% provize jde dál do té původní struktury a stávající, včetně té centrály, že centrála má o 50% menší marži, o 50% mají marži všichni původní vlastní klienta a rozdílovky v té původní větvi a franšíza má svých 50% jako hmm. z celé provize a je motivovaná se o to jako starat. Takhle vlastně, jak o tom mluvíte, tak to dává naprostej, smysl, jo? že to opravdu byla nějaká, nějaká vidina do budoucnosti a trefa do černého. Jenom přemýšlím v tom roce 2011, 2012, tak vlastně bych řekl, že byla chvilku taková éra, kdy vlastně přišly nové banky, že jo? vlastně vznikla že jo? Airbank, přišla Zunobank, Equabank, FIO dostala bankovní licenci a tak dále. A tehdy se hodně mluvilo o tom, že vlastně oni nebudou, že budou bezpobočkoví, že nebudou, pak se samozřejmě k tomu všichni, AirBank byla krásné se k tomu vlastně vrátili, pochopili, že prostě musí. A, ale neříkal jste si, Tyho, nepůjdu trošku najednou tady všichni jako spíš pobočky ubývají, lidi nejsou zvyklí, začne na chvil, a možná nástup mobilního bankovnictví a tak dále. A já tady Tyho budu tvořit tady prostě v každém mm. malém městě pobočku? Šel, no šel, ale zcela umyslně, a, protože jsem zatím měl jako jinou myšlenku. Trošku mi to připomíná strategii Dana Křetinského, který to stejný udělal v elektrárnách asi jako o deset řádů jako větším biznesu. A ta myšlenka je stejná, že ty pobočky neskončí. I když se říká, že ano, pro banky jsou to nákladová položka, fixní položka, chtějí se to zbavit, chtějí to omezit. A důvod chodí na pobočku byl naprosto nulový, úplně tam nic nebylo, že jo? A byl to zatrest tam i na tu pobočku. Takže oni jako měli dvě možnosti: buď to zavřou, anebo najdou jiný smysl. Ale nám, mně se ta na, pobočka naše líbila, proč jsem říkal, že to dává smysl, a I i když jsem s tím chodil a motivoval právě proto, že ta pobočka nabízí mnohem víc než ta běžná bankovní pobočka. Tudíž může vydělávat na mnohem více věcech, tudíž se to mnohem víc zaplatí. To je jedna věc. Druhá věc, mi se strašně líbila ta myšlenka, kterou samozřejmě jako Pražák neumí pochopit, že vlastně. Do toho malého města, do toho trutnová, turnová, prostě něco, se postaví prostě jako barák a pod jednou střechou. Jsou v podstatě desítky institucí, že jo, prostě tam já, já tam jdu a koupím si tam Fidelity, já tam koupím Franklin Templeton, já tam koupím prostě uh, hustý brandy, jo, který jako nej. Samozřejmě ani v Praze si to asi jako nekoupím, ale tam mám všechny banky, já mám tam všechno po ruce, všechny pojišťovny. Tady najednou v, tom, v těch malých městech to není, že původně ty pobočky byly mnohem víc vizionářsky cpaný jako do lokalit, kde jako mm -hmm. uh, do těch menších středních měst uh, a do velkých měst byly taky, ale jako do, do čtvrtí zase blíž lidem. Což se víceméně potvrdilo, že furt ty pobočky jako skvěle fungují tam, kde se dokáží zapadnout do té komunity mm. a v té komunitě mají tu svoji roli a proto potřebují toho místního francízanta, toho majitele. Zase i tam jedna z částí myšlenek, která určitě vznikla, je Rakousko a způsob jako těch jejich minibank, že jo, kde je vlastně nějaké Franta, který to tam jako ty jejich se nebo co oni to tam mají, prostě řídí a je to... Kolik jich máte dneska těch marketů? Teďka to meziročně extrémně jako vyrostlo, protože samozřejmě zvizí banky ten zájem jako velmi zrostl. A navíc, jak se asi jako uvolnilo, uvolnilo prostě, nebo jak, jak uvolnilo se hodně podnikatelů v segmentech, který od covidu dostali přetržku, tak teď letos jsme nabrali snad 24 jako nových fra A, takže dneska na konci roku budeme na 115 pobočkách. No. teď jsme jako A banky, to znamená, banka vaše nebude mít vlastně svoje pobočky, Partners market budou v podstatě pobočky. Partners pobočky. markety budou přebrandovaný a partners banka. Jo. Mm. A má to někde nějaký jako konec? Vlastně kolik těch partners marketů mm. tady může být? Po, Asi maj... počtem měst možná? Mm. <laughs> Oni mají svoji exkluzivitu. No, od začátku vzniklo už v roce 2012 vzniklo jako seznam měst, kde chceme být. Jako bylo to, nebylo to úplně chytrý. Zase jsem seznam měst rozšířenou o, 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 pravomocí. To znamená, kde jsou úřady. Dneska na to samozřejmě narážíme, typicky teďka Chrudím, prostě tam by měly být na Chrudímsku dvě pobočky, ale do samotné mi se vyjde jedna, takže musíme najít někde, kde bude to druhý místo. Ale reálně je to 150 až 250 poboček. Myslím si, že do dvou stovek se dostaneme a pak to už bude hrozně pomalý a bude to už jenom jako hustota v těch městech velkých, kde v Praze jako může být poboček... 20 a nikdo se to ani nevšimne. V Brně samozřejmě jich může být třeba ani 8. Máme to tak, že 40 tisíc obyvatel na jednu pobočku. Mm -hmm. v takže, jsou, takže většina lokality je samozřejmě s jednou pobočkou. Těch lokalit je někde ke dvou stovkám a ten zbylých těch 50-60 poboček nad ten počet lokalit je dáno více pobočkama v jedné lokalitě. Mm -hmm. Já teď ještě koukám, protože o rok předtím jste měli neúspěšnou expanzi do Polska. A teď jenom jako nad tím, když se i bavíme o nějaké konkurenceschopnosti, možnosti získávání dalších spolupracovníků, nebo i vlastně klientů, zvyšování tržeb a tak dále, že vždycky v nějaký době člověk prostě dojde do nějakého stropu a musí něco změnit nebo něco přidat, nebo to, aby mohl prostě zase, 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 růst. V tom Polsku vlastně ta expanze nevyšla. Z různý, nemáme moc čas se tím probírat, ale z různých důvodů si myslím, že tam to bylo hlavně nějakou mentalitou a, a, zvykem, jak oni se k těm penězům tam chovají. A tak prostě to bylo úplně jiný, jiný, jiná kultura. tak hmm. Takhle, já si myslím, že celý to období bylo jako extrémně těžký pro nás. Za prvý, my jsme jako do roku 2011 jsme rostli na driveu vizi z toho startu. Vlastně furt byl vždycky nějaký start VVB, pak Polské pozice, pak teda partners, nízkonákladové produkty, furt jsme měli nějaký drivery. A tehdy poprvé jsme najednou jako neměli tolik těch drive. najednou jako kdyby se ztratila ta vize. Vize furt byla mm -hmm. jako napsaná, ta stejná, poslání, všechno, ale najednou jako se hodně lidí uspokojilo a najednou chyběla vlastně ta mrkev, ta velká věc, po které jako toužíme. To jsem zleknul, a co že? měníme. No, já jsem se to neuvědomil, já to až zpětně jako takhle jako vlastně jsem schopen hodnotit. Uh, druhá věc je, tehdy, já nevím, jestli to pamatujete, jestli už te, te, v, v biznesu v tehdy byl, ale že tehdy byl gender a konec penzíka vlastně. Uh, vlastně, že se odděloval, že jo, ten majetek a měnil se provize. Takže pro nás jako kdyby konec penzíka, nebo pro ten trh. Takže to byly dvě brutální kampaně, které ten trh strašně nabustovali. a bylo to podobně jak dneska, jako jak jsou, jak teďka trh, že lítá, jako ty holuby lítají pečený přímo do pusy sami, uh, tak to bylo podobný období. A proto já vždycky jsem v tohle období nejsem nadšen, nadšený a neustále varuju, prostě jako, že nejhorší, co se fakt může reálně i stát, že lidi prostě ztratí jako svůj drive hmm. a, kompetence, protože ten biznis se získává snadno. A tehdy se přesně tohle stalo. A my jsme tehdy jsme takhle vystřelili, po těch pěti letech znovu jsme vystřelili na 1,4 miliardy v tržbách a najednou přišel neúspěch. A ten neúspěch, to, to střetnutí, co to jako je, jak to vypadá, to nějak divně smrdí a to jako neznáme. A teď ztráta sebevinuje a to už nás teďka tečká furt, když jsme měli plány na úplně, teď já jsem jim nasliboval, když jsme dělali akciový program, kde budeme jako v nebi, že protože já mám vždycky pozitivní plány, a jaký jiný bych měl konec konců mít. A, a, a jsme motivátor, že, že prodáváme zářnou budoucnost, ne tu blbou. A najednou přišel neúspěch jakože pokles meziroční. Nenou se lidi začali bát do kariéry. Takže jako ten strach státa sebevědomí. A začalo se to promořovat do té firmy. Přesně ne? tak, no. A teď jsme, šli do té, teď jsme šli do toho Polska a šli jsme tam s neskutečnou arogancí hele, na co šáhneme to, proměníme v zlato, to jde prostě, je hotovo. Navíc jsme jako udělali si nějakou analýzku menší, Polsko prostě jako z pět let ze a v nastavením produktu, tam nemají invaliditu, oni tam neměli invaliditu. tam jako invalita existovala jenom jako v jednom produktu a to se fakt musí být úplně hodně invalidní. Jo, jakože to bylo definované, že se nemůžete i vyčůrat, to byla běžná definice. A pak jste invalidní a pak něco málo dostanete. A akorát jsme jako nepochopili, že jako ty lidi to nechtějí, protože vlastně jim se za všechno ostatní zaplatí stát. Jo? Takže vlastně uh, nová mentalita, ale nejvíc nás, nejvíc byla špatná ta arogance, díky které jsme neudělali dobře strategii. Samozřejmě do toho ještě ta naše neflexibilita, že máme jakou naši vizi, jak svět funguje a Poláci opravdu přemýšlejí úplně jinak. Takže ten druhý neúspěch byl v tomhle. No a třetí bod který tam skutečně byl, že s těma francízama to bylo jako půl na půl. No. Vemte si, že tehdy byla doba, kdy opravdu jako profíci to v pátras měli extrémně těžký. Jo, začalo jich vznikat víc, začali se i víc vydělávat, ale bylo to takový to jako nechtěný dítě. Jo. Takže někteří ty jako starý, opravdu starý jako strukturální lidi, to je, ta, to je ta, levá strana, to je ten odpad od systému a pro věci, které mě hrozně jako trápily, hrozně prudily, hrozně štvaly. A já vlastně jsem za to začal hrozně bojovat, takže jako jak ve v Karim plánu, právě v jejich odměňování, kam se může dostat, právě v těch konceptech. A franchise byl pro ně jedna z alternativ. A, to vznik, a tím v tu chvíli začal vznikat určitá jako nedůvěra právě. A tady se hrozně říkalo, vy nás chcete vyměnit a jednou tady bude uh, ich set poboček. Maraušek to využíval právě jako argument, proč odejít. Už dlouho předtím, než reálně odešel, tak tím jako straš, aby si je připravil ty lidi, protože vždycky tu ambici jako v sobě měl, tak říká, hele, umí si představit, že tady bude dvě sky poboček a vás už nebudou potřebovat. Jo, což byl úplný nesmysl. Jo, to bylo zrazení sami, sama sebe a bylo by to jako neracionálně a hloupý, uh, že jako dá se udělat jako mnohem lépe to fungování i bez toho, že bychom museli dělat takovýhle nesmysly, zejména v B2B biznesu. A no, takže to bylo jako těžký období. No. Ale ten důvod, proč jít do Polska, byl, že jste chtěli růst? Jo, jo, já jsem chtěl růst. No. A tady už jako nebylo? Nebo už jste měl pocit, že jste teda na hraně? Mm, ano, já jsem měl chtěl růst víc, vnímal jsem, že ten trh se mění, vznikaly tady půly, začalo to být jako ostřejší. Uh, teď jsem viděl, jak proti mě jde nějaký jako protitlak, uh, právě v nějakých jiných věcech, takže jsem si chtěl vytvořit nějak, jsem vytvořit nějakou novou věc. V Polsku já jsem měl příjmej 50% podíl, takže jsem asi realizoval nějaký své ego, že teď to jako teda budu vlastnit. A vlastně učil jsem se ty věci, uh, jich, jich s lidmi jsme tam, byla to jako velká škola, dneska to jako při expanzi znovu jako využíváme ty všechny znalosti, které jsme jako takhle získali. No, a pak jsem se vrátil a se budovali jsme už zase zpátky tady, jsme viděli ten růst. No. Mm, mm. A ty Partners mar Markety tomu hodně ho pomohly, že To vlastně díky tomu zase… zase... Minimálně jsme neklesli. Mm. Partners Markety na začátku pomohly tomu, že jsme neklesli, na, tak, jak klesli ostatní strukturální firmy, tak my jsme neklesli, Počet pak bylo období, kdy rostli opravdu jenom ti, co dokázali přetahovat z jiných firm, a my jsme na to jako neměli firmní kulturu, no, na taj, to, to, to. My jste někdy jako cíleně jste nedělali, jo? Zradím zkusili mi. jsme to jednou začat. třeba u Franší jsme to zkusili, jestli získáme, ale lidi spíš ze Kdybyste spodu. na vobě do Four Seasons třeba s někým nebo ne, tak. Ne. No, málo, jako měli jsme tam, my jsme také, měli jsme vět, velkou strukturu z, z Brooklyn Consultingu, skončilo to velkým dluhem a velkým průserem, prostě my, ne, my, jsme, my, jsme, neuměli být ty, co jako jenom uplácí, nechába je být. My jsme nebyli ochotni vypnout jako naši etický, kom, kom, naši etický, naši et, naši etický, výbor, a my to watchdoga, jak už od začátku ty smlouvy prochází jako tím systémem, tak oni samozřejmě štěkají a teď ty lidi, víte co, když chcete přetáhnout, tak není dobrý nápad ho přetáhnout a pak ho furt zvat a kára dávat mu pokuty za to, že dělá takové a takové špatné věci a že vyžadujeme, aby fungoval jako tak, jak se ta firma si myslí, že to je správně. Takže do té firmy kultury to úplně nezapadlo, něco z toho jako zůstalo a my jsme s Finka skupinu, s OVB, to jsme viděli, že ten Petr Havel, že bude nejvíc nám blízký. Ale vlastně tím, že i on k nám šel jenom proto, aby si zachránil nějaký peníze to bylo, bylo o rok později, v roce 2013, hmm. na to jsem se chtěl právě zeptat, jak, jak, on už teda byl dost v uvozovkách jako oslabený nějakýma odchodama ano. a tak dále, ale znamenalo to pro partners jakoby něco, že přišla třeba tak velká skupina, já nevím, kolik to teda bylo lidí tehda. Jo, tady to nebylo úplně malý, vlastně bylo to 10, 12, 15 tisíc jednotek, kolik jsme jich mohli psát, 300 tisíc, takže, takže nějakých 5% jako vlastně to bylo, tam bylo my jsme Petra Halva měli hrozně rádi jako člověka, byl, že s ním byl vždycky hrozná sanda, on je takový, má takový, podobně jak Petra, se má jako šlechtický vystupování, vlastně jako tohle. Ale ano, tedy jsme jako uče, a to bylo to na vztah s Radimem, Radim ho přivedl. A, a jim se hrozně líbilo, co všechno jako máme. Byl jsem překvapen, že k nám šli, po byl tedy oslobený, o, o A já si pamatuju, že ten odcházel do Finka, tak se se mnou i potkal a, a říkal: Hele, já bych to by i mi se hrozně líbí, jak děláte, ale u, u vás by mě polovička lidí nepřežila, mě se nějaký peníze a ve finku jsem v pohodě, co chci. Takže, takže tam, tam nedošlo ani k jako nějakým nabídkám. Uh, u toho Petra jsme věděli, že, ta, že budou si mnohem víc sedět s naší filozofií, jsme si mysleli a skutečně to tak jako u hodně lidí bylo, ale bohužel prostě to nastavení, ten důvod, proč k nám přicházeli, bylo furt motivovaný extrémně jako finanční rovinou a to prostě je problém. No. Když nám jde prachům, tak to, t a rychlým prachu většinou, protože oni nechtějí ty dlouhý. My říkáme, máme know máme zázemí, prostě máme business modely, uh, který, se kterými můžete jako stavit business, ale musíte to chtít dělat, ale jenže tam to bylo záchrana před, před, poklesem krátkých peněz. Takže tam prostě potom nakonec to nefungovalo úplně dobře. Navíc tam opravdu i z obchodníků ty věci dělali velmi jinak, než jsme si představovali, tudíž opravdu byli velmi často na tom výboru. A ale jako dneska máme furt u nás Lenka Pátková, má skvělou frančízu, takže a, vlastně polovičku toho to furt generuje, dokonce to roste, alebo tam pár lidí, kteří opravdu to nedělali hodnotově a tudíž u nás nemohli a, přežít. Jo, to je právě to, že my nejsme schopni jako Finkoneo půl zavřít oči a říct, tady máš instituce, tady máš systémy, tady máš nějaký provize a dělej si, co chceš. Dokonce ani s těma prachama by nebyl problém, jo, že dneska jako my umíme zaplatit. A a nemáme problém, jako nemusíš začít od začátku, jako všechno, ale prostě musíš být ochoten to dělat tak, jak věříme, to znamená komplexní práci, analýza, prostě nějaký produkt, jo, prostě hmm. hm, mám a, a řešíme to, no. Hmm. A ten poměr teda lidí, nových lidí, nových týmů, spolupracovníků, tak je spíš jako víc, že si vzděláváte a vytváříte hmm. jako úplně nový lidi, než no, že přicházeli seniori. A tak. já myslím že možná, jestli to nějaký rok byl 90, 10, tak to je možný, ale já myslím, že ne, že, že určitě přes 90% lidí ve firmě jednoznačně jsou jako lidi, co jsme vychovali. Ano, máme tam určitě jako zkušenější lidi z bank, to máme relativně hodně lidí z bank, Uh, protože těm se to naopak jako líbí a, a, dívají se na to jako dlouhodobě a naopak ty, ty, ty z těch jistých peněz do těch dlouhodobých peněz, takže tam je to dobrý. A určitě jsou tam nějaký lidi jako na, nižších ní, pozicích, ale třeba jako, že bychom přidali nějakou další velkou strukturu, tak když nevezmu Netušila z Fincentra, což byl Pruser, Laštovku z Brokman Zaltingu, což byl Pruser, uh, a, a teda Petra Havasov, VB, což bylo tak jako na půlku, tam to bylo spíšom ta pachuť, než že by to jako mm -hmm. bylo plus. tam z toho nevzniklo As nějaký jako problém, ale jenom prostě jako, že. Tak, ale tak nějaká jako. Vyhranou. Takže dole se jako určitě, když se, já si pamatuju, že bývá nám dávali nějaké reporty, takový ty registry, co dělali analýzu registrů, tak mě až překvapilo, že tam bylo třeba, nevím, 50% lidí asi jako z něčeho jako takového bylo, ale ne, my jsme. My jsme jako farma, no. my to se jako vychováváme. Ono je to mnohem nákladnější, složitější, a, ale na druhou stranu řekl bych, že ti lidi, když jsou jako od začátku, tak jsou mnohem jako loajálnější, protože mně přijde, když jednou někoho přetáhnete, tak si už zaděláte na to, že prostě za pět let přetáhne někdo jiný. Jo? Přesně a přesně to se jako postupně děje. Ta, tady ve chvíli za vám někdo dobře. o peníze, je jenom otázka, kdy mu dá někdo větší peníze. Hmm. A ten člověk se naučí tohle modus operandi, nebo jeho lidi se naučí tohle modus operandi. Proto ani business model Fincentra nikdy nebyl úplně jako dlouhodobě jako úplně nejstabilnější. A kluci to jenom dokázali nějak tak dlouho uplácet. Ale já bych řekl, že se to definoval velmi dobře, až na ten bod vlastně levnější. No? jako určitě profitabilnější, jako nábory i snadnější, výchova je i snadnější. Ono má samozřejmě svoje ale, a když vezmu, jak pracný je, jako kolik energie, to stojí přivez větší skupinu jinde. Kolik jako se, to, jako, to není jednoduchý biznis, a vy musíte fakt jako. Já si pamatuju, Petra Sluchy mi vždycky říkal: Hele, Petře, základní pravidlo je, že jenom děvka rána poprví. Jo, a takže prostě do toho musíš jako to musí chodit furt, jo? A, a to je jako to já neumím. No. A takže vy jste nikdy vlastně neuvažovali, uh, jít tou cestou, že by vedle partners uh, financial services se udělalo partners Pool A prostě pro tady tyhle lidi jste nabízeli OK, tak prostě, <coughs> když nechcete být v naší poradenské struktuře, tak aby jsme o to nepřišli, tak pojďte tady, my vám nabídneme prostě nějaký systém, produkty. Jo? Hele, ta myšlenka tady byla. Uh... A já si pamatuji, ještě jsme tam měli Marcela Ružičku s, jak se to jmenuje, dodnes ta firma existuje pod náma jako půl. My jsme so, a, a aXa jednou pod nás narvala nějakou firmu, vždycky to skončilo jako průsledem nebo blbě, takže jako pár těch pokusů bylo. Jednu chvíli jsem to měl opravdu i jako projekt, uděláme teda půl, dokonce s Martin Gardavským se to tady vymýšlelo i sled, co došlo do VB, měl se to jmenovat Financial Architects. Jakože a... byste ho vzali, jo? Jo, jasně, jasně, on jako, s, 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 Igorem Polanským, že jo, dneska, uh, Igor dneska dělá, no, myslím, že to Igor, no, Igor Polanský dělá, nebo ne, já to pletu ale Polanský dělá, vlastně Broco Consulting, bro, dělá uh, IT, myslím. No a tak, uh, tak jsme jako měli tohle v plánu, ale jak jsme došli do, do, toho, do těch konsekvencí, jo, vy to plánujete, plánujete, líbí se vám ta myšlenka, ta, ta, je jasná, máte už všechno vybudovaný. Teď jako ten trh obecně ví, že jako ty systémy máme, že v nich můžeme investovat hodně jako peněz, produktový portfolio máme, tak nám dejte to svobodu, my se budeme dělat, co chceme. A pod naším brandem a teda. Ale narazíte na dvě věci. První, já ten business furt považuji za velmi rizikový. A konec konců Finko na tom malém zkrachovalo, že jo, prostě když tam byl ten kubéš a spol a udělali tam prostě desítky milionů jako díru, a to znamená, že vlastně musíte si dokázat pohlídat fakt to jako bezpečí, že vás, Jo, počet to je black box, vy máte jednoho člověka, s ním máte smlouvu a pod ním je kdo ví co, kde co a, a vy za to nesete zodpovědnost a, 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 to je jedna věc. A druhá věc, to je, to, je, to je businessová věc, businessová věc, a druhá věc byla zase jako zase ta lojeta se naše k našim lidem. Jakože to je vlastně, to je třeba ten Petr Bartoš, ten náš CEO, ten to jako extrémně tohle vždycky řeší. Jako, aby si řekl, jako, a, vůbec naše představenstvo to takhle řeší, jak jako mají pocit, že zrazujeme nějaké naše hodnoty, a jim typu v produktech, v provizích, prostě, v rovné provizi, v, právě třeba v tom, co chceme dělat. Jo, tak fakt jako připomínají, hele, si, kdo jsme, co jsme. Jo, takže třeba samozřejmě víme, že jako ten trh vždycky říká, vy máte vlastní instituce, vy nejste objektivní, blabla. Bla. Hele, mnohem víc řeší naše moje představenstvo. Jo, jakože, jako co budeme komunikovat, jak budeme komunikovat, aby prostě jako nestratili to, proč tomu jako věří, proč jako jsou v tom zaměstnání, přestože já jako zaměstnance vůbec neberu. Takže prostě to nešlo. No. Prostě bychom dělali najednou, tady bychom říkali něco, tady bychom říkali něco jiného. Hmm, takže jako v plánu to není. Ne, vůbec. No. teď už ne. Kdysi dávno to fakt bylo na stole, to už je 8 let zpátky, podle mě určitě když jsme, když jsme se hledali a, a je dobrý si takovéhle věci namalovat, aby člověk zjistil, že proč to pro něj není. Vy jste v roce 2015, co si pamatuju, začali vlastně uvažovat o vstupu na burzu a získání nějakého externího kapitálu. Co vás vlastně k tomu přivedlo? Vám jako na, na měli jste teda ty, už tehdy tu vize třeba té banky, pojišťovny a, a tak dále, potřebovali jste jako na to kapitál? Ne, ne, nebo to vůbec to... nebylo o kapitálu. Uh, burza, to je stará story, to jako vlastně nevím, kde se vzal ten termín 2015, asi to zase někde jako se pr by začalo využívat, ale reálně to bylo tak, že o burze jsme mluvili už od založení firmy a někdy, teď nevím kdy, podle mě tak o tři roky později jsme začali, jsme přešli jako na auditora KPMG, abychom byli připraveni. Třeba za tři roky vstoupí na burzu. Ten důvod byl právě ten akciový program, který jsme měli, a způsob monetizovat vlastně podíly, jak naše, tak našich jako lidí. Ale právě jeden z důvodů, jsme na burzu nikdy nešli, byl právě ten, že jsme vlastně jako nevěděli, na co bychom potřebovali peníze. Hmm. Druhý důvod, a to jsme dlouho nepotřebovali, a dokázali jsme se na všechno vydělat sami. Druhý důvod byl samozřejmě ten, že. Na, prostě ono vás to jako do velké míry samozřejmě omezí v tom, jak můžete být informačně transparentní a já jsem takový, že já jako nejsem úplně ten vhodný typ jako na držení tajemství a na, na, na vykládání uh, jenom něčeho, protože a na čekání na nějaký termíny, kdy už to jako můžu říct a kdy to nemůžu říct. Takže, takže to jsou takové jako důvody, asi jako nejvíc ta neflexibilita a pak je to samozřejmě drahý, no a hlavně jeho, a to je další asi nejsilnější důvod tehdy, bylo, že jsme nebyli dost velký na to, abychom vůbec na borzu mít mohli my jsme nebyli ochotni tam mít s podílem 50%, my jsme byli ochotni tam mít s podílem třeba 10, 15, 20% a to by ta kapitalizace no, byla to hrozně to malá, takže jo, to byl ten racionální největší důvod, proč jsme to vlastně se do toho reálně nevrhli. Na stole to jednou za čas bývá, teď třeba jako jak stavíme tu jako banku, tak tam s investorama jedněma, který do toho vstoupí až v budoucím kole, vyloženě řečeno, hele za Pět let, šest let chceme mít možnost vstoupit na, na burzu, takže tam to třeba zase aktuální je a možná to bude. A zase nevylučuju někdy, jako mě burza zláká z toho důvodu PR a z toho důvodu zapojení se do těch standardních jako procesů toho trhu nebo to umístění, že spolu to ega je to hezký, ale vlastně racionálně to nedává smysl ani teď. A to byste šli na tu burzu Start? Nebo... Ta tehdy nebyla, tady jsme řešili no. jenom normální. Teďka A teď, když vznikl Start, tak jsme se touhle myšlenkou ani nezabývali. Mm -hmm. Jo, ale ano, kdybychom třeba teďka měli jít na burzu, tak záleží na tom, bychom měli problém sehnat lidi, co byli ochotní vzdát se svých podílů. Uh, bohužel lidi v Polské furt se dívají na ty procenta místo, aby se dívali na hodnotu, což jsem se taky musel naučit, že když má menší procenta z větší hodnoty, tak je to furt taky dobrý. Uh, takže, ale teď, teď neplánujeme rajzovat peníze vůbec, jako, takže, takže nedává smysl vůbec. A v zahraničí je to běžný, že tady ty poradenské firmy jsou na burze, nebo jsou spíš drženy takhle jako v privátních rukou. Mm, ne, ne, mně přijde takhle. Ta evropská, je jasná, OVB byla, vyšla, Swiss Life nebo AVDčko bylo, uh, vyšlo ven drží to finanční instituce, velký německé firmy, co byly, tak to drží ty privátní osoby, ať už to je DVAG, anebo co jsme byli MLP, tak to jsou furt vlastně jako privátníma osobama. Takže my jdeme tou cestou jako privátní vlastnictví asi dlouhodobě, ale nevylučuju, že jednou budeme mít nějakou touhu po kapitálu větší a pak ten start nebo i normální burza se mi vlastně líbí. Ale teď zase máme to dobrý perpetuum, že již zapojeme naše lidi vlastně jako jo, typicky banku a další, no banka typicky financovaná financována ze 40% vlastně poradcema, manažerama a partnerama a zaměstnancema, takže tam vlastně nakonec pro investory vůbec nebyl prostor. A vy jste v podstatě ten kapital od té axi na začátku, to byly jediný externí peníze, zjist, co jste, co jste za celou dobu se takhle půjčili, jinak jste vlastně nepotřebovali si pak půjčovat na něco. Půjčili jsme si, jo, ne, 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 uh, dlouhý a ne, samozřejmě, to jsme říkali, jsme vrátili velmi rychle, uh, pak jsme dlouho nepotřebovali žádný peníze na nic. Uh, půjčili jsme si, a když jsme začali stavět simpleu, 2:18 pojišťovnu, tak tedy jsme, jako jsme po prvním setkání s ČNV jsme pochopili, že nejlepší způsob, jak dostat licenci, je dát jim na účet 400 milionů a samozřejmě jako mít dobrý proces, podklady, ale aby nemuseli řešit, jestli na to budeme mít peníze, nebudeme, takže dost peněz na pokrytí business plánu a na to jsme si tedy půjčili, tak jako úrokové sazby 1,5-2% jsou dobrý, to mi přece skoro říct je Jako, jako klasický bankovní úvěry, investiční, hmm, Klasicky, jo? No, klasický investiční kredit. <laughs> tak, ano, no, no, jasně, no, jo, jo. Vždycky jsme je měli tam, tam vůbec něco jiného ve hře, když jako s nimi spolu. Spořka. U Spořky máme depozitáře na penzíku, myslím, že tam máme, i depozit, máme tam účty u Simplay, takže máme dvě hlavní banky, Unicredit to na tu hlavní společnost, ale ceřinky už jsou hodně u Spořky. Mm -hmm. No a v roce 2018 potom, tak vy jste koupili čtvrtinový podíl v první klubové pojišťovně. Dneska je to pilou, tam taky byl taková, takový vývoj zajímavý až, až vlastně jako do dnes, ale myslím si, že to byl jakoby první nákup nějakého podílu v takovýmto typu, jako investiční společnosti nebo jakoby pojišťovny banky a tak dále. My jsme měli ještě předtím, jsme měli mít jako velký díl, který bovské neuspěl. byla to zase ta škola v akvizicích, proto jsme tady chtěli i jako šéfa nového centrálu, který by uměl akvizice, to taky pak nevyšlo uh, s Michalem Špaňárem, ale uh, bylo OKáčko. My jsme tady kupovali OKá OK Group, uh, měli jsme koupit 50% jako u Radka Kubiše, uh, bohužel se to extremit dlouho táhlo, a nedokázali jsme ukočírovat právníky, aby se tam nedávali nesmyslné věci, nechávali jsme to na nich. A od té doby už jsem pak začal jako po mě dost množství akvizic, takže už jsem se jako naučil tyhle věci dělat lépe a hlavně nenechat vyjednávat právníky. <laughs> Uh, takže okáčko a to ten je vyšlo, z toho sešlo. Uh, pak vlastně bylo až, uh, až vlastně k to pilou, nebo tedy první klubová pojišťovna. To bylo dáno tím, že já vlastně jsem uh, vlastně na, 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 Sklizenu a na MFC, na nějakých dvou firmách, spolupracoval s, s, Liborem Winklem, Martím Ducháčkem, Sedesie. A oni vlastně tady se mě Libor na to ptal, co vlastně teda, že mají tady tu první klubovou, co si o to myslím, jak to funguje. Tady jsme se potkali, jo, ono to opravdu šlo jako úplně mimo business plán, prostě nebylo to jako úplně ideální, jako vývoj, takže jsme začali hledat způsob, jak bychom se o to mohli vložit. Tehdy vlastně, my už jsme několika oslovili, tehdy jak, dříve Jakuba Stanada, aby vlastně s náma šel dělat nějaký business. Ten dlouho ty korporace držely, potom, potom Jakub teda vlastně se to sešlo, že už fakt chtěl končit, dokon, pak vlastně tam měl to, že se postavil korporaci jako čelem v rámci nějakého dílu, který ta korporace dělala a on ho nechtěl podepsat, takže vlastně se nějak dohodli na ukončení, když to byla ta všude divočejší záležitost. My jsme ho přivezli do toho projektu, aby nám v tom nějak jako radil, No a pak se ukázalo, že s těma původníma otcema zakladatelma to úplně nebude fungovat ani chemicky, ani biznisově, že jsou fakt jako, že ta myšlenka byla trošku mimo. Základ nebyl špatný, jako ta, ta zrušit tu motivaci pojišťovny, aby neplnila, je krásná věc, a ta tam byla, ta klubovost už byla jako hloupost a nefungovala ten základní premisy, ať už distribuci, tak v tom, že ty lidi se v tom klubu budou chovat nějak líp než jinde. A, a, takže vlastně, a my jsme tedy teda řekli, hele, a, to, a už jsme tady přemýšleli na těma pojišťovnách, tady jsme už jsme byli v procesu zakládání Simplay, a takže se nám vlastně jako a ta, ta té finanční skupiny neživotku bychom ale sami neuživili. Takže tehdy jsem oslovil vlastně jako kamaráda Dušana Šenkýpla, který vlastně v té době prodával, vlastně byl na přelomu prodeje jako e-pojištění s Honzou Bartou a Davidem Holím. A, a dal jsem dohromady vlastně nás, je a Jakuba Stanada a řekli jsme hele a začali jsme se domovat, že to odkoupíme od RSJ a vyplatíme ty stávající jako vlastníky. To bylo jako hezký. Nicméně ukázalo se, že prostě Jakub má o té pojišťovny jako hodně jiný představy ve smyslu, ve smyslu, že my jsme vlastně trošku jako bariéra v tom, jak on chce být otevřený. A my bychom do těch jiných firm taky šli, ale prostě, prostě bylo to takový, že jsme se jako nedokázali vlastně dohodnout, pak jsme si jako nesedli vlastně tak nějak v tom trojuhelníku a, řekli jsme si, že jediná vlastně cesta, protože lídra to potřebuje a my jako počiné životní pojišťovnu jako know-how nemáme, takže vlastně to necháme Jakubovi a on si žene jako investory, který nás vyplatí a sehnal Eris je zase zpátky, který u toho byli. To se extrémně dlouho táhlo, či nebo to i malem zamítla, to převzetí. Až teďka měsíc zpátky, jo, snad jako ho povolil a to se dokonce dotáhlo, takže jsme zase zpátky my i uh, je pojištěna ta Dušančenky, pl. asi Perfile Capital, prodali zpátky vlastně RSE. Takže tam má Jakub s parťákama, tam má 30 a RSE 70 nějakých fondů. Mm -hmm. A vy tam už teda nehrajete Vůbec, vůbec. Jsme, To partner, jsme partneři jako obchodní, distribuční. To znamená, to... přejmenovali na pilou a pilou dneska pojišťovna mm. je vlastně úplně samostatná, mm. a s váma vlastně nemá nic společného. Vůbec, vůbec. Mm -hmm. a teď už ne, ještě před pár měsíce mám měla, mm -hmm. formální, i když jako A vy jste nechtěli vypaděl. tam nějak jako se držet, nebo jako si to převzít? Bylo by to sem... na sílu, bylo by to na sílu, říkám, uh, tam bylo o tom, že Jakub si ty věci opravdu chtěl dělat velmi po svým, uh, měl jako silnou představu, silnou vizi a jako fair enough. Uh, a my jsme jako spíš týmoví hráči a máme nějaký zase naše názory, jak by se měli těch věci dělat, a, a vlastně jsme dokázali vlastně jako fungovat, komunikovat. Uh, jo I třeba i pilou, jako pilou je vlastně hezký jméno, a dneska se mi vlastně i líbí, ale vlastně nám to jako nevhodný brand. A i kdyby pro, byl prosazený, tak prostě byl prosazený na sílu to stejný dělat všechno v aplikaci mobilní, my jsme s tím jako vlastně nesouhlasili, protože si myslíme, že aplikace mobil na pojišťovně je úplně nesmysl. Prostě tam, co byste v té aplikaci dělali, by to byl rohlík, kam chodíte každý týden v bankovnictví, tak to chápu, ale nějak si pamatovat. Já když změním mobil, tak zase to jako, no, je to prostě oprus. Mm. takže, a, takže a, a říkám, na, zároveň my jsme jako neměli, věděli jsme, že nemáme tu sílu to postavit sami, bez dalších partnerů a na to jsme tomu všichni hodně pomohli, no. Prostě Dušan zařídil fakt ve pojištění a v těch srovnavačích, že se to píše hodně. A my taky něco málo děláme, samozřejmě úplně nesrovnatelný s těma srovnavačema a, a, a rozlož, rozlišme se v, jako vlastně v dobrým. Tam byla i taková fáze, kdy jsme mysleli, že by Jakub vlastně měl větší roli v celé té skupině, ale bylo to takový, že já jsem chtěl, aby tu roli získával postupně a on ji chtěl zaraz. To zmá hned. A já jsem jako nebyl připraven nechat všechny ty lidi být a, a, říkt, a jít někam jinam, něco dělat něco jiného, nebo nevím, a, a nechat to jako kombu. Chtěl jsem partiáka k sobě a to prostě nevyšlo. No, jako je hrozně silný. Hmm. Hmm. Viděli jste na tom? Viděli uh, vydělali, no. Vydělali, proč my jsme si stanovili jako odkupní cenu s nějakým úrokem. Uh, takže myslím, že dokonce můžu, že jsme na tom vydělali asi 15%, no. Hmm. Takže ne tak, jak na Twistu, ale jako bylo to vlastně v pohodě. Mm -hmm. No a vy jste říkal, že už teda tehda jste v podstatě vznikala simple pojišťovna, ta teda oficiálně vznikla 2019? Uh, jo, 2019 v lednu nebo v prosinci 2018, 2019 v lednu jsme myslím dostali licenci, Pilot byl druhý kvartál, jeho první kvartál 2019 licence, pilot druhý kvartál 2019 a pak ostrý provoz od poloviny roku 2019. Nám samozřejmě běží čas a já tady mám ještě spoustu věcí, na které bych se vás chtěl zeptat. A nechci ten rozhovor dělit na druhou, třetí, čtvrtou část. Tak to vezmu tak nějak celý najednou, protože dneska samozřejmě je známo, že máte vlastní pojišťovnu, simple pojišťovnu. Nedávno jste spustili vlastní penzní společnost Rentea za chvíli spustíte vlastní banku, máte vlastní investiční společnost, už teda máte od roku 2011, máte vlastní nemovitostní fondy, vlastní investiční fondy a tak dále, což je, a to už jste zmiňoval často u lidí, jakoby terčem, že se z vás stává v podstatě tvůrce produktů a jenom v podstatě jako distributore se z toho ztrácí ta nezávislost, to poradenství a tak dále. Co ale zatím všem všechno je, že prostě jdete touhle cestou. Je mi jasný, že samozřejmě z obchodního podnikatelského hlediska je dobrý to mít prostě doma. I to jsme se bavili už o té prvotní spolupráci s Unikredit myšlenkou vlastní banky a tak dále. Ale cítíte tam i třeba to, že prostě na tom trhu nejsou dostatečně dobrý produkty, dostatečně dobrý pojišťovny banky a služby vodní a proto prostě jste si to museli vymyslet sami? To byl hlavní důvod, proč jsme to dělali. Jako my jsme tam to to ekonomický rácio, že biznis, že na tom vyděláme peníze, vybudujeme hodnotu, jako bylo spíš druhý, protože to je vyvážený brutálním rizikem, že to nebudeme umět. Navíc jsme měli příběh MLP v Německu, který se na tom brutálně spálil, že najednou jdete do něčeho jiného. Jako Jan Miller na Slovensku říkal, no drž se šef časového kopita, dneska ta zakládá instituce taky, ale ta pointa byla, že my jsme jako rostli na exkluzivních produktech. My jsme jako vytvořili vždycky nějaké produkty, nejdříve v pojišťovnictví, později v investicích, něco málo v hypotékách, ale v tom pojišťovnictví a v investicích se nám to relativně dařilo. A na konci dne narazíte samozřejmě na nějakou hranici, která je dána v tom, že i když máte silného partnera, chce s váma dělat, dáváte mu velkou produkci, tak on má svoje akcionáře, má svoje cíle a musí dosávat nějakého svého zisku, nějaké své marže. A zároveň my máme nějaké naše cíle, nějaké prostě jako představy, a třeba i o dlouhodobosti. Někdy je to už jenom v ten střed, že naše horizonty jsou velmi dlouhodobí. přestože děláme v rychlém biznesu, tak jsme se naučili, že naše horizonty nejsou rok, dva, tři, čtyři, ale prostě 10-15 let. Na, samozřejmě v ziskovosti je dobrý show, aspoň třeba 8 let nebo něco podobného. A, a, u investičky to už začalo v tom, že já dlouhodobě nevěřím vlastně jako ve vstupní poplatky. Obecně dlouhodobě samozřejmě nevěřím jako v tu nákladovost, za kterou se dneska investuje, i když je už dneska zároveň menší, než byla dřív. A trošku mě to tá pak probalo v Itálii, kde byly jako fíčka vyšší, než byly u nás, když jsme tam byli a Polsko ani jako škoda mluvit. Ale ale prostě ten tlak bude dolů a tím, jak budou průměrné částky, průměrné objemy nahoru, tak to bude klesat a, vstupní poplatky budou dříve později vlastně nějaký přežitek. Takže naše investička nevznikla jako vůbec profitabilní jako projekt. Vznikla jako projekt, který se musí zaplatit, ale vznikla jako projekt, kde chceme jako mít produkt, kde máme investice bez vstupních poplatků kde, když dáme standardní podíl na management fee jako do firmy, který byl teda trošku menší, než nám právě ostatní firmy, tak, tak, vlastně jako zaplatíme náklady, a když budeme mít performance fee, což máme u těch dynamických portfolií, máme všech performance fee, vždycky 3%, inflace plus 3% a nad to si bereme 25% vlastně jako z toho high watermark systém, tak, tak vlastně jako vyděláváme ale naši poradci mají vlastně jako fondy bez stupního poplatku a máme nějaký vlastně portfolio a dáváme do toho nějaké naše myšlenky. Tady jsme měli Pavla Kohouta, který vlastně vytvářel některé ty, jako ty myšlenky, takže typicky třeba Seven Stars opravdu je velmi jako podle mě úspěšný fond a za jeho myšlenkou stál Pavel za tu strategii, která tehdy byla. Samozřejmě, co jsme se tam učili. Získali jsme dluhopisovou kompetenci, jako Martin Mašát s, s, s tím naším dluhopisovým fondem Super. Pak už některé věci byly méně úspěšné, ale postupně jsme přetvářeli na ty ETF Solution. <kly> Takže jsme se tím učili, A Byla to platforma na produkty, která ale samozřejmě vůbec neměla nahradit ty ostatní, protože my jsme jako počítali, že to bude doplněk opravdu jako do těch 20-25%. Nakonec se to jako opravdu ustálo, že jsme se dostali na těch 25% vlastně těch, všech těch investic a mělo nám to spíš umožnit vytvořit něco, co nám ostatní nedají. A ostatní nám nedají provizi a ještě jako nulový vstupák, jenom za cenový vstupák a ještě bez toho, že by osolili jako management fee na, na 2% nebo na 2,5% a podobně, aby se jim to rychle vrátilo. A naše investička si pojďme říct na rovinu, je opravdu dlouhodobý projekt, <coughs> zejména v roce jako teďka, kdy brutálně roste, tak je samozřejmě ztrátová, protože zadotuje tak velkou objem provizí, že to vrací prostě dalších prostě uh, většinou čtyři roky průměrně, hmm. uh, než se to jako ty peníze investované vrací. <kly> Není to jako ne nebezpečný, protože výstupák říká, dodrž investiční horizont a, a, a pak muž může vybírat, jak chceš. Do té doby máš výstupák, že o tři, nebo pět, čtyři, Takže jsme krytí, ale musíme to zadotovat. Uh, u Simplay to bylo jako velmi podobný, u, uh, u Simplay to bylo velmi podobný, tam jsme konce původně neplánovali pojišťovnu, ale platformu, že bychom si od každé pojišťovny vzali vlastně nějaké riziko a zabali ho do balíčku. Říkal jsem, tomu mm -hmm. bez partner koncept, hodně Martin Fogel si nás do toho jako hodně tlačil. Akorát, že tam jsme získali lídra Martina Švece, uh, což je prostě jako neuvěřitelná bedna, prostě br brutální dříč uh, a lídr zároveň který prostě, když se začal rozpadat tehdy jako, že jo, procházel nějakou fází, tak vlastně dokázal vybudovat vlastně jako brutální tým a vlastně, když jsme si dali na papír obě ty varianty, tak jsme mysleli, že svobodu v produktové tvorbě a opravdu něco vytvoříme vlastně až jenom s jako plnou licencí. To bylo jako odvážný, protože bylo jako já jsem tady pisku vlastně nevnímal až tak jako těžce, když taky ta licence trvala dlouho. Který jsme tam udělali, jako, ně, jako některé, některé neskutečné chyby. Typicky někdo říkal: Hele, my jsme si Martin Výchano, do statusu fondu napsal, že výstupní poplatek nejde jako investice, ale jde tomu fondu, těm klientům v tom fondu. A, ale vy se dotujete provizi a má to jít vám. On říká: No a přeci se to necháme my. a říkám: Martine, ale. My jsme zadotovali vizi, nám se musí nějak vrátit, když tohle, no já jsem myslel, že chceme pro ty klienty to nejlepší. No to chceme, ale, ale ne takhle. A teď ten status nešel vyměnit, že nebo říká, no to musí, takže, takže to byly jako zajímavé věci. Takže v sim, když jsme šli do Simple, jsme byli jako mnohem zkušenější, mnohem chytřejší, my jsme dobrý lídra, dobrý tým a my jsme hlavně jako vizi, jak má vypadat životní pojišťovna. Jo, že jsme věděli, prostě, co nám vadí. Vadili nám prostě ty neustály jako změny prostě generací, neschopnost vytvořit jednu platformu, která prostě se furt vyvíjí. Nový noví klienti dostávají lepší podmínky než ti stávající klienti. Změnit to je vlastně jako extrémně těžký. do toho už tady na pilou se nám líbilo, Uh, právě jako ta ztráta pojišťovny, ztráta, uh, že pojišťovna ztratí motivaci neplnit, protože si zvedne zisk. A my jsme řekli, hele, máme garanci pojišťovny plnění, pokud budeme plní mí, tak to jde na charitu a nemůžeme s toho vytvářet zisk. Prostě, a, a, pak jsme samozřejmě viděli ty technologické možnosti, že vlastně, uh, když vezmu, jako co stál nějaký generální ředitel jedné nejmenované pojišťovny, tak nás to stál celý tým skvělých hajťáků, který vytvořili prostě hustou věc. Takže když se střetnou ta myšlenka lidi, produktová vize, takže, ale zase jsme to brali tak, že, že to je do jisté cherry picking. Prostě my jsme věděli, že chceme jít do určité cílové skupiny, do určitého produktového segmentu a že budeme dál. Takže my, a, a, ty pojišťovny mají možnost být konkurence. My, ta, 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 nabídka je stejná. Pojišťov, simplá lidi neuplácí. Naopak, simplá se provizně vyplatí od sedmého roku dál. Se vyplatí, že člověk dostane jako víc než u těch stávajících pojišťoven. Takže Uh, a navíc jsme samozřejmě u všech pojišťoven dupali na nějaký udělali taky to pay live life schéma, uh, protože tady bychom neměli, my jsme neměli, neměli dost na to, abychom zaplatili zálovy provize. Tady se šlo rovnou do toho pay life, prostě za zadržení, za, za, za servis. Uh, takže, takže ty ostatní pojišťovny jsou prostě jsou v konkurenčním boji. My jsme řekli, že my to nedokážeme jako ovlivnit, ani to nechceme ovlivňovat. Prostě pokud bude Martin a pojišťovna a to, co vytvoříme v je dobrý, tak se bude prodávat hodně když to bude horší, tak se to bude prodávat míň, a když to bude hodně by tak hodně. A, zase jsme to měli tak, že se dostaneme na 25 -20 produkce, tak to bude super. A dneska jsme na 45 nebo necelých 50 mm. na, Co je zase, na co jsem pišnej, nikdy jsme neklesli na přepojišťování kmenu. Takže my už roky děláme 50, ne, no, 48 nové produkce do Simplay, ale v kmeni je furt třeba šestina no, pětina, jo, že máme já 3 miliardy v pojistným, bych si tak typl, nebo co vím, tak zdát. A Simple má 500 milionů. A na to jste si museli počít, teda na tu pojišťovnu? A tam jsme si museli počít, samo, na samotnou pojišťovnu bychom asi dokázali postavit bez, mm -hmm. ale aby vám čeho brali licenci, tak nestačí mít peníze na základní kapitál 110 milionů a říct, a teď jedeme. Jo, ne, on říká, no a teď je business plán, solvenci. Takže, hele, když tady bude 350 milionů na účtě, tak to zvážíme. Když se vám to vrátí, že to splatíte? Tak ty peníze tam furt jsou. Simpla má víc peněz, než kolik jsme na to jako dali. V dividendu bude schopna díky solvenci vyplatit. Kdybychom, kdyby Simpla nerostla do, na Slovensko, případně do dalších projektů, tak by to byla schopna splatit z dividendy, z jedné dividendy podle mě, nebo ze dvou dividend v roce 2024-2025 že po pěti, 6 letech by se ho z dividendy mohlo vrátit a hmm. asi to tak i bude, i přes ty investice. No a o, Simpleu vlastní partners? Simpleu vlastní z 51% partners, zatím partners financial services a to je právě to, co teďka měníme, že vznikne holdingová matka, ta, bude vlastnit, ta nedělá nic, jenom drží podíl a bude vlastnit vlastně 51% Simple, 100% PFS a těch dalších ceřinek, včetně jako renty a tak. A pak jsme právě vytvořili ten akciový program, tím, že na tohle jsme nepotřebovali peníze od investorů ani od lidí, tak jsme na to jenom udělali klasický, ale tím, že jsme jako věděli, že samozřejmě je dobrý, aby ty lidi byli zapojení do toho, co firma generuje za hodnoty, tak jsme na to udělali akciový program. 49 jsme dali do firmy Partners in In a 4,5 z téhle firmy se rozděluje mezi vlastně, zase tam máme my majoritu, konkrétně já s Radimem, abychom vlastně drželi tu stabilitu, tam už to máme půl na půl a, a, a vlastně 10 má Martin Švec a jeho tým takže Martin se jako lídr si opravdu šáhne na velmi zajímavou hodnotu a, a, a z dalších asi 20%, no, 15-20% samotné tu to znamená no, ne 10%, 20% partners in in a něco přes 10%, no, to bylo asi 12% ze simple, mm. se rozdíluje postupně mezi poradcama, teďka je poslední tranče, oni kupují furt ze zakladatelských náklady, i když samozřejmě už dneska po čtyřech letech je super koupit pojišťovnu, která má ZSK v objem a kupuju to furt za 8 korun za akci třeba plácnu. Uh, takže tamže 12% teďka vlastní poradci, mm -hmm. manažeři. Hmm. A tak. No, vy dneska hodně, když se člověk podívá na vaše sociální sítě, hlavně no na LinkedIn, kde jste hodně aktivní, tak v podstatě je vidět, že dneska žijete hlavně tou bankou. Že to je teďka teda projekt, který se asi věnujete hodně, nebo vždycky... o tom se vám možná zná. <laughs> jo, jo, jo. No, to je pravda, no. Ne, tak vždycky je nějaký silný téma, a já vždycky moje role je, buď to jako vymyslet, nebo minimálně to někde kopírovat, a pak to hodit do, nějakých jako, do nějaké vize, pak to roztlačit dostat tam dostatečně dobrý lidi, co jsou schopni to jako šéfovat a pak o to jako kdyby ztratit zájem, protože pak přijde ta nudná část, kdy se to jako tvoří. Mm. U banky, třeba u Simplay to takhle bylo, u Simplay opravdu, tam jsem s Martinem dával dohromady jenom tu prvotní vizi, co, bude, co budou ty odlišnosti, co budou ty pilíře, ale vlastně ta nudná nevím. část, jako no nudná, ale ta důležitá, naprogramovat ten systém, uh, tak uh, protože tam jsme šli do rizika, že jsme opravdu vytvářeli vlastní IT systém komplet na celou pojišťovnu, takže určitě bylo období na sociálních sítích, jsem řeš, žil hodně jako simpleu, případně francízem a podobně. Teďka ta banka samozřejmě jako je velká a navíc u té banky jsem jak úplně nahoře, tak se snažím být úplně dole, protože ta banka už není jenom produktová továrna, to jako vnímáme úplně jinak. Rente a produktová továrna, dokonce velmi racionální, až nudně racionální prostě do toho biznesu, Trigé Piska, Simplar, produktový továrny. I když Simplar je prostě super. A banka jako taková vzniká jako platforma prostě na lepší poradenství, na lepší finanční služby, ne, jak z pohledu dát, tak hlavně toho koncového zařízení, ve kterém ten člověk může řešit ty své vlastně věci, ve kterém si zpravuje ty své finance. Takže tam je velká vlastně polovička bankovního produktu je banka a druhá polovička je takzvaná nebanka. To znamená vlastně jako propojení celého toho pátra z ekosystému, ne našich institucí, ale i těch našich partnerů, těch naši, toho našeho know-how, práce s bilancí, uh, i, i, nějaký gamifikace, edukace těch klientů uh, prostě a, a, vůbec servisu do jednoho místa. A, a zase vynímáme, že jsou i klienti, kteří nebudou chtít svého poradce a prostě chtějí si to dělat napřímo a pro nás to tohle je vlastně do budoucna právě cílovka, v dáme banku, která jim tohle, jim tohle jako zařídí nebo je omezovat. Uh, a, a vlastně a tam jsem jako i jako relativně dost dole právě vytvářet ten most mezi hmm. poradenstvím a finančníma službama a tím bankovním světem, kde jasně v té bankovnici zase jsou fakt čistý bankéři a řešejí všechny ty risky, kapitály, uh, modely a, a, a samozřejmě bankovní produkty, platby, karty uh, a podobné věci, kde mám jenom ten pohled, abych driveoval, že jsou tam dost odlišností, že to je nějaký zajímavý uh, a dívám se na tu personalistiku a jdeme tomu na ten business model, což nějakou mě jako zajímá a baví ale pak jsem hluboce zase naopak v tom produktovým a v tom, že vlastně partners a banka se stanou jako jedním. Jo? A budete a... poskytovat úvěry? Jo, budeme tvořit, budem mít nějaký úvěry, no, o, jako, že zase podle ta to banka naší... vydělává hlavně na úvěre, ne? <laughs> jo, jo, jo. <laughs> tak teďka nemusí při tomhle perpetu mobile, když dáte peníze prostě na repo, tak se zbýváte za nula, nebo za nějaký, i kdyby za procento, tak dáte to na to repo a, a nemusíte vlastně moc ani bankovat. A my určitě budeme vydělávat, podle mě jako banka samotná má několik pilířů uh, příjmů. Jeden z nich je samozřejmě úroková marže, ať už dosažená tak, nebo tak. Uh, úvěry budeme mít klasika, nějaký, nějaký, niše v hypotékách a, nějaký jako konsolidace refinancování v těch jako spotřebitelácích a jinak standardní jako úvěry mít moc nebudeme. Když jste studoval pevku, dokázal jste si představit, že budete jednou vlastnit banku? <laughs> ne, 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 to fakt ne teda. No, no vůbec, to je jako samozřejmě. A říkám, to je to rozšiřování těch obzorů. Že člověk někam dojde, a nezastaví se, no. dál se jako, a je to kontinuální, není to ani jaký, jako neměly by to být ani wow efekty, měly by to být prostě, jak zřízením řízením, jo? můj táta, že pracoval celý život v dopravním podniku města Brna, jako automechanik, jeden čas řídil autobusy, takže ho se neokážem přesvědčit, že můžu já řídit auto, jako když jednou koupil uh, sto, 110, 120 jako Škodovku, tak prostě jsme to zkoušeli a jednou jsem trošku vyjel do směru a on to jako úplně rozdýchal, takže od té doby už jsme neskoušeli jako řídit, takže jsem ho nepřesvědčil, že můžu řídit. E, když jsem už teda dostal ten řidičák, až po dlouhých letech jsem si koupil auto a pak najednou jsem vyskyl, a já se koukám do zrcátek zpětných a já tam vidím a já se nedívám na páku, abych mu zařadit. A vlastně teď už se na člověk si představuje dál a dál, člověk se musí mě pochválit za posun, že vlastně má z něho radost, aby se těšil na další posun, takže e, tady je to stejný, no, e, jako myslet si, že, že já si nemyslím, že nikdo z velkých podnikatelů viděl hned to, kam se jako dopracoval. A je to něco jako... A je to pro vás nějaký jako životní zadousti učinění, že budete vlastnit banku? Protože pořád banka mm. jo, je taková, mě máma mm. taky říkala, já jsem taky studoval obchodku, tak no a pak jednou budeš ten ředitel té mm. banky. Já jsem právě říkal, já bych jich radši chtěl vlastnit, než být ředitelem teda. No já bych byl asi tím ředitelem, a dneska nebudu ani tím ředitelem. uh, <laughs> zadousti učení vůbec ne, nevím za co by mělo být. Uh, tím, že už vlastně dneska se dívám na úplně jiné zase věci a banku si dneska jako propaguju, uh, produktově jsem tam hodně ponořený, uh, tak, uh, tak, stejně vlastně jako v konceptech a v tom, kam budeme dál, se dívám úplně někam jinam a dí říkám si, OK, no tak budeme mít jako českou lokální banku. Víte, co to je takový to, jak když si říká, Hle, ty máte tolik lidí. No máme, no OK. Máme obrat miliardu. No máme, a v tu chvíli, jasně, že jsem se na tu miliardu těšil, bylo by to hezký, ale v tu danou chvíli už to není podstatný, protože už se díváte na něco, co chcete a co je někde daleko před váma a nedíváte se, že byste se uspokovali nad tím, že máte miliardu. Vy k tomu dojdete stejně postupně, jo? stejně jak s příjmem. Jo? jako jasně, že v době, kdy jsem vydělával 20 tisíc a bylo to jako vlastně super peníze a, a, všechno, a na všechno mi to stačilo, tak jsem neplánoval vydělávat půl milionu. Jako byl úplně nesmysl, jako nikdo kolem mě by to neměl, a, takže pro mě bylo hodně 50 tisíc. A když už tam jste, tak vám to nepřijde ničím zajímavý, protože už jste se s tím naučil žít, protože jste nejdřív měli 20, pak 50, pak 100, pak jste se s tím mentálně nějak vyrovnávali, takže stejně tak se jako mentálně vyrovnávám se situací, že jednou jako snad budeme mít bankovní licenci a snad budeme vlastní banku a já spíš přemýšlím nad tím, jak, jak, jak brutálně nebezpečný a riskantní to je že to je jako riziko jak blázen, mm. jakože každá ta, každá ta licence byla, tohle je totální masakr, navíc 40% té banky vlastně poradci, takže jako my tam dáváme ještě krk do vztahu, který jsme jako vytvořili s lidma, proto jsme tam na začátku ani ne, proto jsme do všech institucí dříve posíl, pouštěli naše jako poradce až ve chvíli, kdy už jsme jim mohli něco garantovat. Tady jsme mohli pustit investory a pak nějak jako poradce, ale prostě nechali jsme se ukecat, a, a zároveň víme, jak nebezpečný to je, ale zároveň víme, že bychom to museli nějak vyřídit a vzít to na sebe vlastně jako to riziko. Když jste mluvil o těch penězích, motivují vás vlastně vůbec ještě peníze? A na uč jako k práci samotné je určitě motivuje mnohem víc ta kreativita a to vytváření věcí a ty lidi kolem mě, se kterými to člověk může dělat. Uh, takže peníze mě jako asi jako nemotivují, kdybych si řekl, hele, pojď máknout, abys vydělával jako víc, to jako vůbec, no. Samozřejmě jako představa, že, že, si koupím tu vzduchlo, co bych si chtěl jako koupit prostě, protože jako lítáním jako, v, nemám rád lítání, ale vzducholoď vypadá dobře, mám rád cestování a teď jako se vytváří takový jako dobrý, tak to jako asi jo, ale jako kdybych to, kdybych to nebudu mít, tak se to asi jako nezblázním, asi by se dá říct, že peníze mě fakt nemotivují, ale to říká každý, kdo, kdo, už má všechno jako věci hmm. O, o, no. no já, proč se i na to ptám, nemůže to být pak, když mě jako v uvozovkách nemotivují peníze, tak to může být krok od toho, že mě v podstatě jako nezajímají ty peníze, že teda dělám jenom proto, že mě to baví, kreativita mm. a tak dále. Ale tím pádem můžu mít sklon třeba dělat projekty, které vlastně třeba nejsou ziskový, rentabilně nedávají smysl? Uh, to by mohlo asi, těžko říct, jako můj případ to určitě není, protože já jako, uh, furt profit firmy znamená, že ten projekt je úspěšný. Takže jako já to asi mám jako vyměřený tak, že jako vytvořit banku asi zase tak těžký být nemusí. Musíme o tom přesvědčit samozřejmě že nebe, musíme na to dát dost peněz. Ale jako vytvořit ztrátový startup bankovní umí kde kdo evidentně. Jenom ten, kdo umí získat hodně peněz. Jo, jakože pokud byl odborník na realizování peněz, jako třeba i Michal Šmída, že jo, to je odborní na realizování, nebo bude realizovat prostě, skončí jedno kolo, druhý a nenarizuje další peníze, to já bych nemohl dělat, protože já potřebuji vidět, vlastně jako, že to funguje, a když to funguje tehdy, když to vydělává peníze. Ano, nemusí to jako asi se nedívám na to, a, a i na to, i nedívám se na to, kolik to vydělává a jestli to sedí v poměru k tomu, co to bylo zainvestováno právě z toho důvodu, že pak to znamená, že to funguje, že to je udržitelný, protože ztrátový projekty se zavírají. V Polsku jsme zavřeli, protože prostě nebylo schopno jako vydělávat peníze, když už jsme ho dostali na nulu, tak zase bylo hodně malý na to, aby to bylo na nule, takže musí tam být nějaký ratio a, a level up je, až když máte došlý experience, což znamená prostě, že že v tomhle případě to musí být profitabilní. Nemusí být profitabilní hned, to je pravda. Nedíváme se na to, že příště potřebujeme z toho vytáhnout nějaké peníze. A ano, víme, že až to bude ty peníze vydělávat, tak stejně nebudeme vědět, co s tím, takže velmi pravděpodobně to stejně skončí buď v nějakém projektu, nebo na nějaké charitě, nebo na něčem. Už konec konců, já už dneska vím, že teďka já i radím, tak zakládáme osobní nadace, do kterých všechno vkládáme, aby jsme zaprvé utli i, i ty scénáře typu, že to chceme prodat. My chceme, aby to přežilo generace. V nějaké fázi už to nebudeme říct ani my, ani naše rodiny, ale lidi, co ten byznys reálně dělají a většina zisků velmi pravděpodobně půjde prostě na, na, na prospěšný věc, je to vrátíme tam, kde jsme to zase vzali. A, a vlastně přijde mi to úplně v pohodě, úplně normální. Ano, mezi tím si asi budu jako užívat docela jako dobrý, hezký životní standard. Který kdybych neměl, tak se taky nezblázním. A to znamená, není ve hře, že byste to prodali někomu? Vůbec. Je vůbec někdo, kdo by to chtěl koupit? To asi jo. To A kdo si... třeba? K, jako komu by se to mohlo? Mohlet? Já myslím, že banky bychom asi dokázali přesvědčit některý. Ty zájemce jsme měli. Ze, ze strany bank jsme jako, jedné jsme jako, zas, jako zájemce měli. Že jako někdo přišel, já vždycky jsem otevřený jako kooperaci a nikdy neříkej nikdy ve smyslu tom, že někdo přijde dobrý a řekne, hele, pojďme to vybudovat větší, dejte nám v tom podíl a bude to velký. Jo? Tomu bych se jako, vím, že bych na to minimálně přemýšlel, že jako nemám takový to lpění, že to musím celý vlastnit a podobně, což jako už vyplývá i z mé pozice, že mi jde o to spíš, aby to jako rostlo, fungovalo, aby se říkalo, hele, vybudovali jako hustou věc takže když by jako přišel někdo, já nevím, nějaká americká poradenská firma řekla, hele, pojďme tím převálcovat svět, anebo nějaká banka, já nevím, N26, kdyby přišla a řekla, hele, nám se to líbí, máme, máme to, Uh, my máme to know-how prostě startupový a to bankovní jako ústí a, a, jsme v Německu silný a, a vy, vy, umíte zase ale ty pobočky a máte i tam ty další jako větve a tu pojišťu máte skvělou, pojďme to jako dát dohromady a něco tohle, tyhle věci tady i na stole jako historicky bývaly, já si pamatuju, že net nás si kontaktoval, když byl na vrcholu, to byla maďarská velká firma, uh, takže, ale prodej samotný vůbec, no, protože co s těma prachama pak? No to já nevím, mě řekněte vy. No. Uh, no, právě, že nevím, no? Tak jako prostě v zucholoď. Jo, takhle. Ta, tak tohle stojí hodně, ale to říkali, děti, že mě ho koupí, až se na ní vydělají, uh, takže, ale tak to jako potřebuješ hodně, hodně v budoucnu a zase je to jenom taková hezká věc, aby si člověk něco říkal. Ono totiž u toho prodeje je to vždycky těžký. Já mám, protože partners už samozřejmě není jenom borkovec a lukeš, dávno není. Ale pořád mám pocit, že to je tak trošku vnímaní, že prostě partners rovná se borkovec a lukeš. Hmm, Což hmm. Je, je jako asi tě, tak, a spíš by mě zajímalo, kdyby vy dva jste jako prostě to exitovali a odešli. Myslíte, že by ta firma jako dokázala prostě přežít a pořád by měla vlastně ten drive a tak dále, když naprostou většinu těch nositelů myšlenek jste vlastně vy. No, tak jednoznačně by ztratila brutální drive. To je jako bez debat. To znamená přežít, jo, to je jasný, na to už je to jako příliš rozjetý, ztratila by drive, Uh, takže jako ta invence by jako přišla, a to by znamenalo, že by dřívom později začala být jako irrelevantní na tom trhu, uh, přestala by být důležitá, uh, a, a kdyby to trvalo 10 let, nebo 20 let, nebo 30 to je jedno a stalo by se to. Druhá věc je, že samozřejmě furt ta firma je postavena na vztazích a to jak ve firmě na centrále, uh, tak v té síti a furt ta síti jako hlavní jako aktivum té firmy. Takže ano, i kdybychom to dneska chtěli prodat, tak nikdo není schopen nám dát to, za co my si to ceníme. Mm. A já kdybych byl investor, tak já bych to sám sobě taky nedal, protože vím, že bez země by to tu hodnotu nemělo. Hmm. Takže to jako, jsou to vlastně jenom teorie. Uh, ano, asi by asi by to jako i část, jako určitě slušná část tě by to jako přežila, prostě by dostával dal peníze, někdo by to musel zainvestovat, uh, ale jako byla by to jako velká zrada, prostě sama sebe, hodnot, prostě prodej dítěte. Musel by, musel by tam být něco, co dneska nevidím, což neříkám, že jako nemůže přijít. Třeba by existoval i kupec, který by naopak poradce získal, řekl, no konečně se jich zbavíme a bude tady nějaký lepší rodič, někdo do nám dá lepší. Nemyslím, že, to bude, nemyslím, že by to mohla být finanční instituce. Konec konců, Swiss Life to mohl zahrát určitě líp svým centrem, protože to je taky firma, dal se ten příběh tam udělat mnohem lepší, ale zase tam si myslím, že to je jako dědictví spíš toho, co se tam dělo veškeré před, v ty předchozí roky. Takže... Já jsem si myslel, že švýčaři, švýcaři z toho nejsou úplně nadšení. no <laughs> to nejsou, no. Ta, <laughs> nejen tahle, už ta předchozí bojí to AVD, no, tak jako <coughs> jo, tak to... Tak byla tam ta arogance, no. To jako <coughs> byl, ano, byl by to špatný rodič, kdybych <coughs> takový levilče přivedl, že to chování těch lidí bylo špatný. A vy vedete od malička děti k tomu, že jednou převezmou váš podíl v Partners? Hele, teď já, já, je vedu hlavně k brutální svobodě, ale ať si dělají, co chtějí. To je jako zásadní. Uh, Petřík směřuje k IT, Eliška prostě směřuje jako k designu. Uh, Eliška ta už se vidí někde v Londýně a až nám dá vale a děláme co chceme. A, a že, že jí nebude za tolik smutno, což je úplně strašný. <laughs> <laughs> ale jako, že nás ráda uvidí, ale, ale jako, že, že vlastně jí nevadí, že už bude studovat někde jinde, tak ještě pár let si to ještě užijeme a pak už co se dá dělat. Uh, teď jsem se jich ptal v autě na minulý týden. Jestli jako finálně, protože já už jsem jim řekl, že ode mě nemá nic, že ode mě nic nedostanu. Mm -hmm. Že to stejně jako dávám tam a tam, dostanu jako vstup do života, jako možná nějaký bydlení, Uh, no a vzdělání. A tak pla se platil s tím školy, že jo? Takže... Přesně, vzdělání dostanou jako suprový uh, a říkám, že tak ještě Petříko je furt jedenáct, uh, takže je to ještě furt jako hezký. A uh, ale teď jsem si chvál tě ptal, jestli jako vážně s nima nemám počítat, protože jsem si furt říkal, že jsem možná liberálně až jako v tom špatném směru, že jim ani nedám tu možnost. Uh -huh. Takže ne, vůbec se o to netlačím a teď jsem se jich zeptal, jestli ta s nima mám počítat nebo ne, tak říkal, no ne, moment, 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 to s jako počítej. Říkám, no Eli, ty chceš dělat design. Říkám, ne, no, já chci dělat design a podnikání. A, a, Petřík, ten zase říkám IT, ale chci dělat IT s financema. A konec konců ten fintech bude dobrý. A říkám, OK, tak dobře. Tak se musíte ale snažit. Takže v nějaké roli asi jo, nemyslím si, a, a, v jaké roli Češko říct, ale budu rád, samozřejmě, že se jako zapojí, ale budou se muset zapojit opravdu od spodu. No. Manželka pracuje ve financích? Máma, nebo? Manželku jsem poznal ve financích, dělala ve financích, měla vlastně tu první francízu, měla ona, ona jako skvělá obchodnice, Uh, ale vlastně vždycky tam byl nějaký přerušení a dělá ve foodovém biznesu. Mm -hmm. Vlastně ona dělá, Jasně. já jsem mu prodal, ze sklizenu jsem mu prodal do rohlíku. Fakt, Takže je zaměstnanec v rohlíku <laughs> dlouho a, a, teď bude otevírat franšízu tady sklizená jako pobočky, v Brně ještě jednu. Mm -hmm. A vy se vlastně, vy si dneska vyplácíte nějakou mzdu? A, uh, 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 no ne, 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 ne plácí, mám, des, mám, stravenky, a no, už nemám vlastně, už nemám, už jsem vlastně, že se mi začal automaticky dávat vlastně na nějakou, na nějakou Mě mě vždycky zajímalo, protože vy vlastně, že jo, vy dneska už neprodáváte, neděláte poradenství, předpokládám. Ale já jsem přítí, já mám provize vlastně, jo, jo. já mám, no jasně, já já mám rozdílovku, já jsem partner, já mám dneska největší partnerství, já píšu největší výkon ve firmě. <laughs> a já doma řídím. Jako pozor, moje role ve firmě je taková, jako, jak oni si sandu, že mám dvě práce, ale jako já mám normální strukturu, to znamená, mám přímý, tak jako nenáboruju úplně, i když teď jsem tam něco jako měl. dělám klienty, mám pár klientů, je fakt, že hodně jich mám na zgeli, nebo většinu výkonu mám s, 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 systémem franchise a servisu je právě, že stáně se mi o to hodně stará. Ale pár klientů furt mám a, a, te, a teď jsem dokonce dva úplně nový klienty získal, že, že jsou tak bonitní, že se mi jako nemohl dát žádný poradci, no? že jsem říkal, že mm -hmm. se to nedá dělat, že prostě, prostě že mm -hmm. mají aktiva, který mají jenom nejlepší poradci a mají dohromady mm -hmm. <laughs> za všechny klienty, že jsem si nebyl jistý, že by to dali, říkal jsem si, hecnu se, zkusím to dát a zkusím to dál, ale už to nechci, no? je to prostě fakt, to je tolik práce a tolik detailů a tolik odpovědnosti, kterou člověk jako musí mít, ne, že, že, to je prostě jako děs ale bylo to jako lidi, kde jsem cítil osobní odpovědnost a bylo to naštěstí jenom o investičním světě, počuji jsou dál, že to, tohle, a takže mám klientelu, mám normálně rozdílovku ze struktury, kde mám se sami, samý jako vysoce postavený jako manažer, ředitele, partnery a pak mám teda, pak mám tu roli v vedení projektů, centrály. Takže normálně Když... nějaký cash flow, vám chodí a z toho teda jako žijete. Přesně. A pak si vyplácíte nějakou dividendu jednou ročně? Dividendu nebo... a ta dividenda se většinou ke mně až ani nedostane jednou. My máme jako jo, vyplácíme si, máme dividendu docela slušnou, jedno, teďka tři roky nebyla, takže teď se vyplácá zrovna jako za, za docela velká, ale průměrně to jako vyjde na, nějakých, na nějakou rozumnou jako částku, ale stejně to jde hned zase zpátky do těch, do těch investic. Mm. Vlastně do té, typicky, že jo, teď jsem investoval vlastně, třeba banku jsme financovali asi privátně, do toho na, na konci vlastně partners vlastně jenom maličkým podílem a teď ho vyplácíme, že partners mi na to jako peníze neměla, takže Uh, v bance mám 40% podíl a to jsem musel zaplatit. No? Mně stejně totiž přijde, že ono jako stejně víc, jako máme nějaký standardní náklady na život a v jako 16 televizí, prostě 8 aut, to tak. prostě 20 rohlíků, stejně už jako ne neto, že? takže mm. stejně fakt ty peníze, co udělám navíc, tak prostě potom dávám buď do toho podnikání, když už nemám jít do podnikání, tak možná mm. je ta cesta tý nadace mm. nějakých charitativních mm. mm. projektů a tak dále, ale prozradíte, Petře, jaký třeba máte měsíční náklady jako rodina. Vy jste ta čtyřčlena rodina, mm. manželka dvě děti, tak kolik tak si že na ten standardní provoz, teď nemyslím jako, že pojedete na dovolenou na Sešely, ale standardní provoz za jídlo, trogerku. Nebo... Ne, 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 <laughs> ani nej... Jakože já vůbec nevím, 30 tisíc, prostě bych nechtěl kecat, fakt, fakt, vůbec nevím, když jsme jako platím raký pojistek a produktů, ale samotná spotřeba, tak máme ale zase úvěry na ten baráž, já mám jako hypotéky, které musím jako splácet, takže jako reálně asi potřebujeme pár set tisíc, prostě na to, abychom zaplatili jako hypotéky, spořící produkty, protože jako hodně toho spořím jako No, jo, tím, jak mám všechny ty pravidelky dlouhodobě, všechny ty investice, ale jako na samostnou spotřebu, si nemyslím, že žijeme jako, tak jo, nakupujeme samozřejmě ve sklizenu a na Rohlíku, Rohlík taky jako uče, není úplně nejlevnější. A, a tak máte tušení třeba, kdybyste o všechno přišel, tak kolik byste vlastně jako mm, musel musel teda jako vydělat, aby... Tak musel bych fakt přijít o, ty, o, ty, o ten barák, abych splatil tu hypotéku, no. což by bylo jako, jo a to by asi šlo, chatu bych musel prodat, abych teda jako splatil tu hypotéku a no a pak fakt já nechodím na, nákupy, že jo, já vůbec nevím. Nechodíte na nákupy? Ne vůbec, ne? No. Hmm. nakupuje všechno jako na rohlíku a já chodím maximálně do Globusu na grilovaný kuře pravidelně <laughs> a pak chodím třeba jako na meníčka do to tohle, ale a, a, jinak já jako, pak už, pak už, co kupuju, tak jsou jako všechny možný gadgety, počítače, mobil a tak. Na to já jsem na ty, na tyto technické serpetičky a pak samozřejmě, pak, pak zařizuju vlastně veškerý, veškerý cestování, ale jinak samotný jako běh to těch dějin jako u našich rodinných, to už je všechno úplně mimo mě, no, vůbec. To je jako jeden z toho, proč můžu jako dělat, co můžu dělat. Jo. Je to, že od sebe od, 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 od úplně všechno, co není prostě hodnotná nebo nutná práce. Že já mám jenom rodinu, práci a dejme tomu koníčky. Prostě. Vysáváte? Ne, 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 máme paní, co jednou za týden přijde a vysává, no. <laughs> jo, a, Dokázal byste si vlastně vůbec představit uh, takový ten klasický život rentiera, který by prostě jenom třeba cestoval, četl knížky, hrál hry? Přemýšlím, proč bych četl knížky, uh, když bych z toho jako neměl nějakou inspiraci, to bych mohl realizovat. Ne, vůbec to nemůžu představit. A mi to ani nesmyslný, protože já jako dneska cestuju, tak teďka samozřejmě míní ten covid nám to trošku tohle, ale já jako když vezmu jako normální předcovidový rok, tak uh, podle mě jsme minimálně dva měsíce z roku jsme jako pryč. Jo, že vezmu jako celý Vánoce, většinou někde v teplých krajích, pak něco prázdniny, to jsou ty jako cesty, kdy jako vyjedeme pryč a tam jako čteme, uh, prostě užíváme si s dětma, uh, studuju, dělám prezentace, dělám nějaký jako revize toho, jak vlastně jde podnikání, co chci vytvářet, projekty a teda analýzu čísla velmi často. A, a, pak jsou vlastně ty cestovatelský a ty jsou vlastně skoro furt, že jako dva měsíce jsme byli vždycky určitě jako v zahraničí nebo na cestování mm -hmm. a, a, spíš možná o něco víc, takže jako určitě dávám přednost jako tomu užívat si už teď, takže přesto, že jako pracuju hodně, tak se snažím být jako pracovat hlavně efektivně a, a užít si to teďka, že, jako že bych zase jenom cestoval, to zase jako taky únavný, ono to jako náročný je a teď tam máte tu seberalizaci, takže, takže ne, no, vůbec. Už se a co vlastně představit. dál, protože vám za pár měsíců bude 45. To jste pořád vlastně mladý kluk. Tak dík za tak, tak <laughs> a, a, co vlastně dál, tak budete mít banku teda, tak založí se banka. <clears throat> jste dlouhý roky vlastně největší, největší zprostředkovatelskou poradenská společnost u nás. Pravděpodobně tu jedničku vám, nevím, co by se muselo stát, aby vám to někdo sebral. A máte jako co dál? Vymýšlet, vytvářet prostě lepší věci dál. To je jako jeden směr, v ten finanční biznis, kdy máme nějakých o x jako rozvojových směrů. A jeden je určitě jako online svět financí a online služeb ve financích, a kde se určitě budeme chtít dál vlastně jako realizovat. Uh, Druhý směr je určitě jako rozšiřování těch vertikál. Vidíme určitě jako nějaký potenciál ve semí biznesu a v privátních klientech s těma nástroji, co máme. Uh, čeká nás určitě zahraniční expanze. Máme tým, který vlastně už nějakou dobu analyzuje jednotlivé země. Uh, chceme jít i na západ. Uh, prostě teď otevíráme Slovensko. Zkoušné. Uh, No já se tam vrátím jednou, připravujeme Romunsko, ale už tam snad věřím tomu, že půjdeme jako mnohem chytřej, že ta skupina už skýtá opravdu velké možnosti. Mm -hmm. Já jsem někde říkal, že bych chtěl mít 100 milionů klientů do, do prvního 7. 44, 47, protože to mě bude teda těch 70 let, ale je to jenom takový jako plácnutí, protože vlastně proč si dávat jako malý cíle, Uh, už jen protože zase, prostě, jak, jak jsem byl, blízko tomu Tomášovi Čuprovi, tak to vás prostě naučí tak jako přemýšlet trošičku ještě jinak a začít se ty, těm věcem dívat jako s menším respektem a nemá se některých věcí. Takže přijde mně, že hodně co jako dobývat a máme ty směry jak v té porenské práci, tak v těch institucích, které můžou růst sami o sobě. A jim simple má v plánu vstoupit právě do Polska třeba přes jednoho velkého hráče na v Polsku. Takže Té ta, ta, ta kreativní práce je tam obrovské množství, hmm. to je jako jedence, je jako i balík. Druhý balík, já si myslím, že se jako oprobujeme čím dál víc, jako že přijde opravdu jako už teďka, jako už teď to je, už te, už letos jsme se opravdu jako mnohem víc věnovali i jako věcem, který jako, kde je potřeba pomoc, Ať už to bylo vlastně covidová situace, situace na Moravě. Získal jsem, že vlastně v tom můžeme jako být vlastně jako aktivní a pomáhat, ať už tím, že nejenže do toho dáme peníze, ale že do toho dáme, to to dáme i tu energii a, a, spo, a propojíme ty lidi a spojíme ty lidi. A, takže jako dlouhodobě bych se chtěl zabývat i věcma, které jsou pro mě zase jako důležité, že bych v nich na ně chtěl mít vliv, ať už je to třeba právě oblast vzdělávání v České republice, ale obecně jako pomáhání. Jo, mě, mě, mě jako já jsem vlastně hrozně hrozím jako. Takové ty směry jsou teď, jsme, já jsem byl teďka aktivní hodně v těch exekučních zákonech a věcech, na které jsme jako přispívali, aby se tohle zlepšilo. Trápí mě rodiny, které si jako nemůžou dovolit jako nějaký životní standard, trápí mě prostě rodiny, které nejsou celý, nejsou, nejsou celý a prostě je to jenom často matka samoživitelka, která měla smůlu nějakého debila. Takže vlastně to jsou věci, kde a, a jednou jenom začal a chtěl bych i podporovat podnikání, takže spoustu věcí, ve kterých určitě bychom chtěli být aktivní. No. Já teď přemýšlím, protože těch teda projektů a vizí a věcí je strašně moc a pravděpodobně všechno prostě nestihnete. Hmm. Jste z toho smutný, nebo mrzí vás to, že, jako, že ob, máte občas taky to nutkání, že byste chtěl jako víc, ale víte, že to prostě nejde pomoc všem a všude a být všude? Hmm. Ani ne, nad tím se, jako, já se obecně snažím jako málo hloubat. Hmm. Já se snažím přemýšlet nad věcmi, ale málo hloubat nad věcma. To znamená, že člověk by se pak dostal do, do, spirály, že by se mohl jako sám sebe zabít, protože je nešťastný ze všeho, co jako nedělá dobře. Takže snažím se držet si takovou tu psychologickou, jako, psychickou hygienu v náhledu sám na sebe a na moje možnosti. A dokud vím, že dělám dobré věci, dělám je na maximum, seberalizuje se v tom a, se, a já zase se snažím opravdu takovou tu filozofii, co jsem se naučil kdysi dávno, od Burharda Wagnera, ještě FOFOB, prostě školitele, uh, pozitivní egoismus, to znamená udělat všechno pro to, abych já byl v pohodě, pak všechno ostatní kolem mě bude taky v pohodě. Tak, uh, takže jako ne nedívám se do množství, co jsem mohl udělat všechno jako líbnou blbě, jedině z toho aspektu, že se v to chci udělat, jako že se v tom chci vzdělat, ale netrápím se tím, mám nový plán do budoucna. Druhá věc je, jediný, kdy já se trápím a hned to jsem schopen napravit, kdy mám pocit, že že jsem jako neefektivní, neprokrastinuju, tak nějak se plácám a nejsem schopen vytvořit nějaký produkt. A to většinou vyřeším tam, že se na nějakou věc zaměřím a najednou mám radost z toho, že jsem udělal nějakou práci. Jo, proto já nedělám ani čistý management. Jo, jako mě, teď jako mě, na to ptal jak jeden kamarád, prostě jako, kde já jsem, jako, jak, ří, jak, mu řídím ty lidi. A já říkám, že jsem fakt jenom ve dvou rovinách. Jedna je úplně ta úplně nahoře, kde teda je to opravdu to, kde budeme za 3, 4, 5 let, Jaký, jaký služby, jaký, jako co nás tam čeká. A druhý je úplně hluboko dole v nějakým problému, kde můžu se sebralizovat tou prací a můžu mít ten svůj Excel, můžu mít ten svůj Word, můžu mít ten svůj PowerPoint a vytvářet tam nějakou věc. Uh, a pak samozřejmě to má ještě rovinu s těma lidma. Jo? Že vlastně po té kauze se Syriem uh, a vlastně tom období celým 2.12 až 2.17, 18, jsem pochopil jednu jako strašně důležitou věc a to je to je to, že, uh, že uh, vlastně já jsem se podíval na ty, co se mnou nesouhlasili a, těch bylo, který mě vlastně jako buď házeli klacky pod nohy, nebo prostě byl, vytvářeli takový protitlak, místo abych se díval na ty, co, jako, co mě důvěřují. Takže já jsem se jako nechal znegovat lidma, co mě nedůvěřují a slyšel jsem tohle mnohem víc, než ty lidi, kteří byli jako šťastní z toho, jak to děláme, kam směřujeme. A, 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 to byla jako hrozná chyba hrozně nás to jako, určitě nás to nějakou dobu jako zastavilo a, to, to, to teďka není no. jako dneska hmm. je to právě v tom, že se na to nahlížím dobře a pak ještě si pamatuju, jak Honza, Honza vedral jenom na 20 letým výročí konceku, tak řekl jednu hezkou věc a, a to je právě ten pointa náhledu, jako když zakládal koncek, tak si myslel, že vytvoří to JP Morgan nebo to Morgan Stanley a, a, Goldman Sachs a podobně a pokud to bude cokoliv jiného, tak je to neúspěšný. A, a, pak, jsem, pak se mohl tvářit neustále neúspěšně, neúspěšně, neúspěšně a nespokojeně a, strápeně a pak se na to podíval spolu toho, co vytvořil a že to je vlastně hustý mm. a že to je jako super. Takže proč se vlastně tak trápí? Takže já tohle vůbec neposizuju. No. Já se dívám jenom do budoucna, co mám před sebou a nic jiného mě nezajímá. A máte někdy byl den? Tak určitě, jako sračky chodí vždycky <laughs> pohromadě, že jo. Takže kdyby přišla jedna, taky ji odpružím, ale mu přijde jako takže jasný. Když... A máte na to, co, co, co vlastně jako děláte, když uh, máte prostě blbej den? Uh, tak já v prvé řadě jsem se to naučil už jako odpružit. To znamená, už to neberu až dolů. Já se obecně teda snažím neskákat emočně nahoru do přemotivovanosti, do brutální tohle, že já jsem furt připravený na to, že nějaké věci nebudou fungovat a že nějaké věci fungují, takže snažím se nebýt přemotivovaný ani demotivovaný abych nebyl v těch, v těch, extrémech, protože to je to vyčerpávající. Když přijde nějaká sračka, tak to samozřejmě odpružím, no a pak mám spoustu věcí, které mě baví, takže k ním uteču. Když jako potřebuju, když uvidím, že jsem unavený a nereaguje mozek na ty negativní věci dobře, je přijde nějaká opravdu jako špatná zpráva a já říkám, v tu chvíli přijde dvě, tři za raz, na, takže to řeším. Buď, buď, buď to řeším tím, že úplně vypnu, a prostě jdu si teda něco hrát, číst, dívat na seriál, prostě a já tím, že furt něco jako sjíždím, tak vlastně uh, furt jako něco je, na če, čemu se chci jako povinovat. Případně si pustím Bud Spencer, Terence Hilla, nějaký, nějaký film, protože jsem si jel tolikrát, a vždycky mě to pomáhlo. takže to je jako dobrý něco jako úplně oddechového a to televizi mám rád a kino a případně dneska by to byly třeba Avengers a podobně, nějaký ty, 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 ty vtipnější částky. No a nebo reagují proti akcí. To znamená, že vlastně si řeknu tak, na čem bys teďka chtěl pracovat, na co se chceš těšit a, a jdu to vlastně jako dělat. Ale většinou to první verze. <laughs> no, já jsem se chtěl právě zeptat, jestli vůbec to je jako správně jít třeba do nějaký protiakce a v uvozovkách to tro, jakoby přemocilou. E, protože občas, třeba taky mám občas blbej den a, a řeknu, tak já tak, tak na to prostě prdím a zapnu si Netflix nebo prostě něco. Ale pak zase občas mám jako blbej pocit, že ty jo, tak, tak, a teď jsem teď a půl dne tady jako měl blbej den na Netflixu, sice dobrý, tak trošku jsem se pobavil a to, ale zase jsem nebyl produktivní. Ale ono to možná není špatně občas nic nedělat, ne? ne. Jasně, že ne. Jasný. Uh, tak jako proto já rád vyledu jako do, třeba do těch teplých krají, anebo proto to cestování je dobrý, že přestože pracuji jako při cestování, ale jako podstatnou část času se nám věnují něčemu jinému. A... proto je dobrý, když třeba jako jedeme, my jsme se naučili s Jirkou Broškem, s kamarádem a s nějakou jednou začas nějakou skupinkou, vyjet úplně jako podstán, nějaký jako fiery, norsko, prostě teď, teď jsme chodili na Madejře, a při tom chození se nedá. Já teda nerad běhám, mě to jako nebaví, to se strá, ztrátá trošku času pro mě, což je mrzí, protože a mentálně bych se třeba do toho jednou zkusil dostat, ale já jsem jako spíš výbušný typ, takže proto hraju víc ten tenis, než, než ten vytrvalostní. A, ale, ale, to chození, jako, já mám na tu přírodu, že to je jako super, mám na tu historii. Pak pak při těch počítačových hrách, čemu se člověk tak jako uče, vypne, takže říkám, je to o tom užívat si teď a teď do otázka vždycky od čím ten blbej den je. Jo, nikdy mám blbej den právě proto, že mám pocit, že jsem jako dělám samý zbytečné věci. Mraky, aktivity, které nechci dělat. Tak pak mám pocit, že se potřebuji pověnovat něčemu, co má podle mě mnohem větší smysl, protože i já jsem zavolený někdy tou rutinou, přestože mám ten týden poskládaný docela jasně, tak vlastně ta rutina tam mě taky jako doběhne, že musím udělat nějaký typy rozhovoru, musím dělat rozpočty, u, ušiju si na sebe byč, v podobě nějakých sady prezentací, vzdělávacích akcí, takže je musím pak už zvládnout. a já to musím, mě vadí, že musím teďka tohle to dělat, někdy se o to musím přinutit, mm. ale já jsem zase jako, jako odpovědný, takže pro, a to, to já vím, proto na sebe ten bič někdy ušiju do budoucna, abych to udělal. Uh, no, ale jako jo, to určitě vypínat. A t ale já někdy vypnu i právě tím, že se zabývám jiným projektem. Ale málo, jako reálně to opravdu jako vypnu tím, že uh, že prostě uh, se věnuju něčemu jinému. Koukám se na Premier League, to je jako dobrý, to mám mm -hmm. rád. Jak vypadá váš vlastně běžný den? Jste jako hodně nalajnovaný? Celý týden. Uh, mám bloky. Pondělí, mám, prostě mám jasně daný dny, typicky třeba čtvrtek mám nalajnovaný, jenom jako velmi obecně v tom smyslu, že ráno vysknu na tenis a pak mám vlastně, a pak večer vezu, vezu Elišku ze skoše a mezi tím prostě mám voliny na práci, abych se mohl zabývat čímkoliv. Úterý středa jsem v Praze a mám je na protože do Prahy, když už jezdím, tak se tam jezdím jako pracovat, nechci tam sednout. Takže tam většinou jako statusy, porady, meetingy, jednou začas nějaký pracovní v oběd a bavení se jako s lidmi, ale mám to jako na schůzkách vyloženě tam to jako a, a dva, dva, dvě středy jsem v Praze, dva, dvě středy tam nejsem. U pondělky naopak bývám v Brně v kanceláři a valím vlastně valím vlastně ty věci, jako že často individuální coaching jako s poradcema, s manažerama, mám nějaký, jako mám takovou skupině, několik skupinek profi poradců, který koučují vlastně v tom, jak rozvíjet jejich biznes, aby nezapadli jenom toho obchodnického modelu, ale aby se právě rozvíjeli. Takhle mám pár lidí napříč firmou, jo? jakože mám velmi otevřený, že samozřejmě se nedívám na to, nakonec odpovědnost, ale když je jako někdo se chce být podnikatelsky rozvíjet a už má základ, to znamená je to třeba profi poradce, ne, z, tak, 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 se mu prostě věnuju a jednou za kvartál mám třeba takové jako sedánky. No, a, a, v pátek, co je potřeba, no, tam mám jednou za měsíc poradu se sklizenem ještě, abych to jako dohlídl. O víkendu pracujete? Mm, jo, jo, určitě pracuju, ale, už, je, ale tam je právě taková ta práce, kterou si sám vybírám. Jo, takže určitě jako pročistím nějaké věci, to jo, abych měl klid, já nemám rád nepročištěné věci, takže buď je pročistím někdy ještě v noci, uh, v, přes týden, kdy je klid, a nebo někdy je co o tom víkendu, ale jako tam spíš, jako, mě to, že jako přes týden, mě štve, že já nemám čas na tu jako reálnou práci. Mm -hmm. jo, že vás jako vysky jsou nějaké impulzy, co je potřeba řešit, takže nemám tam tu tvůrčí práci. Ta operativa a operativa prostě. No, přesně hmm. tak, no. A takže někdy, jo, v ten čtvrtek na to mám jako trošku určený, ale reálně v ten čtvrtek je spíš čistým. Mm, a, a vlastně ty skutečně tvůrčí věci, ty dlouhodobí, to je většinou noc anebo víkend, nebo právě třeba při tom cestování. A je to takový, ale že se už jako nenutím do toho. To znamená, Jo, třeba já mám, jako já, když se dívám právě na fotbal, dívám se právě na, na většinou dva, dva, fotbaly o víkendu, se jako podívám. Třeba já už, jako už, už, dávno jsem přestal o víkendu na akce firmy. Jo? Jako maximál jeden za kvartál a to jako za trest a nechci to, nemám to rád, jsem, chci být doma. A, nebo případ na chlupě s rodinou. A, a, a takže tam pár hodin určitě jako pracuju, ale třeba se dívám na fotbal a přitom si něco pošu, tohle pošudlám. No. Máte pocit, že stíháte ve vašem životě, že máte, protože dneska, no nejenom dneska, mě přijde, že celou dobu ten never ending story toho téma efektivity, time managementu, plánování, no. určování priorit a tak dále. A přijde mně, že vlastně jako většina lidí pořád je vlastně nespokojený, že i když si udělají nějaký systém, tak vždycky je to jenom chvilku a pak zase zabřednou, že prostě nestíhají nebo že prostě nejsou spokojení s tím. No. Jak to máte vy? Přestože to je hodně, tak já nemám ten pocit vůbec. Já jsem úplně jako v pohodě. Zároveň já prostě jako na sebe nemám ten nárok, jo? Jako, že bych jako potřeboval skihnout úplně všechno. Jako, co stihnu, to skihnu a snažím se to dělat dobře. jasně, snažím se jako to dělat relativně efektivně. Jednou za čas mám pocit, že efektivně nejsem, tak to znamená, že jsem asi unavený, tak to tak bylo a nedá se nic dělat. Naučím se, snažím se poslouchat svoje tělo, Když kdy už to, jako, taky už nezvládnu pracovat tolik, země na oči mě jako v noci vypnu. Já jsem dřív byl schopen prezentace dělat v pohodě do dvou do rána a nic to neudělalo. Dneska už by to oči posky jako nedali, mm. takže vlastně jako musím víc odpočívat. Uh, naučil jsem se na ty pravidelnosti v podobě právě toho tenisu, uh, ale jako, jak říkám, já prostě jedu ten pozdní egoismus už roky a prostě ne, nech, nechci se kárat na něco, prostě, co jsem asi nedokázal ovlivnit. Pokud si myslím, že to dokážu ovlivnit, tak to budoucna si to pojďme naplánovat a něco tam jako udělám, ale Zast je fakt, že ať už je Petr Stuchlý jakýkoliv, tak jednu věc mě naučil a to je neposrat se s tou. To on jednou mi to také řekl a to jsem říkal, a má pravdu, jako co já bych se z toho postral, takže jako, takže dělám maximum, víc udělat nemůžu, a, a netrápím se s tím. A máte pocit, že třeba tohle je často nějaká asi třeba překážka e, k, tomu, k tomu úspěchu, že lidi právě hodně tady tohle řeší, babrají se v tom, nepřemýšlí pozitivně e, a tak dále, ano. nejdou si za tím a podobně. Ano. Myslím si, že to, to se to definoval naprosto přesně. Asi do toho hraje ještě roli to, že se strašně hodnotí. Jo, Já jako jestli s něčím nemám problém, tak se sebevědomím. Jo, Na to, jaký jsem mýval komplexy, a já nevím, čím jsem jako třeba prosil ve škole a tak dále, tak prostě jakože já sám sebe vnímám vlastně jako pozitivně a to i ve chvíli, kdy udělám jako Polsko a já nevím, sklizeno dlouho nefungovalo a bylo to těžký a udělal jsem mraky jako fuck upu a na, mě, na moje sebevinu to nemá nejmenší menší vliv. Ale zároveň samozřejmě se snažím to uh, zastropovat z vrchu, abych, nestratil, abych se dostal do fáze slepoty a arogance, hmm. kde už jako se zase nebudu růst. A ano, říkám, snažím se jako nehloubat, no. nehloubat, uh, nepochybovat o sobě, uh, být v jako pragmatický uh, a prostě je fakt, že mě tam pomáhá, že jako relativně asi jako dobře zvládám své emoce, no. a, a, přemýšlení o sobě, přitom to není to hloubání, no. hmm. My jsme samozřejmě tady, já tady mám ještě tolik věcí, které bychom mohli probrat. Ten váš život je tak naprosto komplexní a, a obrovský, že to by vydalo na několik dílů podcastu. Já jenom v rychlosti mi se třeba třeba se někdy potkáme ještě na nějakým třeba uděláme nějaký speciální livestream, stream uh, i s živými diváky a tak dále aby se mohli ptát, ale uh, v roce, vy na konci roku 2009 tak jste si založil vlastně svoji vlastní svoji vlastní firmu uh, Big Brno Investments Group, uh, kde máte, kde združujete vlastně všechny svoje nějaké jakoby um, srdcovky nebo nějaký svoje prostě projekty, které vás zajímají. Uh, ta největší část uh, pravděpodobně dělá asi uh, to gastro a, a to jídlo to znamená MyFood, Sk uh, a no, no tady tyhle věci? Ano, On, ono je to tak, že pod Brno spadají všechno. To je můj osobní holding. Mm -hmm tam se středávají vlastně všechny jako majetkový účast. Ale od jak živa to nebylo? Nebo bylo, že jste to založila hned jste to tam? No, tak příběh založení Bigu je sám o sobě zajímavý, <těk> protože ten původně to vlastnilo se mnou vlastně jako deset mých z biznesu a já <těk> jsem byl tedy inspirovaný investičními kluby v Americe <těk> a vzniklo to jako tady Brňáci jsme se sešli, každý máme stejný podíl a pojďme spolu investovat. To se ukázalo, že nefungující, já jsem tu schránku vzal a <těk> nevím v jakých fázích a kdy, ano, postupně jsem tam vložil podíly v Partners, asi nejdřív bylo a pak se tam vložil partners, ale od začátku, ale ve, od té chvíli skončil ten investiční klub, už to bylo myšleno jako, můj osobní holding, no. Hmm, hmm. A říkám, začal jste vlastně s tím My Food Market sklizeno investice v rohlíku, zdravá lednice a tak dále. Pak samozřejmě jste říkal podíl v nějakých těch počítačových hrách, těch studiích, Travel love a tak dále a tak dále. Těch projektů je tam spoustu, ale to jako nezvládneme dneska všechno projet už. Ale jenom mě vlastně zajímá jediná věc, když jsem se na to díval, a to je, co vás vlastně jako... Protože mně přijde, tak jak vás celou dobu jako poslouchám, takže tím partners strašně žijete. Jako doteď, že, že, to celou dobu ve vás úplně jako hoří, což je jako super. a uh, a tak se divím, že vlastně jako měl jste energii nebo jako chuť a čas vůbec jako se věnovat x dalším projektům. Je mi jasný, že třeba pravděpodobně MyFood, Sklízeno a tak dále, taky taková prostě jako srdcovka, kde vám jde i o to prostě, co jíme a jak to tady vypadá a, a tak dále. Ale že pro, proč jste to tak jako, kde jste na to vzal tu energii, jak vzít, jaká byla to... ta motivace, jak to vzniklo? No... no. Uh to jsou ty fáze. No. To všechno je spojeno s tím obdobím, kdy partners byla na vrcholu, přišla ta, přišel ten pád, reálně to skutečně byl pád, a, a, byla to ta fáze rozkoukávání se. Pro mě to byla vlastně i fáze jako vzdělávání, kde jsem jako všechno, co jsem se v téhle fázi naučil, tak se mi dneska hodí jako v dalších věcech. A teď bych to rozdělil na dvě částky. Jedna věc je ta sklizená myfoodová část, kde to opravdu bylo drivované prostě touhou mít tady v Česku prostě kvalitnější jídlo, podporovat ty výrobce, farmáře proti těm velkým masokombinátům prostě a nekvalitě a tomu majitelskému přístupu v tom zemědělství. A nechtěl jsem to dělat já. Našel jsem si na to investora, viděl jsem ty koncepty v zahraničí, a je to krásná věc, že můžete cestovat, oběžet ty koncepty a inspirace z toho. A pak jsem říkal, jak těžký to biznis je. A začal jsem konsolidovat ten trh, a naštěstí, dneska už to řídí někdo jiný, kdo to jako má, má mnohem více jako času. Hrozně věcí mě to naučilo, bylo to je hrozně těžký, stalo to hrozně moc peněz. Nakonec to vyšlo hlavně díky tomu, že se podařilo něco vybudovat a něco se prodalo do toho rohlíku. Díky tomu, že to bylo spojený s podílem v rohlíku. A dneska sklizenou už je naskezky udržitelný a i něco vydělává, ale, ale, je to prostě jako vlastně finančně jako je to skoro směšný. Uh, a tam, tam, ta vize to hezké věci furt mám. Hmm. A mrzí mi, že na to nemám vlastně tolik času, ale vlastně já ten financím rozumím strašně moc. A mrzí mě to tak, jako, že, že se tím jako netrápím. Jo? Ale jenom že si říkám, že asi by to byla škoda, ale za tolik ne, že za až, až takový přínos pro ten trh bych jako nebyl, ale na druhou stranu, díky všem těm věcem, co jsme tam rozdělili a parťákům, co jsem dal dohromady, a strategickému přemýšlení, který s tím mám spojeno, tak se nastartovalo něco jako A No, povídejte. A pak je druhá uh, oblast, a to jsou všechny ty malé věci, co se tam měl, Anasoft, no, Travel Love, Napoleon Games, uh, Fresh Point, když ten vznikl vlastně v, v, uh, v tomhle. Já jsem nějakou chvíli myslel, že vybuduju tým, a vybudoval jsem ho dokonce, který se bude zabývat právě jako investováním do startupů. A, a, tam jsem jako poznával sám sebe, že to není z pro mě, že já potřebuji být u toho hands -on. A jakmile u toho jako nejsem, tak mě to vlastně nebaví. Najednou jsou věci dělají jenom kvůli tomu, že by měli vydělat peníze mm. a to mě vůbec nebaví. Jakmile se dělá jenom něco, protože by do toho měl dát peníze, já třeba jako vím, že ten Bitcoin, už před nějakou dobou jsem to věděl, že prostě nutně díky tomu náboženství a té psychologii bude růst. A mi by bylo odporný, vlastně mě samotný, mu dát tam jenom peníze a pak koukat, jak se to co, Já chci dát do něčeho, co zároveň, ano, vydělá peníze, ale zároveň to něco vytvoří. Ja, Proto ani do jiné tolik to jich neinvestuju, přestože bych si asi ten mindset vybudoval, něco hezkého mohl najít, A vlastně 20 bytů pronajímat je lidem a říkat si, je, ty jsi jako kápo, to by mě jako nebavilo, Je to je pak o těch penězích. A já jsem samozřejmě zjistil, že za mě to nebaví, za druhé v tom nejsem jako nějak dobrý a že to vyžaduje hodně energie, a právě mě to odvádělo od toho podstatního. Takže pak na konci dnes jsem říkal už stop, žádný investor nejsem, dělám dvě věci. Food a finance. A věřil jsem tomu, že to jde dělat oboje za raz a silně. A dlouho jsem to věřil a reálně to šlo. Řídit, pracovat, zvládnout to, jasně všechno to šlo ale stejně ne je tak dobře, jako když děláte jenom tu jednu věc a dáte do ní tu plnou energii. A já jsem do pár v té chvíli plnou energii nedával, neměl jsem tam tu invenci, měl jsem tam to asi vnitřní zklamání, jako bolízku, ne úplně vědomou, ale vlastně měl jsem pocit, že vlastně jako teď není co. A to se v nějaké chvíli změnilo. A, a vlastně a zároveň se to pěkně spojilo s tím, jak se podařilo skonsolidovat ten foodový biznis, předat ho někomu jinému, čas, pro do rohlíku, hmm. protože to bylo asi vlastně dobrý. To znamená, doporučil byste se soustředit se, protože myslím, to, si točno. že, myslím si, že spoustu lidí uh, může řešit tady toto. Jsou nějaké příležitosti, teď jo, sedí hmm. Hmm. prostě prdelí na třech židlích jo, a vlastně ani jedno pak není. Není ono, že určitě vzít si něco, určitě si prioritu, vzít si jednu věc. Jo. A na to se soustředit. Přitom já jsem vždycky jako bojoval proti tady té rozštěpenosti, proti tomu jako obchodníčkování a spekulativnostím a prostě koupím byt pro nábyt a co jsem, po, co jsem si jako pomohl, ale tady jsem to vnímal, že to je jiný, ale není to jiný. Jo, jako ten, jako u, reálně o vašem úspěchu, o vašem podnikání rozhoduje fokus a to fokus i v tom daném biznesu jako za náma chodí, samozřejmě jako kolem má chodí i z nápadů, který bychom v těch financích mohli dělat, mohli bychom dělat ten firmní biznes a ty velké úvěry a atd. A i tady je zásadní prostě fokus, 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 a samozřejmě, což v mým případě jako těžký, a se musím jako v tom samozřejmě řídit. Na šeským mám sebe dost lidí, co mě dokáží docela vč jako nějak rozumně řídit, aby to mělo nějaké návaznosti. Uh, ale ten fokus je extrémně důležitý, protože časově to zvládnou, jde si myslím. Manažerský nějak taky. Ale ta energie v tu chvíli, ta invence energie, prostě to, to žití tím a tudíž neustálým přemýšlení o tom, jak to může být lepší, a taky ta integrita bych řekl, že jo, to, jak, jste, jak, jste, jak, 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 jak vám to věřeno, tak fakt jde jenom jedno. No. Hmm. Napadá mě ještě, vy jste v Žobříčku spatříte mezi 100 nejbohatších rodin v České republice? <laughs> Doufám, že ne, ale <laughs> uh, podle mě že žebříčku nejsme, no. <laughs> A je to něco třeba, co jako, uh, uh, byste říkal, to by bylo fajn, nebo, nebo, to vůbec neřešíte, jde to úplně mimo vás? No, nejde to mimo mě, no, je to prostě takový blbý, že, že to je ta boj s tím egem, že jo. To znamená, já vím, že vlastně racionálně tam nechci být. Je to jako mnohem lepší tam nebýt. Zároveň je to ale nějaký jako potvrzení toho, že to děláme dobře, takže se tam přeju být. No, takže, pff, takže ano, řeším to, nic pro to samozřejmě nedělám, jako my bychom, jako, asi bychom to jako měli nějakou oficiální valovaci, pustili investora, udělali vesiční kola, udělali se valovace té firmy, tak tam asi jako někde budeme, ale, ale netlačíme se tam. Kdybyste a, byste a... ve Vision Boardu měl, tak ne to, to ne, to, ne, to ne. To ne, to ne, bych se <laughs> cítil bych se sám hloupě. Zároveň ale vím, že to ego nemám zmáknutý tak, aby to nebylo pro mě jako nedůležitý a štve mě to vlastně spíš. Mm. Mm. No, je to, je, je, je to boj. Tak Petře, vy máte ve firmě na starosti teda to, kde firma bude za tři, čtyři, 5 let, tak kde bude partner za pět let? Kde bude partner za pět let? Uh, tak já se na to dívám furt si hlavně z pohledu té služby a těch klientů. To by jako samo o sobě hezký. Znamená, že dokážeme prostě opravdu zaintegrovat bankovnictví a finanční služby do jednoho velkého ekosystému, který prostě bude fungovat. Uh, ve kterým prostě klient bude mít prostě tu svoji, tu svoji volbu a informace, uh, bude vědět, proč spolupracuje s poradcem. A, a, a zároveň to nebudeme dělat v malým a budeme to dělat ve více zemích. Budeme už mít jako funkční škálovatelnou platformu, o které budeme vědět, že prostě víme, jak to dělá v tom zahraničí. Uh, no a budeme mít dál ten stejný drive a růst. Hmm. Petře, děkuji moc, já vám budu držet palce, aby se vám to podařilo, protože ty vize a sny jsou velký a po dnešním rozhovoru tak věřím, že zrovna vy na to máte. Já doufám, že třeba za pár let se tu opět potkáme u mikrofonu a můžeme se pobavit o tom, kam jste se vyposunul, kam firma, můžeme probrat i třeba další projekty a tak dále. Držím vám palce a přeju jen to nejlepší. Díky. Taky děkuji, Michal, za hezkou retrospektivu a povídání. No a já díky, že jste vydrželi až do úplného konce. Budu rád, když samozřejmě tento rozhovor nazdílíte, pokud se vám líbí, na sociálních sítí. Rozhovor najdete na veškerých podcastových aplikacích. Pokud ohodnotíte přímo v podcastové aplikaci náš podcast, tak aby se dostal k více lidem, tak samozřejmě budeme rádi. No a děky za poslech a ať se daří i vám.